Dobrý večer. Dobrý večer. Já vás vítám na dnešní přednášce o vzdělávání, která se jmenuje Škola základ státu. A tohle je Gabriela Ježková, zakladatelka školy Ježek bez klece. A ona vám o té škole řekne víc, takže tím teď nebudu ztrácet čas. A dnešní večer bude vypadat tak, že napřed vám něco povím na začátku já. Bude to tak půl hodinka nějaký obecnější přednášky a potom dám slovo Gabriele, která bude pokračovat. Chceš něco říct? Nechci. Děkuju, těšila jsem se na vás, jsem tady ráda. Tak jo. Dobrá. Takže dnešní přednáška se jmenuje Škola základ státu. A to se týká spíš tý mojí první poloviny a ta druhá polovina je spíš o tom, že to tak taky být nemusí. A ještě, když se dostanu k dnešnímu tématu, tak bych rád využil dnešního dne k tomu, abych poděkoval svojí manželce, s kterou dneska slavíme 4 roky výročí toho, co jsme spolu, která se mnou tady dělá všechny věci ve Svobodném přístavu. A jenom díky ní jsme takhle úspěšní a vypadá to tak, jak to vypadá. Takže ti moc děkuji. A dostaneme se k našemu tématu. Takže první věc, o které bych vám chtěl něco říct, je právo na vzdělávání versus povinnost vzdělávat se, což je něco, co tady zejména v České republice vidíme docela často. Potom vám něco povím o státním monopolu na vzdělávání. A pak dám slovo Gabriele. Já jsem původně měl tu svoji část tak asi na hodinu, ale když jsem viděl, jak se Gabriela připravila, tak jsem z toho vyházel asi polovinu věcí, abyste měli více času s ní. Ona vám poví něco o principech školy Ježek bez klece a potom udělá takovou malou virtuální prohlídku své školy. Tak. Čili, jo, ještě chci říct, pokud byste měli nějaký dotaz v průběhu toho, jak budeme mluvit, tak se můžete určitě ptát, ale spíš během toho, co mluvíme, se ptejte, když vám něco nebude jasný, a pokud byste chtěli nějak zásadně oponovat, aby to bylo delší, tak to můžete potom nakonec, protože úplně nakonec přednášky vám tady budeme zodpovídat dotazy, případně s vámi diskutovat. Něco, co většina anarchokapitalistů asi už tak nějak zná, a je to oblíbený libertariánský téma, negativní a pozitivní právo. Negativní práva jsou ta práva, že vám někdo nebrání dosáhnout té dané věci. Takže třeba negativní právo na vzdělávání znamená, že vám nikdo nebrání se vzdělávat. Že máte právo se vzdělávat, že to můžete dělat, nikdo vás od toho nedrží, ale zároveň vám k tomu nikdo nemusí žádným způsobem pomoct. Oproti tomu pozitivní právo na vzdělání znamená, že vám to vzdělání někdo musí poskytnout, jo? Že na to máte právo, což znamená, že když se chcete vzdělávat, tak vám to musí být dodáno. Tohleto neplatí jenom o vzdělání. Pozitivní a negativní práva, to je hodně velká kapitola vůbec jako libertariánství, etiky, politologie a podobně. A je to takový velký spor, který práva kdo zastává. Většinou individualisti zastávají spíš ta negativní práva a kolektivisti spíš ta pozitivní práva. Přičemž na první pohled se takhle může zdát, že ta pozitivní práva jsou nějakým způsobem asi jakoby lepší, protože vlastně jako když dostanu pozitivní právo na vzdělání, tak to znamená, že mě někdo musí jako vzdělat, že si o tom můžu říct, nebo když budu mít pozitivní právo na zdravotní péči, tak prostě dostanu zdravotní péči, no matter what. A když mám negativní právo na vzdělání, tak to prostě jenom znamená, že mi v tom nikdo nesmí bránit, ale zároveň mi to taky nikdo nemusí zajišťovat. Na první pohled se může zdát, že ta pozitivní práva jsou jakoby v tomhle lepší, jenže on je problém v tom, že ta pozitivní práva potom ve velkém součtu nejsou ani moc konzistentní a jdou vzájemně proti sobě z toho důvodu, že na druhé straně každého pozitivního práva musí být někdo donucen k tomu, aby něco poskytl, že jo? Protože když všem lidem řekneme, že mají pozitivní právo na cokoliv, tak to ale znamená, že jim to někdo bude muset zajišťovat. Což znamená, že v momentě, kdyby existovalo pozitivní právo na něco, tak to znamená, že zároveň musí být někde nějací lidé přinuceni to poskytovat, i kdyby náhodou nechtěli. Což je vlastně velká nevýhoda toho pozitivního práva. Negativní práva jsou práva, s kterými se vlastně všichni rodíme a automaticky máme, a dokud na nás nikdo neútočí a nikdo na nás nezasahuje, tak ta negativní práva jsou vlastně jako garantována, zatímco pozitivní práva ne. K pozitivním právům musíme vlastně někoho jako znásilnit v uvozovkách, aby pro nás něco udělal. No a právo na vzdělání v České republice povýšilo ještě o level dál, a to na vzdělávací povinnost.
Jo? Takže v České republice máme sice právo na vzdělání napsané v ústavě, ale zároveň je tam také napsána povinná školní docházka, což znamená, že máme vlastně povinnost se vzdělávat. Jo? Takže když, že to není jenom, že bychom měli právo, ale že to dělat musíme. A tady bych se pozastavil nad jednou zajímavou věcí. Když si vezmeme všechna lidská práva na svobodu různých věcí, vyznání, projevu, shromažďování, volby partnera a tak dále, jsou to krásné svobody. Ale když potom vezmeme tyhle ty věci a převrátíme je v povinnost, tak z toho vzniknou celkem jako hrůzy, jo? Jakože ono je to povědomě jako ušlechtilý, jo? Ale jako tak, když máme jako právo na náboženské vyznání, právo se projevovat, tak je to jako, když mám svobodu projevu, tak to je jako jedna věc a potom, kdybychom z toho udělali najednou jako povinnost, že se jako musím projevovat. Jo, stejně jako shromažďování, tak právo muset, no volba partnera to už je ještě extrém, že jo, jakože mám právo si zvolit partnera, ale musím, že jo. A je zajímavé, že když se podíváme na vlastně jakýkoliv jiný svobody, jo, tady jsem jich vypsal pár, ale ono, když si to jako necháte projít hlavou, tak vlastně jakýkoliv jiný práva, který máte, takový ty základní lidský práva, tak když z nich uděláte povinnost, tak se z toho stane jako najednou něco hroznýho. A i když to byla původně jako fakt ušlechtilá myšlenka, jo, protože všechny tyhle ty, jako když je vezmeme jako svobody, tak jsou super. Ale v momentě, kdy z nich uděláme povinnost, tak se z nás v podstatě stávají otroci. A já osobně si myslím, že to samý platí i pro to vzdělávání, jenomže lidi si na všechno zvyknou. Tohle to platí obecně. V momentě, kdy máte nějakou společnost a v té společnosti platí nějaký normy, v té společnosti platí nějaký pravidla a lidi už se na to prostě zvyknou, že to tak je, takhle je to normální, už to tak bylo za našich dědů a otců a teď je to tak za nás, tak už jim to prostě nepřijde divný. A je úplně jedno, co je to za zvěrstva. Když se podíváme prostě do minulosti, tak bylo normální mít otroky, bylo normální upalovat lidi, bylo normální mučení. Všechno tohle to bylo normální a lidi se na to zvykli, protože jim to nepřišlo. A to, že jsme udělali vlastně z práva na vzdělávání povinnost, si myslím, že kdybychom žili jako v jiné společnosti, která tohle to nemá, tak se na to budeme dívat úplně stejně, jako kdyby to bylo napsané tady. Jo? Že kdybychom jako teda řekli, tak dobře, tak máme jako svobodu projevu, tak by bylo dost uchylné z toho udělat povinnost projevovat se. A kdybychom tady neměli tu povinnou školní docházku, tak si myslím, že bychom se stejně ťukali na čelo u té povinnosti vzdělávat se. No a existuje jeden argument, který pro tohle to je, proč vlastně by mělo být to vzdělávací povinnost a ne právo. A ten argument zní, že to vzdělávání je jako vždycky dobrý. Jo? Že lidi prostě říkají, dobře, tak prostě nemusí vždycky dobrý projevovat se, nemusí vždycky dobrý mít partnera a tak dále, ale vzdělat se, to je vždycky dobře. Jo? Tenhle ten argument se na to docela často používá. A když se zeptáme teda na otázku, jestli je to učení se a prostě nějaký něco jako prostě ten proces, jestli je vždycky dobrý, tak já si dokonce myslím, že jo. Já si myslím, že proces učení se je vždycky dobrý. Jo? To je jako můj osobní názor, netvrdím to nějak, jako, že to tak prostě musí být. Já tomu dost věřím. Ale zároveň si myslím, že když se bavíme o právu nebo povinnosti vzdělávat se, tak si myslím, že tahle ta otázka je úplně irrelevantní. Proč? Z toho důvodu, že ono se prostě nelze neučit. Člověk se učí neustále. Zkuste se na tím zamyslet. Jo? Zkuste se zamyslet, co byste museli dělat, abyste se v životě neučili, abyste se nevzdělávali, abyste k něčemu nedocházeli. Ono to moc nejde. Ono, i když se zavřete úplně sami do místnosti, tak tam aspoň o něčem přemýšlíte a získáváte nějakou životní zkušenost. De facto nejde se neučit. Takže všichni se neustále učíme a děláme cokoliv, tak se prostě furt učíme. Tak jsou nastaveny naše mozky a de facto to nejde vypnout. I když spíme, tak se nám zdají sny, což je pravděpodobně nějaký taky proces učení. Ale prostě vědomě, když jako fungujete, tak nemůžete vypnout učení. Jo? Prostě se vám furt děje. A to, o co se jedná, je... Čemu, říkal někdo něco k tomu? Nebo, ne. Jo, když to, o co se teda jedná, je, jakým způsobem se to bude dělat. Protože tady máme náklady obětované příležitosti. V momentě, kdy se učím jednu věc, tak se zároveň nemůžu učit nějaký jiný věci, které s tím třeba vůbec nesouvisejí. Taky existují různý přístupy k učení a tak dále. Takže to, o co se tady jedná, není jako učit se nebo se neučit, protože možnost se neučit neexistuje prostě. Vždycky se něco učíte. Je to o tom, co se učit. A to, co je vlastně vzdělávací povinnost, je povinnost vzdělávat se dle nějakého rozkazu, který dostaneme třeba z ministerstva nebo od někud. Ale vlastně vzdělávací povinnost není, že jako jinak se lidi nevzdělávají. Ono to je, že někdo určí, jakým způsobem a jakým směrem se má to vzdělání ubírat. A to je vlastně ta vzdělávací povinnost. No a ona je tady
v České republice realizovaná povinnou školní docházkou. Ta je zakotvená v ústavě a je to něco, co já osobně považuji za absolutní hrůzu a v podstatě takový jako relikt obdobný otrokářství a podobně, protože to, co reálně povinná školní docházka znamená, je, že pokud rodiče chtějí svoje dítě vzdělávat v rozporu s přáním Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy, tak to dítě jim může být unešeno sociálkou, policií a tak dále. A něco takového je prostě barbarský a bohužel se to stále děje a jenom protože to je normální a že jsou na to všichni navyklí, tak vlastně to nevyvolává v těch lidech jako Ježišmarja, to je hrozný. Nicméně jde o to, že i když ty rodiče vzdělávají svoje dítě, nějak ho nezanedbávají, nějak ho netýrají a podobně, a když je jenom tohleto vzdělání prostě jiný, než si představují státní úředníci, tak ty rodiče o to dítě můžou přijít. Jo? Což je jako hrozný vzít dětem rodiče jenom za to, že se vzdělává jinak, než si myslím, že by mělo. No a z toho důvodu jsem členem spolku Svoboda učení CZ, která prosazuje zrušení povinné školní docházky. A už dlouhou dobu se o tohleto snažíme, dlouhou dobu o tom mluvíme a ty reakce lidí jsou na to většinou dost negativní. Takže když někomu řeknete, chceme zrušit povinnou školní docházku, tak lidi to strašně ostře odsuzujou, bojí se jako návratu na stromy a je z toho vždycky, jako když někde napíšete, zrušte povinnou školní docházku, jako na internet třeba a ideálně, když se to dostane, třeba když se nám povedlo protačet článek na nějaký novinky hned, nebo i dnes, nebo něco takového, tak prostě pod tím je jako totální shitstorm komentářů, jako hej, vy prostě chcete, aby nikdo neuměl číst a psát, vy prostě chcete, aby jsme tady zase jako běhali v pralese s opicema a podobně, jo. Takže nějaký takovýhle jsou reakce lidí. Tady byl já ještě řeknu možná, z jakého důvodu si myslím a pak dám slovo. Jednak ten návrat na stromy podle mě nehrozí z toho důvodu, že i bez povinné školní docházky by těžko lidi byli vůbec nějak jako negramotní nebo tak, jo. Ono, je pravda, že dřív byli lidi negramotní prostě ve středověku. Jenomže ono tehdy nebylo moc proč být gramotný, protože stejně člověk makal od rána do večera na poli a nic jiného mu moc nezbývalo, takže k tomu nepotřeboval tak zrovna dvakrát číst a psát. Na druhou stranu v dnešní společnosti neumět číst a psát jednak je jako obrovská nevýhoda a člověk v podstatě nemůže existovat, takže on se to naučí, i kdyby nechtěl. A další věc je, že sebeřízený vzdělávání, což je nějaký vzdělávání bez toho donucený a bez té povinné školní docházky, funguje jako desítky let po celém světě a má to dobrý výsledky, jenom v České republice je to ilegální. A teď dám slovo. Když teda ta povinná školní docházka je, tak to podle mě ty děti, které, dejme tomu, by se mohly rozhodnout, se teda neučit, třeba v nějaký pátý třídě, prostě je to přestávalo, tak by pak ale, i když ten názor jejich by byl vlastně třeba nezrálej a mohli by toho potom je litovat, že se vlastně nedodělali třeba základní školu, tak jestli by se nemohlo právě stát to, že by se to mohlo vidět takhle, že by prostě toho ty lidi potom litovali, že nedodělali tu základní školu, protože se rozhodli v pátý třídě se na to vykašlat, protože do toho nikdo nenutil. A tak první věc je rozhodnout se neučit. Zkuste to a nepovede se vám to potom realizovat, to je první věc. Jako, tak mi řekněte, jak byste se neučil. Co byste udělal, abyste se neučil? Ne, jako nemyslím to neučit, ale učit se do školy, myslím. No ale k čemu je učit se do školy? Jako? Učit se jako... To je to, k něčemu je to dobrý. To právě jsem dobře, a tak co by nebylo? Já k té otázce dojdu, jenom k čemu by to teda nebylo? Jakože, co byste teda udělal, že by to... Nemohlo být, jako, že byste se nenaučil nic, to podle mě nejde. Jako, vy místo té školy budete dělat něco jiného a tam se něco naučíte. Ale odpověďte na tu otázku, když teda vynechám z toho to, že se nebudou učit, budou se prostě učit něco jiného. Samozřejmě se může stát, že udělají rozhodnutí, které ho budou litovat. Otázka je, kdy se nemůže stát to, že uděláte rozhodnutí, které ho budete později litovat a kdy má někdo jiný právo vás k tomu donutit. Třeba já bych si teďkon mohl říct, hele, vy tady máte otevřený počítač a určitě budete litovat z toho, že tam děláte něco jiného než ta přednáška, tak já vám to zaklapnu a budete tady sedět a budete to poslouchat, protože co když budete za rok litovat toho, že vám něco uteklo, že jo? Jak se to liší? Mně přijde, že moc ne, mně přijde, že obojí hloupí, jako vy víte, co chcete dělat a proč máte otevřený počítač a proč tu sedíte a váš život
si dokážete tak nějak zorganizovat líp než já, který vás neznám. A podobně to s tím učitelem, který mu tam přijde to dítě, který on nezná, a taky jako to zakladnou ten počítač a říct, musíš tady sedět, je úplně stejný, jako kdybych to teď já udělal vám. Podle mě. No, já si myslím, že prostě člověk, dejme tomu v 10 letech, si nemůže udělat takový názor na to, aby toho potom třeba nelitoval, kdyby ho toho nikdy nenaučil. A v kolika letech si může udělat názor, aby už pak nelitoval? To se těžko určuje jednak. Já myslím, že nikdy. Kolik vám je? No, mě je 18. No tak mě je mnohem víc než vám, já bych asi... V tom případě bych řekl, že mám tolik víc životních zkušeností, že vlastně do toho vůbec nemáte co kecat a máte sklapnout a poslouchat. Tohle to samozřejmě říkám nadnešeně, ale já na vás používám tu vaši argumentaci. V podstatě jako mě je skoro dvakrát tolik, co vám, a z tohohle toho pohledu bych pak mohl říct jako, tak vám nažito mnohem víc, tak co? Tak já budu rozhodovat, co budete tady teď dělat. Jo, mě jako v určitém věku si člověk jakoby se prostě tříletý dítě nemá, dejme tomu, tolik mentálních schopností a tolik znalostí o světě jako 10letý. To nemá. A podle mě 18letý člověk má celkem podobný ponětí o světě jako třeba vy. Fakt? No podle mě to. Dobře. A myslíte, že ten 10letý vám to taky neřekl? Že 10letý by vám neřekl, když mě byly 3, tak to jsem ještě byl fakt dítě, to jsem ještě nevěděl. A teď, když je mi 10, tak už jsem stejně jako vy, který mu je 18. Nevím, no, jakože já si třeba myslím, že je to strašně jako individuální a že někdo stejně v 50 nemá tolik moudrosti, co někdo jiný ve 20, čili je to jako dost individuální a ten argument věkem jako vůbec nemám rád. Ale nemyslím si, že existuje jako nějaká jakoby takováhle hranice, od který by se dalo říct jako, tak teď už ten člověk jako ví a teď už jako, já si myslím, že to jde postupně. Já třeba mám ve svém životě pocit, že to jde tak jako v podstatě furt stejně jako. Že furt vždycky vím tak nějak víc, než jsem věděl předtím, a časem budu zase vědět víc jako. Já si myslím, že to právě jde skokově jako od toho narození, tam máte spíš jakoby velký skok. Jo, já jsem to... se to tak jako zastavuje. Ta křivka nebude lineární samozřejmě. V 20 letech, dejme to, já nevím, říkám, 20 to dost prvně určitě, to je individuální. Já myslím, že... Já myslím, mně to třeba nepřijde, mně přijde, že teďkon mám daleko, jakože teďkon jsem jako daleko moudřejší, než jsem byl ve 20, mi třeba přijde. Jo, ale třeba ne, že jo, já nevím. No, ale tak... Říkám, hrozně těžko se to určuje, ale dle mýho názoru, čistě mýho názoru, je to tak, že z těch prvních letech života je to obrovský rychlej růst. To určitě jo. A ano. Těch povědomí o tom světě. Ano. A pak už je to jenom pozvolný, až do smrti. Je to takhle, aha. Názor. A nemáte takový názor právě, protože teď prožíváte těch 18 let a až vám bude 30, tak prostě si... Tak možná budu mít jiný názor, jo, ale... Jako, jenom, nebudeme to takhle, nebudeme se... Svůj názor, dobře, řeknu svůj názor. Za první, myslím si, že to bude u každého jiný, a pokud bych já měl říct svůj názor, a na to už to ukončíme, budeme pokračovat, a když tak můžeme navázat na konci, tak já, kdybych měl říct svůj názor, tak souhlasím s tím, že na začátku byla jako ta učící se křivka velice jako příkrá, ale myslím si, že třeba za poslední 4 roky svého života, tak od nějaký, no tak za 4-5 let posledního svého života jsem se naučil jako strašně moc a myslím si, že jsem se naučil jako daleko víc, než třeba za těch předchozích 10 třeba. Jo? Takže mám pocit, že třeba za posledních 5 let jsem se naučil víc, než za těch 10 předtím. Ale je to subjektivní a rozhodně to nebudu aplikovat na obecnou jako křivku, protože to záleží, co člověk prožívá. Že jo? Ono potom jako záleží, jakou cestou se vydá a potom můžete dělat nějaké věci, které děláte a ono vás to strašně moc učí a pak můžete dělat nějaké věci a pak si řeknete, tak to třeba nebylo takový od vás. No. Tak. Když tak se k tomu můžeme vrátit na konci přednášky, aby jsme tady nezabředli do diskuze. Děkuju za tu připomínku. Obecně všichni můžete mít připomínky a pak tam na konci můžeme ještě podiskutovat. Tak. Tím se dostávám zpátky, jsme tady mluvili o povinné školní docházce a chci říct, že spousta vyspělých zemí nemá povinnou školní docházku. Jo? Tohle to spousta lidí neví. A zejména to neví ty lidi, kteří když napíšete na internet, zrušíme povinnou školní docházku, tak na to s hrubkama napíšou ty demente, vrátíme se na stromy. Tak ty lidi typicky nevědí, že celá spousta zemí nemá povinnou školní docházku. Typicky je to tak, že země bývalého východního bloku ji spíš mají a země bývalého západního bloku ji spíš nemají. Má to samozřejmě výjimky na obě strany, ale většinou to takhle je.
A někde mají pouze povinné vzdělávání, což není ideální, ale je to pořád lepší než, než ta povinná školní docházka. Ale třeba taková Anglie nebo Francie, tyhle ty země nemají povinnou školní docházku. Dokonce Anglie to má přímo napsáno v zákoně, že má, v ústavě má povinný vzdělávání a přímo v zákoně mají napsáno, povinný vzdělávání neznamená, že si musíte chodit do školy. Jo? Takže tam neexistuje ani jako nic takového. A pak jsou další země, třeba v Austrálii taky nemají povinnou školní docházku. V Americe ji mají, ale zase tam mají mnohem v některých státech daleko volnější přístup těch škol a tak dále. Čili je to po světě různě, ale to důležité, co k tomu chci říct, je, že ta povinná školní docházka jako taková není až taková mantra a taková zásada, jak si lidi myslí. Jo? Jako říct, zrušit povinnou školní docházku je něco, na co většina lidí se úplně jako dívá, jako to snad ne, ale ona i celá spousta zemí fakt už teďko nemá, jo? A taky se tam neděje to, že by tam po sobě házeli výkalama prostě, jo? Jsou to normální lidi jako my, akorát nemají povinnou školní docházku. A k tomuhle právu na vzdělávání a povinné školní docházce chci říct ještě jednu věc, a to je, že povinná školní docházka nemá v Listině základních práv a svobod výjimku z článku 9. To je strašně zajímavý. Článek 9 Listiny základních práv a svobod nám říká, že nikdo nesmí být nuceným pracím nebo službám. Jo? A jsou tam výjimky. A jsou tam výjimky pro vězně, kterým můžeme dát nucený práce, pro nějaký brance, pro nějaký prostě vojáky a takhle, který můžeme někam jako poslat, což je taky hrozný. Je to v podstatě, článek 9 je v Listině základních práv a svobod. Článek 9 nám říká, jako nemáme otroctví, ale protože přece jenom něco ještě neprošlo, tak pod tím máme ho v těchto výjimečných případech. Ale neexistuje tam žádná výjimka pro děti školou povinný. Takže děti školou povinný jsou lidi, kterým bereme svobodu podobně jako vězňům, prostě, že musí 8 hodin, jako vězňům ještě víc, ale tak jako není to žádná jiná skupina, která by musela třeba 8 hodin denně někde sedět jako proti své vůli, a když ne, tak na ně bude použitel násilí. A myslím si, že je to hrozně zajímavý příklad, kdy vlastně ty děti nejsou braný jako lidi, jo? Že ten, kdo psal tu ústavu, tu listinu, tak ho prostě nenapadlo do tohohle toho vůbec dát výjimku pro ty děti, protože to bral jako úplně samozřejmý, že to dítě vůbec, že mu nepřišknou ty práva, že by aspoň mu teda řekl, dobře, tak ho můžeme zotročit, že by tam byla tu výjimku. Tohle platí automaticky. A je to podobné, jako když si myslím, když psali ve Spojených státech totiž ústavu, tak jak tam psali my lid Spojených států a tak všichni jsme se rovni v těch právech a podobně, a to tam psal, že jo, ten Washington a ten černý otrok mu tam nosil to kafe, že jo. A on tam nenapsal výjimku, že pro toho otroka se neplatí. To bylo samozřejmé, že pro toho otroka to neplatí, jo. On prostě psal tu ústavu, psal o té svobodě a psal, jak je to super a jak máme ty nescizitelné práva a svobody a jak jsme ten svobodný národ. A teď ho tam obsluhovali ty otroci a on tam nenapsal, jo, ale neplatí to pro otroky. No, protože to ani nestálo za tu větu, to prostě bylo jasný, že to neplatí pro otroky. No a podobně je to s tou naší ústavou a s těma dětma. A to bylo to první téma, který jsem chtěl vůbec probrat, tu povinnost a právo na vzdělávání, protože tohle je zase další pohled. Já pokaždý, když začíná školní rok, tak mám před náškou nějaký takovýhle téma a snažím se to vždycky ukázat z nějakého nového pohledu. A než předám slovo Gabriele, což už bude za chvilku, tak bych udělal ještě jednu takovou odbočku, která se pak vrátí zase zpátky sem. A ta odbočka vede k monopolům. A to je takový najednou téma, který vypadá, že s tím moc nesouvisí, ale ti, co znají, tak už vědí, co přijde. A co lidi vnímají jako monopoly? Když se zeptáte lidí, co vnímají jako monopoly, tak úplně nejčastěji vám řeknou tohle třeba. Nějaký technologický velký firmy. Takže vám řeknou Google, Microsoft, Amazon prostě. A to jsou firmy, které ani vlastně nemají monopol, oni jsou to dominantní hráči, kteří si vydobili jako skvělý postavení na trhu, ale vlastně mají konkurenci pořád. Jenom to konkurence to má strašně těžký a v současné době vlastně skoro až nemožný, ale pořád tam existuje, takže když každá z těch firm by udělá nějakou jako fatální chybu, tak bude okamžitě nahrazená. Vy třeba Nokia prostě, jo? To byla taky jako že monopol, ve skutečnosti dominantní hráč a pak stačilo udělat pár blbých manažerských rozhodnutí a šla do háje. A tyhle ty firmy jsou na tom podobně, teď vypadají jako úplně neotřesitelně a pravděpodobně ještě nějaký roky budou a potom, až začnou dělat chyby, tak je někdo nahradí. Čili to je jako, že mají dominanci na tom trhu, ale nemají jako garantovaný monopol, jako že by to měli v zákoně.
To je jako první taková jako úroveň, co vám lidi řeknou. Potom, když se nad tím víc zamyslí, tak občas někdo přijde ještě s tímhle, že vám řekne třeba, že by to mohla být Česká pošta, nebo Český dráhy, nebo ČES, jo? Že to jsou firmy, které jako můžou mít jako taky monopol, což už je tomu monopolu, což je tomu monopolu daleko blíž, protože těmhle těm firmám dává stát nějaký jako privilegia, nějaký výhody, nějaký výsadní postavení, některé druhy jako zásilek nemůžou být přepravený jinak než přes Českou poštu a tak dále, jo? Nebo stát přímo odkupuje jejich služby a tak podobně, což znamená, že tyhle ty firmy už mají daleko blíž k monopolu. Nicméně, co jsou ty skuteční monopoly? Ty skuteční monopoly jsou třeba zdravotnictví, soudnictví a školství. Jo? Protože to je doopravdický monopol. Tam to fakt má jako stát, má to pod palcem a konkurenci nemusí vůbec připustit, občas ji připustí a to jenom v případě, že ta konkurence splní podmínky toho státu. Jo? Takže prostě v těchto těch oborech a ještě i v dalších oborech samozřejmě je stát jako svrchovaný monopolistou. Stát je ten, kdo tam určí pravidla, kdo tam určí ceny, kdo tam určí, jak se to vůbec má provádět a potom maximálně tuhle svoji vlastně výsadu deleguje občas na někoho jiného, pokud se rozhodne a občas taky ne. O monopolech víme ze základu ekonomie, že poskytují drahý a nekvalitní služby. Proč? No, protože se to můžou dovolit. Protože dokonce i ten Google, který je tak dominantní hráč, tak si nemůže najednou dovolit poskytovat úplně blbý služby. Jasně, může si dovolit brát vám data a prodávat je a podobně, ale nemůže si dovolit třeba udělat vyhledávání za halíř na jeden dotaz, protože jakmile by to udělal, tak okamžitě skončí jeho vyhledávač. Jo. Stejně tak jako Facebook si nemůže spoplatnit svoji sociální síť na ani poplatkem 10 korun na den, protože jakmile to udělá, tak půjde do háje a vystřídá ho konkurence. Jo, takže prostě tyhle ty velký giganty, který se chovají různě k vašim osobním datům, kupčej s nima a tak dále, což samozřejmě není hezký, tak si nemůžou pořád dělat úplně, co chtějí, protože si můžou jenom do nějaký míry dělat, co chtějí, aby nestratili zákazníky. Oproti tomu ten stát pro ně tohle to neplatí, protože tam nečeká nikde za rohem konkurence, protože je zákonem zakázaná. Ten monopol ve školství nemá vůbec žádnou výjimku. Jsou to drahý a nekvalitní služby. Konkrétně, když tady máme nějaké ministerstvo, tak to určuje, jak má vypadat škola, jak se má vzdělávat a určuje veškerý jako mantinely toho, jak to má vypadat. A vy nemůžete jít mimo ty mantinely, protože v momentě, kdy chcete, tak ani nedostanete licenci na toto provozovat. Zajímavé je, že když se podíváte na to, kolik soukromých škol je každý rok zakládáno a kolik soukromých škol chce být založeno, kolik dá žádost na ministerstvo, tak zjistíte, že jsou to nějaké desítky žádostí každoročně, které chtějí být jako povolený, že někdo řekne, hele, já tady chci rozjet školu a chci něco dělat. A většinou nějaká tak polovina, až lehce přes polovinu z těch žádostí je zamítnutá a nevyjde. Což znamená, že jako je to každý rok se to nějak liší, někdy ty žádosti třeba z toho jednoho roku jsou skládány v tom druhém. A když se na to podíváte, tak prostě v posledních letech to vypadá tak, že to máte většinou třeba nějakých 50 žádostí a z toho většinou méně než půlka je povolena. Což znamená, že ten stát je tady vlastně ten, kdo sedí na tom trůně s tím žezlem a určuje, ty smíš a ty nesmíš. Což je mimochodem, jako kdyby tohle to dělal kdokoliv jinde, tak je to okamžitě jako antimonopolním úřadem jako označeno jako nekalá hospodářská soutěž, jo? Protože jako když státu někde vznikne konkurence, tak on ji může prostě zakázat. A potom se dějou samozřejmě takové věci, jako že když někde státní škola nemá dostatek, když státní škola někde nemá dostatek jako žáků a někdo tam chce otevřít soukromou školu, no tak mu tam samozřejmě začnou házet klacky pod nohy, aby to nešlo, jo? Čili to je jako bohužel to. A co hůř, ta škola bohužel ještě musí splňovat nějaký pravidla. A je celá spousta vzdělávacích modelů, které existují za hranicemi, jsou osvědčený desítkama let jako praxe. A tyhle ty školy tady vznikat prostě vůbec nesmějí, protože když by někdo přišel s tím, že udělá jako Sudbury školu nebo něco jako Summerhill nebo podobně, což jsou jako reálně existující školy, které jako už desítky let mají jako tisíce úspěšných absolventů po světě, tak někdo řekne, chci udělat takovouhle školu a ministerstvo řekne, to s tím se vůbec nebudu bavit. To je prostě rovnou ne, protože to je protizákonný. Ano? Proč by stát chtěl zničit konkurenci ve školství? Jaký by měl k tomu mít důvod? No. Jako ty omezení, jaký mají vlastně důvod?
No ty omezení mají ten důvod, že jako u každého monopolisty, on má tu moc, takže ji využívá, že jo. Ale takže, jako, co by mu to vadilo, kdyby tam měl tu konkurenci? Tak například stát svoji moc rozšiřuje tím, že indoktrinuje svojí propagandou děti ve školách. My už se ve školách rovnou naučíme, že stát je dobrý, my už se rovnou ve školách naučíme, že anarchie je úplně špatná, my už se ve školách rovnou naučíme, že některé služby nemůže poskytovat volný trh, a tohle je třeba otevřená lež, protože to se učí i o věcech, které prokazatelně jsou nebo byly poskytovány volným trhem. Takže ten stát drží to vzdělávání, a když se potom podíváte na jako národní vzdělávací plán, což je prostě, oni jsou národní vzdělávací plány, kterými se pak musí všichni řídit, tvoří na základě jejich další plány, různý jako RVP, ŠVP a podobně. A to v tom národním vzdělávacím plánu je napsáno, že musí prostě každý učitel, že má povinnost vést žáky k demokratickému občanství třeba. Že má každý učitel povinnost jako seznamovat ty děti s nějakou prostě svojí, já nevím, kulturou a tak dále, což jsou prostě zájmy, který ten stát má, a když by to dělal někdo jiný, kdybych třeba já měl školu, tak budu vzdělávat ty děcka tak, jak si ten stát nepřeje. Ano. Byla to bílá kniha původně, a ta už je to, a teď je ten, teď se jmenuje ten, nevíš, jak se jmenuje? Strategie 2030. Která ale není legislativní dokument, tam se dostává na rámci vzdělávací programy a pokud vzdělávací programy. A další věc je, že se vlastně neřešlo, že ty školy, i když jsou třeba nejsou zapsané do rejstříku, tak samozřejmě je možné nějakým způsobem prolongovat domácí vzdělávání a potom se nechat přeskoušet tím systémem. To je pravda. Že tady existují jakoby různé možnosti, kde ten stát dává pouze základní rámec nějakých jakoby minimálních požadavků. Už ty školní vzdělávací programy jsou velmi volné. Tam my máme nejvíc decentralizovaný systém, druhý nejvíc decentralizovaný systém vzdělávací v zemích OECD. A podle jaký metriky? Podle OECD. Podle jaký metriky? No tak podle jakoby sestavu státu a těch jednotek, kdy my nemáme vlastně střední článek, což jsou vlastně ředitel má ohromnou autonomii v tom systému. To znamená, že jakoby neexistuje ten prostředník mezi státem a ředitelem. Ty krajské úřady jsou pouze průtokovým prostě prostředkem pro finanční, jakoby pro financování. No a jak z toho plyne decentralizace? Teď přece to, jaká je míra decentralizace, přece nezávisí na tom, jak je ta struktura, jako když máte nějakou prostě hierarchickou strukturu, tak přece míra decentralizace není určená tím, kolik ta struktura má pater, ne? Míra decentralizace je určená tím, jak moc se lze vzepřít tomu centrálnímu uzlu, že jo? Lze se vzepřít, protože ty rámcové vzdělávací programy jsou pouze tím základním rámcem, který udává stát, a potom je možné těm lokálním podmínkám přizpůsobovat obsah vzdělávání. No ale přesto je tady nelegální, udělat třeba jako Sudbury nebo Summer Hill školu. Potom existují možnosti domácího vzdělávání, kdy se potom za určitých podmínek můžete nechat přeskoušet tím systémem. Já to vím, ale tak zaprvé, jako ano, je možnost domácího vzdělávání, jenomže na to nemáte právo. Domácí vzdělávání je mimo jiné něco, na co máte v jiných zemích, jak když říkáte, jako, že jsme decentralizovaní, tak v leckých jiných zemích máte právo na domácí vzdělávání. V České republice neexistuje právo na domácí vzdělávání. V České republice musíte sehnat ředitele, který vám to jako milostivě povolí, a vy se k němu stejně musíte zapsat. To je první věc. A druhá věc, jak to, že když máme tady tak svobodné školství, tak tady nemůžou vzniknout svobodné školy, které můžou vznikat jinde po světě. Je sice hezký, že ta struktura je nějak jinak, než je jinde, a že třeba je tam v té hierarchii méně článků nad sebou. Nejde o půjčí článků, jak jste řekl správně, jde o to, jestli má jakoby ten lokální, vlastně ten lokální, ta oblast lokální, jestli má šance se vzepřít tomu centru, v uvozovkách vzepřít, má obrovskou volnost v tom, co se učí, v obsahu vzdělávání, v kurikulární. Ale ne v tom, jak se to učí. Pořád se pohybujete, jako když se pořád pohybujete v takovém tom úplně jako v takovým tý frontální výuce typu jako zvonek, vyučovací hodina, tenhle ten předmět, tamten předmět, 45 minut, věková segregace a všechno tohle, tak ano, v tom máme obrovskou svobodu. Ale to není všechno, že jo? Existují úplně jiný vzdělávací modely, které vůbec nepočítají s tímhletím. A jsou to vzdělávací modely. Jsou tady valdorské a Montessori, ale znovu říkám, Sudbury,
model, Summerhill, takovou školu tady neotevřete, je ilegální. Přesto v Americe je těch svatbarských škol víc. V Anglii máte ten Summerhill, v Německu máte další svatbary školy. Prostě tyhle ty školy tady nejdou, ty tady prostě jsou ilegální. Já samozřejmě uznávám, že ten stát má určité minimální požadavky a jsou tady nějaké. Jako není to systém 100% volný. To je samozřejmě, to se nemusíme ani bavit. No ale vy jste... Nechám to na potom jenom. Vy jste přišla s tím, že my jsme druhá nejvíc decentralizovaná jako země a následně, jako jsem se ptal, čím se to teda projevuje, jaká je metrika, tak jsme se pak shodli, že to není o tom, o počtu článků, ale o tom, jaká je ta svoboda. A já říkám, ale teď tady přece ty nejsvobodnější školy nemůžou vůbec vznikat. Tady může vzniknout Montessori, může tady vzniknout Waldorf a tím to tak jako končí. Já pak ještě uvidíme tady Ječka bez plece. Svobodný v tom, že může kdokoliv přijít z ulice a říct, založím si školu. No ne, ale říkala jste, že jsme svobodnější než jiný země. Co byste považoval za ideální systém? No, takže se do toho úplnou odluku školství od státu, že prostě stát vůbec nebude řešit legislativně školy nijak. Nebude na to vybírat daně, nebude mít žádný své školy, respektive když by, tak ať si svoje školy třeba má, já si myslím, že by ani neměl, ale já tě má a z začátku zejména třeba. Ale prostě hlavně, ta poenta je, kdo chce založit školu, tak si ji prostě založí a je úplně jedno, co na to říká ministerstvo. To považuji za ideální systém. Ale já se chci znovu vrátit, než se výsledky, můžeme to probrat potom v té velké diskuzi, ale já se znovu chci vrátit k tomu, co jste říkala. Vy jste říkala, že tady je to mnohem svobodnější než jinde. Že to sice není ideální, ale je to svobodnější než jinde. A já vám říkám, ty úplně svobodné školy tady založit nejdou, protože jsou ilegální a jinde založit jdou. Čili potom ta správná otázka je, podle jaký metriky jsme tady teda svobodnější. Když říkáte, že podle té metriky, jak moc může lokální škola se vzepřít globálním nařízením, no tak ne, že jo? Protože... Může mít relativně velkou volnost. Oproti čemu? Relativně oproti komu? No, relativně velkou volnost v tom obsahu vzdělávání, který vyučuje. Ale relativně oproti... Teď jsem nemluvila o Ne, vy říkáte, že má relativně velkou volnost, tak když je to relativně, tak se ptám relativně vůči... Vůči rámcový vzdělávací program, vůči školním vzdělávacím program. Jakoby ty školy si můžou napsat velmi svobodný obsah, co z toho splní. Já nevím, jestli jste někdy viděla rámcový vzdělávací. Samozřejmě, že jo. Takže určitě víte, že v tom jako není do detailu. Já jsem je učil, ale... Minimální, že tam... Já jsem je učil, ale nevím, jestli... Víte, co je svatbarský model? Ne. Je to model, kde vůbec nejsou vyučovací hodiny, kde vůbec nemáte věkovou segregaci, kde ty děti nejsou vůbec rozdělený do tříd, kde prostě jsou vypsané náhodné věci, které tam vypisují prostě nějaký jejich prostě učitelé nebo rádci nebo podobně a ty děti to tam můžou a nemusí dělat. To je vzdělávací model, který funguje po světě, který má dost velký úspěchy a který je tady prostě ilegální, čili potom... Proč byla žádost nějaká daná, a proč byla teda z jakého důvodu? No tak třeba z toho důvodu, že tady musíte mít hodnocení třeba. Takže jde o to, že tahle ta škola jako poměrně jeden ze základních kamenů tohohle toho modelu je, že nehodnotíte studenty vůbec prostě. Že neexistuje žádný hodnocení, ani slovní žádný. A tady legislativa například vynucuje hodnocení a nevede okolo toho cesta. Jo, a je... Říká, že formativní hodnocení, že vlastně sumativní hodnocení je jediná možná volba. Jsou ta, jakoby, jde směrem i k tomu právě slovo, jakoby... Ano, jde tam slovní hodnocení a nejde nehodnotit. A tenhle ten model vyžaduje nehodnocení prostě. Jasný, to je ale ta úplně volná míra, to je jakoby to úplně nulová regulace, kterou... Není to nulová regulace. Je to regulace, která je momentálně aplikovaná ve spoustě zemí světa, kde to prostě funguje. Funguje znamená co? Jako nějaké výsledky vzdělávání? Má to skvělý výsledky a navíc ještě. Navíc ještě je to tam hlavně povolený, že jo? Čili jako... Skrz všema společenskýma třídama? Cože? Já myslím, jestli to funguje skutečně skrz všema společenskýma třídama. Funguje to, protože tam třeba například děti, které jsou jako příběhy dětí, které třeba měly ADHD a byly jako to takový ty nepoučitelný, nespracovatelný, takový ty jako třeba, že se rodina přestěhovala ze Slovenska do Británie právě do toho Summerhillu, kam dali tohleto dítě, který byl tady jako označený za nezvladatelný a úplně nemožný a tam do dvou let se srovnalo a pak prostě skvěle funguje. Že? Individuální příklady, a k tomu jsou samozřejmě statistiky. Kdy budete třeba
Ale mě, počkejte, vy vždycky něco řeknete a potom od toho jakoby někam utečete. Vy jste se ptala na to, proč ta škola nejde založit. Já říkám kvůli hodnocení. Vy mi na to říkáte, můžete tady mít slovní hodnocení. Ano, můžeme, ale potřebujete tady mít hodnocení. Zákon to prostě žádá. A... Cože? No ale tenhle ten vzdělávací model vyžaduje, aby to hodnocení neexistovalo, jinak nefunguje. Jinými slovy, tady prostě není povolený, takže není to tak svobodný, jak, a ani v porovnání s ostatníma zeměma. Ano. Teda nechcem zpěšovat, ale ještě mě napadlo, jako nemluvě o unschoolingu, který není, jo, to taky, no, vůbec možný. Jako unschooling, který není povolený vůbec a zase v jiných zemích ho povolených máte, že jo, takže prostě... Já se úplně nebavím o tom teď, co je správně. Vy jste přišla s tím, že to tady je svobodnější než jinde a to není subjektivní, to je nějaký objektivní hodnocení a já říkám, že to tady není o tolik svobodnější než jinde a uvádím vám důvody, proč ne, že jo. O tom, jestli je to správně nebo není, se můžeme bavit klidně jako potom. Tak, poslední věc, kterou jsem k tomu chtěl říct, je, že to krom toho, že je to nekvalitní a že je to takhle vynucený a že teda nemůže si každý zvolit to, co potřebuje, což je jedna jako z věcí, kterou považuji za to, když je nějaká služba jako poskytována kvalitně, že mám prostě nějakou alternativu a že mám možnost si zvolit, což tady mám výrazně menší, tak je to taky navíc drahý. A konkrétně, když tady máme asi 2 miliony žáků, studentů a všech prostě jakože základoškoláků, středoškoláků, vysokoškoláků, tak těch je tady asi 2 milionů. A ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy má rozpočet asi 200 miliard, tak to znamená, že ročně nás jeden žák stojí asi 100 tisíc prostě. A za 100 tisíc už si můžete jako pořídit slušný jako soukromý vzdělání na rok. No. Takže je to o tom, že lidi neustále operují s tím, jako že to státní školství je jako levný, ale ono není, protože když se to rozpočítá, tak stojí asi 100 tisíc na žáka ročně. To neříkám jako, že je nějak strašně moc ve smyslu, jako je to příliš velká cena za vzdělání. Jenom si říkám, že za tuhle tu cenu můžu mít jako rozumný vzdělávání jinak. Ano. Velmi krátká sekundová poznámka, ale ty peníze jsou z těch daní, které byste zrušil, tak tam je ten problém. Pak už by nebylo. By nebyly ty peníze, by nedostal každý z nás. Jakože když zrušíte daně, tak ty peníze se vypařejí? No akorát, že když se potom podíváte na to, jak tohle to funguje třeba v Indii, kde ty lidi fakt nemají ty peníze a mají prostě těch pár dolarů na týden, tak tam potom vzniknou soukromí školy, které provozují lidi, kteří taky mají těch pár dolarů na týden a potom tam vyučují ty lidi, vyučují ty děcka prostě za ten dolar. Že? To není charitativní princip. To, co říkám, je, že vyučují ty děcka za ten dolar, protože oni sami jsou taky chudí. Čili tyhle ty školy, to je přesně, když se podíváte do těch fakt jako slamů v Indii, do slamů v Africe a podobně, tak tam potom zjistíte, že tam fungují jako komerčně profitabilní školy, takhle nízkoúrovňový, že prostě třeba indický školství funguje tak, že nefunguje v státní. Prostě tam ty učitelé neučejí, protože tam nejsou, protože ty školy jsou prostě prázdné. No a ty rodiče chtějí ty děti nějakým způsobem vzdělávat, no a protože je to pro nějakým způsobem důležitý, tak i když nemají žádný jako peníze skoro, nebo z našeho pohledu vůbec žádný, tak i z toho mála, co mají, něco dají. No a oni se tam potom vznikají právě na základě téhletý poptávky, tam vznikají školy, které sice nesplňují nějaký jako standardy třeba toho, jak velká musí být tam místnost a tak dále, ale učí tam ty děti a oni si to prostě stejně dovolají. Takže si myslím, že když si to můžou dovolit jako v indických slamech, tak si nemyslím, že bychom si to úplně nemohli dovolit my tady v Čechách. No jestli, když si v indických slamech můžu dovolit i tam, tak si je tady asi můžeme dovolit taky, že jo? Dobře. Tak jo, tohle to bylo všechno ode mě a já teďko předám slovo Gabriele. Ještě tady mám jeden slide a to už vlastně je to. To jsem chtěl říct, jako shrnu, to jsem tady říkal, jsme zvyklí na nějaký vzdělávací model, který je prostě takhle vynucený. A to, o čem mluvím, je, že to vzdělání může být i vzájemně dobrovolný. A není to jenom teorie, je to i časem ověřená praxe, zejména jako v zahraničí. Ale pak jsou lidi, kteří se o to snaží i tady a i navzdory tomu, že ta legislativa spoustu věcí nedovoluje a že ty úplně svobodné školy tady založit prostě nejdou, nebo musí nějak kličkovat v zákonech, nebo musí trošku nějak ustupovat ze svých principů, tak se to přece jenom nějakým způsobem děje.
A právě zakladatelkou jednou z takovýchhle škol je Gabriela, který předávám slovo. Tak jo, díky za slovo. Já bych si vás dovolila vzít do naší školy, virtuálně do naší školy, do Ježka bez klece, kterou jsem před pár lety založila. Já jsem tady napsala dvě data, nebo dva roky. Jeden rok je datum založení Ježka, což je 2014. To bylo takový docela smutný období, kdy v podstatě po Ježkovi neštěkl ani pes. Já jsem začínala v takové menší vilce, kterou jsem splácela ze všech možných zdrojů, co jsem měla. Byla jsem na rodičovské, to byl můj vlastně jediný příjem v té době. A v září se mi přihlásili 4 domškoláci, nebo nejdřív to bylo 8 domškoláků, a pak když přijeli do té vily a zjistili, jak je to tam hnusný, tak řekli, že už tam nebudou a odhlásili si, takže vlastně celý ten rok 2014 jsem to táhla tak nějak jako, že vlastně ani nevím jak. No a pak začalo svítat na lepší časy, když jsem se teda dostala do běžné školní budovy, to možná už byla pro někoho záruka něčeho, že to bude stát za něco. A vlastně v roce 2015 se k nám přidali první odvážlivci, kteří většinou s námi zůstali, někteří už odešli, ale většinou s námi zůstali a jsou tam. Taková pro mě asi jedna z nejdůležitějších otázek životních je proč. A já to mám i s tím Ježkem a vlastně se vším, co v životě dělám. Proč jsem vlastně jednak Ježka založila a proč jsem založila Ježka v takové formě, v jaké je. Tak, proč jsem si ho založila z toho důvodu, že kdysi, když se mi narodili děti, tak jsem si říkala, a sakra, tak jednou budu muset nastoupit do povinné školní docházky, budu muset hledat nějakou školu. A ač vystudovaný pedagog, ač pedagog, který začínal na alternativní škole, tak jsem si říkala, že tohle fakt nechci. Když jsem odcházela na mateřskou, tak jsem věděla, že se do té školy nevrátím, ať jsem třeba měla dobrý vedení, byla tam dobrá atmosféra, tak mi z těch situací, které jsem tam zažívala, tak mi bylo často smutno. Já jsem učila češtinu, kterou mám fakt ráda, ale viděla jsem, že tam takhle stojím před zhruba stejným počtem lidí, kteří jsou tady dnes, a viděla jsem, že to třeba nikoho nezajímá, a 45 minut jsme si hráli na to, že já jsem tam o to, abych to do nich nalila, oni tam jsou o to, aby mě slepě poslouchali a aby se hlásili, když budou vyzváni, a aby mlčeli, když nebudou vyzváni. Takže to jsem chtěla upustit. A druhý proč v otázce Ježka bez klece mě a všeho, co se týká vzdělávání v České republice, je to, proč jsem se nevydala cestou komunitního vzdělávání. V České republice existuje docela dost škol, které jsou komunitního typu, to znamená, že nejsou zapsáni v rejstříku. Oni si tak nějak jako fungují, můžou být právě v jakýchkoliv prostorách, nemusí splňovat až tak přísná hygienická nařízení, ale jejich žáci musí být někde zapsaní. Takže je hrozně složitý najít si nějakou školu, která vám bude umožňovat přesně to, co vy potřebujete v té komunitní škole. A já jsem si říkala, že touhle cestou nechci jít, že se nechci před nikým plazit a nechci nikoho získávat na svou stranu, že to chci být já, kdo to bude dělat tak, jak potřebuje. A mám takový jako skromný cíl, že třeba jednou přispěju k tomu, že se to tady nějakým způsobem změní. Zatím to až tak úplně nevypadá, ale třeba to tak jednou bude. Hned další otázka za otázkou, proč je, co vlastně my v tom Ježkovi nabízíme, proč to děláme, jak to funguje. A taková otázka, která mě často napadá, je, jako jestli třeba nehledáme menší zlo. A já mám pocit, že to tak je, protože když si vezmete výběr, padly tady Waldorfy, padlo tady Montessori, ale pořád jsme u toho, že musíme někam chodit a že si opravdu vybíráme jenom z té nabídky, kterou nám stát nabízí. Že nemáme moc nějakou možnost na jiný výběr. Takže za mě osobně je to o tom, že hledáme menší zlo. Pak taky občas se o Ježkovi bez klece říká, že pomáhá. A že pomáhá těm lidem, co jsou na individuálním vzdělávání, že vlastně pomáhá, aby to mohli nějakým způsobem přežít, což je na jednu stranu super, člověka to tak jako vždycky potěší, ale na druhou stranu, když se do toho jako zabřednete víc, tak si uvědomíte, jak je to šílený. Že ať my se teda snažíme budovat nějakou jinou školu na nějakých jiných principech, tak stejně je to pořád o tom, že my jsme tady a k nám někdo přišel a my těm lidem pomáháme. Není to o tom, že bychom si byli úplně rovni. Což se mi nedaří úplně nějakým způsobem zatím odbourat. No a další věc, komu a za jakou cenu. A teď úplně tak jako nemluvím o tom, o té finanční stránce. To je jedna věc, jasně.
finance jsou o tom, že něco dostáváme od státu, něco nám platí rodiče, ale spíš myslím takovou tu cenu zase, že to není úplně rovný vztah. Že vždycky musím něčeho se vzdát, abych mohl dělat něco, co chci. Když jsme byli u těch školních vzdělávacích programů, tak já jsem tady napsala sraz VBK, což je název našeho školního vzdělávacího programu. A když se podíváte na ta písmenka, tak vlastně každý to písmenko něco znamená. To S znamená svoboda. A já jsem ho dala do uvozovek, protože si myslím, že to není možný. Naprosto upřímně říkám, že si na svobodu jenom hrajeme. Prostě to tak je a stojím si za tím. Pak ráda budu vysvětlovat dál. Respekt. Snažíme se o to, aby respekt fungoval a ono se to tak nějak té svobodě hodí, že jo? Když se řekne svoboda, měl by tam být asi i respekt, aby to tak nějakým způsobem fungovalo. A samozřejmě i ta zodpovědnost. Zodpovědnost za svoje činy, za svoje rozhodnutí, ale když se na to podíváte z hlediska třeba celé České republiky, tak my tu zodpovědnost nemáme. Nikdo z nás nemá zodpovědnost za svoje vzdělávání. Není to tady možný. A já bych se chtěla zeptat, jestli si myslíte, že je v České republice svoboda umožněna. Jenom tak, jako jestli můžete zvednout ruce, kdo si myslí, jako že to je možný. Jestli je svoboda ve vzdělávání možná. Částečná. Aha, a když řeknu svoboda bez míry, bez částečnosti? Aha, dobře. Takže dejme tomu, tři lidi si myslí, že nějakým způsobem svoboda ve vzdělávání tady možná je. Asi nějaká částečná. Že se nějak můžeme pohybovat, že můžeme nějak balancovat. A já se zeptám, existuje povinná školní docházka? Máme v České republice povinnou školní docházku? Jo. Máme. Tak já si myslím, že svoboda není možná a otázka je, jestli opravdu teda svoboda, respekt a zodpovědnost věškový bez klece opravdu je možný. A když se vrátím k té svobodě, tak já, když jste se tady bavili o té částečnosti, o tom, že určitá míra svobody možná je, ano, tak přesně tak my to máme. Ježek bez klece je tak svobodný, jak to současná česká školská legislativa dovolí. Což třeba z mýho pohledu není úplně ideální a naprosto upřímně já nehledám tu cestu nějaké částečné svobody. Můžeme se tady bavit o tom, že vy máte třeba jiný pohled na svobodu, ale podle mě svoboda buď je, anebo prostě neexistuje. Ano? I když vlastně člověk chodí normálně do klasické školy, tak ona mu pořád jakoby nebrání se vzdělávat, pak když přijde domů jakoby jakkoliv chce, teoreticky. Mm-hmm. Takže jakoby i tak na tomto svobodu teoreticky je. Jakože si to odsedím v té škole nějakých 6-8 hodin a pak si můžu dělat, co chci. Ne, jakože i když sice děcko chodí do normální školy, státní, tak to neznamená, že vlastně už tam pak nemá svobodu se vzdělat vlastně jakkoliv chce. Teoreticky. Jako v té škole? Ne, po škole. Po škole. Prostě jako celkově. A to nám stačí? To nikomu prostě může stačit asi? Ne, ale jako není to vyloženě, že by vlastně ho úplně udusila ta školní docházka. No, znám případy, kdy teda hodně udusí, takže ale jako, jo. Já vím, jako, jak to myslíte, určitě jako by to je. Jo, já třeba jako... Moje potřeba pro mě a třeba pro moje nejbližší okolí a možná i nejširší okolí je o tom, že bych nerada, aby si někdo něco někde přetrpěl a pak si mohl říct, jo, tak teďka mám 4 hodiny, než půjdu spát. No to rozhodně, jo, jenom jako, že to není vyloženě, jako, že by ještě jako by horší varianta by byla, kdyby pak nebyla jediná možnost, že vlastně jediný přístup k informacím by byla ta škola státní, která vlastně jakoby dává nějaký typ informací a prostě to všem nedostal. Takže to vlastně, že by zamázli internet. No, jenom jako, že... Ale jinak je to jasné mysl. To jsou docela děsivý představy. Ale můžou se stát samozřejmě, že jo? Co my víme. Jenom, já jsem takový chtěla... Jo, dobře. Aha. Jenom jestli můžu, tak já znám to, že třeba i lidi osobně, který to školní prostředí tolik vyčerpávalo, že doma de facto jenom museli dobít energii a už neměli vůbec jako žádnou
psychickou sílu k tomu se věnovat něčemu, co je naplňuje nebo tak. A tak i tím se potom jako dolušilo. Když jakoby, pokud uznáme to, co tady říkal Kruza, že i tím, že seš jako by sám dělá, tak se učíš, tak se učilo. I kdyby teoreticky odřízli ten no, tak se pořád. Jo, a tady mluvím asi o nějaký seberealizaci, o tom, jakoby, že máš nějaký cíle a než vás vyřuješ. Jo, hlavně pokud tam někdo najde třeba nějaký smysl později, tak si myslím, že to může být užitečná zkušenost, no ale jinak to těm lidem podle mě hodně bránilo určitě nějaký smůl. Chce brát plnění. Na dobrý, díky. No a když se teda bavíme o nějaké té svobodě v uvozovkách, tak pak často se lidi ptají, no jak to tam teda funguje, jako jak to je, když si každý může dělat, co chce a jako a máte nějaký pravidla? Jo, máme nějaký pravidla. A další, jestli ty pravidla striktně vyžadujeme. Jenom tak rychle, stručně, když vznikl Ježek bez klece v tom roce 2015, když začal fungovat, tak byla v podstatě prázdná budova, dotáhli jsme tam pár věcí, prostě na co bylo, kde bylo co zadarmo, tak jsme to nanosili, natřeli, jakože aby to trochu vypadalo. A nebylo tam jediný pravidlo. Prostě jsme tak nějak fungovali. Postupem času docházelo k nějakým situacím, které bylo potřeba řešit, a tak jsme se společně domlouvali. A opravdu to máme nastavený tak, že dokud se společně nedomluvíme, tak nejedeme dál. Nemůže to být o tom, že jako Gábina tam přijdu a řeknu, jo, tak jako já třeba nemám ráda oranžovou a zelenou. Nemám ráda kombinaci oranžové a zelené. A nemůže to být o tom, že bych prostě přišla a vyhlásila, hele, mě to tak štve, že to tady prostě vůbec nebude. Nebo že bych si řekla, jo, mě vadí, jak se tady běhá prostě po těch chodbách a v rámci bezpečnosti, protože za všechno jsem vlastně zodpovědná já, tak se tady zakáže běhání. Ne, tak to nefunguje. Prostě hledáme ty cesty, abychom se společně domluvili. Ano. Společně domluvili znamená všichni do jednoho, nebo nějaký demokratický osob? Ne, demokracie v žádném případě. Všichni dohromady. A jak jsem naznačila, tak nad tím už vlastně stojí nějaká lidskost, která je pro mě asi úplně nejdůležitější, že i když se stane, že dojde k nějakému porušení pravidel, tak to není o tom zase, že kdybych tam někde někoho viděla, jak porušuje nějaké pravidlo, tak to není o tom, že já jako Gábina přijdu a teď tam budu vymáhat to, že bylo nějaké pravidlo porušené. Já se k tomu můžu postavit tak, jestli mě to vadí, jestli mě to nějakým způsobem omezuje a můžu s tím člověkem mluvit. Ale rozhodně to není o tom, že bychom tam měli nějakou gardu lidí, kteří by prostě ty pravidla hlídali a kteří by striktně vyžadovali jejich dodržování. Ty pravidla se mění neustále, všelijaké obměňujeme, vymazáváme, vytváříme nová a pro mě rozhodně pravidla nejsou to, na čem Ježek stojí. Protože si myslím, že je důležité se domluvit a když tady třeba padla otázka financí, tak mi i za cenu toho, aby za cenu toho, že přijdeme o velkou část financí, tak si dovolíme ten luxus, že nás je tam málo, abychom se byli schopni domluvit. Nechceme z toho udělat sídliční školu, kde bude 600, 200, 300 žáků. V žádném případě. Máme kapacitu, kterou postupně navyšujeme, ale těch lidí, kteří tam jsou na tom denním vzdělávání, kteří tam chodí každý den, tak je malinko. Právě proto, aby tyhle situace, abychom si to mohli dovolit, abychom na to měli čas. Já třeba mám takový cíl, což možná zní směšně, každý den s každým člověkem ve škole prohodit pár slov. A už v tom počtu, který tam teď máme, tak to nezvládám. A myslím si, že není možný, aby to fungovalo tak, že když mám někde školu o 150 žácích, kteří tam denně dochází, takže s tím člověkem prohodím slova, že je znám a že vím, co každý ten člověk potřebuje. To byly takové jako jenom myšlenky. A teď, jestli dovolíte, tak vás vezmu prostřednictvím fotek trošku do toho Ježka. Tohle je vstup naší budovy. Jak vidíte, máme tam cedulku, základní škola, aby všechno fungovalo tak, jak má. Potom máme logo našeho Ježka. Není to ovečka. Ježek vznikl kdysi, asi když mi bylo 14 nebo 15 let, jsem si ho prostě začala malovat a začala jsem se tak podepisovat a prostě mám ho tam. Není to žádný vystylovaný logo. To si myslím, že to naši školu hodně charakterizuje. Spousta lidí jako si tak řekne,
tyjo, tak si zlepšete to logo, teď to je úplně šílený prostě. Ale mně přijde, že právě ta nedokonalost, že to jsme prostě my, křivý kolečka, jakýsi velký čumák prostě, ani to nevypadá vlastně jako ježek. Jo, to je prostě ježek bez klece. Tady je průchod, protože my jsme na takové poměrně rušné ulici a tím průchodem se dostanete do takového vnitrobloku. Důležitá věc, toto je školní budova, takže jsme tak nějak v klidu. Když chcete založit novou školu, máte dvě možnosti. Buď půjdete do klasické školní budovy, anebo si rekolaudujete nějakou jinou budovu, kde jsou teda fakt těžký naplnit všechny hygienické normy. Takže my jsme měli to štěstí, když jsme po roce dostali jsme se tady do té budovy, kde jsme ze začátku byli v rámci podnájmu jiné školy a v loni vlastně se nám podařilo to, že už jsme v celé budově sami. Takže je to obrovská, obrovská budova, kde nás je opravdu jenom malinko, tak si tam můžeme užívat a hýbat se, jak potřebujeme. Když říkám hýbat se, tak máme pohybovadlo, ono to tady není moc vidět. Tady máme, každý z nás tady má svou cedulku, nějaký obrázek, jméno, přezdívku a podle toho, kde se aktuálně pohybujeme, tak si vlastně tu cedulku předáváme. Když jsem dole, což je kolem tělocvičny, výdejny, stravy a tak, tak si dám cedulku sem, když jsem nahoře, tak si dám sem a když si jdu nakoupit, naproti máme brněnku, tak když si jdu nakoupit nebo něco vyřizuji, tak si dám sem. Není to o tom, že bychom měli potřebu nějakým způsobem ty lidi kontrolovat, protože když tam přijdete, tak uvidíte, že každý je zalezlej tam, kde potřebuje. Ale je to spíš o tom, že v rámci té budovy se často stává, že furt jako chodíte. Nevíš, kde je ten, nevíš, a teď se tady mohlo prostě. Tak je dobrý, aspoň, že tušíme, v jakém tom sektoru jsme. Od loňska máme vychytávku, mám školní rozhlas, což je úplně super. Nemáme to kvůli zvonění nebo hlášení typu pan ředitel vás vítá ve škole, ale máme to z toho důvodu, že vlastně když se svoláváme, tak už jako se tam nemusíme na sebe pokřikovat, ale prostě jdu, zvednu tam mikrofon a řeknu to, co potřebuji. Kousek od toho pohybovadla je taková delší chodba, kde máme skříňky. Skříňky by asi měly být v každé škole, abychom se mohli převlít, že jo, přezout, ona zase ta hygiena to potřebuje. Máme to místo šaty, nemáme takový ty klecový šatny, máme teda skříňky. A tady je něco, čemu říkáme longboardová dráha. A to si myslím, že to je jedna z věcí, která ukazuje na tom, jak je důležitý se společně domlouvat a jak v obrovském počtu by to nešlo. V loni jsme tady tyhle prostory vůbec neměli. Úderem 1. září jsme získali a máme tam spoustu lidí, kteří rádi jezdí na longboardu a teď prostě ta chodba, když se mrknete, tak jako není až tak úplně široká, že jo. A když tady jezdí lidi na tom longboardu a chodí tam prostě další lidi, tak jako docházelo k nějakým kolizím. Jo, občas vám někdo přijel nohu, občas do vás někdo narazil a tak jako varianta jedna je, zakažme to, je to nebezpečný, ať se tady nikomu něco nestane. Varianta dvě je, pojďme hledat místo, kde se dá longboardovat, což jako v té budově se není moc míst, kde by se dalo longboardovat. Tak jsme to vymysleli tak, že jsme si udělali tady tu longboardovou dráhu, tu longboardovou zónu a vidíme, že prostě vpravo se jezdí na tom prkně, vlevo se chodí a když já vlezu, a často se mi to stává, že zapomenu, když si prostě vlezu do té longboardové zóny, tak jako je to moje zodpovědnost, že tam vlezla a někdo mi hol tu nohu může přejet. Za celý rok se tam nestal jediný úraz. A to podotýkám, že tady je roh, který pokračuje. Takže když jste tady, tak tam úplně tak nevidíte. A tady ještě umyvadlo. Takže bacha na to. A když vyjedete, kdybyste tady takhle pokračovali dál, tak je tam jenom taková úzolinká chodbička a dostanete se do místnosti, které se říká řádírna. Ty dveře od té řádírny jsou v úrovni toho longboardu, tam jsou takový pomaličku už jako větrací otvory v těch dveřích, protože se do toho naráží samozřejmě. Ale řádírna, tak asi je jasný, co tam děláme, že jo, v řádírně se řádí, teď se tam nově scházíme každý ráno, když se potkáváme, máme tam chyty, jakože horolezecká stěna, máme tam takový pódium, což je úplně luxusní věc. Tam dřív byla takhle obrovská skříň, která oddělovala jakože dvě místnosti. Zatím byl skládek a tady byla ta nějaká ta hlavní místnost, ta třída. No a my jsme se rozhodli to zhodit a tady, když vlezete, tady se to dá oddělat, ta část toho koberce, a když tam vlezete,
tak tam můžete chodit a ležet, je tam madračka, a když vás je tam víc, tak je tam hrozný smrad. Ale jako rádi si tam lidi lozí a je to tam fajn. Kdyby vás cokoliv napadalo, tak se klidně ptejte. Další místnost, kde často býváme, je kuchyňka. My máme kuchyňku, když řeknu u nás nahoře, kde si můžeme ohřívat, když si chce někdo uvařit špagety, tak si tady prostě může uvařit, může si udělat čaj, může si dát věci do ledničky. A tady třeba máme takový dobrý, jako, nebo nevím, jestli dobrý, ale je tady jakože takový pravidlo, že si ty věci podepisujeme, a když to není podepsaný, tak to může být sežraný, což je docela jako blbý. Takže na čem není jméno, můžu to zbaštit. Tohle samozřejmě by neodpovídalo těm hygienickým požadavkům, jo? Tam nejsou ty metry čtvereční na ty různý jídelny, výdejny a není to oddělený, že jo? Protože když chcete někomu vydávat stravu, tak to musíte mít oddělený a vydáváte to z takového toho okýnka, že jo? Teď dokonce byste měli správně ty příbory i dávat do ruky, aby se ty děti nebrali kvůli těm opatřením, které teď nastaly. Tak ještě dole máme výdejnu, která odpovídá všemu, čemu by měla odpovídat, teda aspoň doufám. Kuchyňka, tam se scházíme většinou, je to takový první místo, kam ten člověk vejde, hned po tom pohybovadle případně. A tady máme bzučák a v téhle místnosti sedí někdo s velice důležitou funkcí, říkáme mu otvírák nebo zavírák. Otvírák je samozřejmě ráno, zavírák je samozřejmě večer nebo odpoledne. A je to o tom, že když si chcete zazvonit, když si chcete dostat do naší budovy, když si zazvoníte, otvírák vás pustí. A pak třeba odpoledne může vpustit i babičky a dědečky a rodiče a tak. A tuhle místnost máme rádi a docela se tady scházíme třeba na nějaké různé schůzky, když něco projednáváme, když třeba řešíme, jestli pojedeme na výlet a kam pojedeme na výlet, tak se tam potkáváme. Pak máme takový ty klasičtější třídy, samozřejmě tohle je místnost Madvědy. Tenhle okamžik je asi důležitý říct, že abychom teda mohli nabídnout aspoň nějakou tu svobodu těm dětem, tak my jsme ty předměty, to nám umožňuje zákon a legislativa, tak my jsme ty předměty pospojovali. Tudíž máme předmět Madvědy, který zahrne fyziku, chemii, biologii, matematiku. Pak máme předměty jazyky, kde jsou jazyky, informační technologie, cizí jazyk, český jazyk. Potom máme předmět jámy, což je takový jako nadnesen jako já a my všichni. To je taková ta osobnostně sociální výchova, to, co já potřebuji, v čem se hledám, co se učím. A to my, to jsou třeba naše sněmy. Taky každý úterý jezdíme na výlety, prostě abychom vypadli úplně ze školy. Pak do toho spadají takový ty zeměpisy, dějepisy, občanský výchovy, to furt existuje. Výchova k občanství, ale pořád je to v podstatě to stejný. Potom máme tělocvik, tělesná výchova, a potom máme estetická pracovní výchova, což se skládá vlastně z hudební výchovy a z výtvarné výchovy. A tohle je v podstatě jediná možnost, jak těm dětem umožnit nějakou část teda svobody, když se bavíme o částečné svobodě. Jo, takže není úplně možný, aby třeba u nás někdo propadl, to se jako úplně až tak asi nemůže stát. Aby u nás někdo propadl. Jo, protože vždycky jako ten člověk se tam může něčemu věnovat, proto to máme tak pospojovaný. No a tady v téhle místnosti teda jsou ty Madvědy, takže tady, když vás zajímá třeba matika, tak se můžete přijít, nebo třeba když se chcete dozvědět něco z fyziky, z chemie, z biologie, tak tohle je ta pravá místnost, kde najdete spoustu zajímavých věcí, informací a pravděpodobně tam bude sedět někdo, kdo by vám mohl nějakou tu informaci i poskytnout, pokud budete chtít. Tohle je místnost, která se jmenuje Retro, tu jsem si vybavila starým nábytkem a mám z ní velkou radost. A ta by moc u hygieny neobstála. Tady jsem měl takový velký černý stůl, tak jsme to teď změnili, že už tam není velký černý stůl, je tam velký bílej stůl, ano. Jak dlouho teda tam člověk může zůstat v té škole, když teda může propadnout, kolik já chce? Já jsem nemluvila o propadnutí, to ne. Jak dlouho vlastně ten člověk může teoreticky po další škole studovat? No můžete 9 let studovat. Jo, v podstatě ale můžete propadnout na prvním a na druhém stupni. To jo, ale no. Teda kdyby náhodou ten člověk, že má vlastně svobodu úplně ve všem a nemusí se vlastně naučit všechno, když teda nechce. No protože, když ten člověk na to vykašle, a na co? Teoreticky, no na to, co bych třeba, nevím, asi máte taky nějaký osnovy, jste učitel? Ne, nemám osnovy.
My se řídíme rámcovým vzdělávacím programem, na který my jsme si vytvořili právě ten školní vzdělávací program, což bylo to sraz v Ježkově bez klece, ten náš školní vzdělávací program. A ten vlastně stanovuje povinné výstupy na konci prvního a na konci devátého ročníku. Jo. Takže k tomu by se ti žáci by se měli dostat. Takže maximum je 9 let, kolik může tam člověk jakoby pobejt v té škole? V podstatě jo. No. Jo, tak jsou odůvodněný případy, kdy tam můžete být díl, jo. Tam právě tím, když propadnete, tak jako zopakujete si ten ročník, takže 9, 10, 11, jestli dobře počítám, jednou na prvním, jednou na druhém stupni tak. A potom třeba ze zdravotních důvodů můžete opakovat a tak. Ano? Dotaz je, kdo jakoby hodnotí, jestli splnili nějaký ty, jako, jestli to můžete hodnotit jenom vy, nebo hrozí třeba, že přijde nějaká kontrola nebo něco, aby zjistili, jestli ty děti teda splnili nějaký ten rámcově jako vzdělávací program. Tak kontrola hrozí každým dnem, to nikdy nevíme. Můžou přijít samozřejmě, a zajímá je to, určitě to zajímá. Už jsme měli nějaký inspekce, kde se tady tohle řešilo. A jinak to je právě to, v čem se třeba nepotkáváme. Když tady upadlo ten argument té svobody, tak my se v tom třeba nepotkáváme, že ani my dospěláci, ani prostě ty děti nemají potřebu, oni nemají potřebu být hodnoceny a my nemáme potřebu je hodnotit. My to prostě máme tak, že jako jsme ochotní poskytovat zpětnou vazbu, ale jenom vyžádanou. To je takový jako ideální stav, jak by to mohlo fungovat, což nesmíme. Na tom vysvědčení se hodnocení, to je v té vyhlášce, na tom vysvědčení se hodnocení musí nějakým způsobem objevit. Takže je potřeba hodnotit. Ano? Většinou kontrola České školní inspekce probíhá zhruba 1-6 let a potom 3 podnětů nebo 3 podnětů. A jenom se chci zeptat, že jako já třeba fandím různým alternativám v rámci nějakých jako omezení a tak, ale jako aspoň nějakým rámcovým omezením nebo pravidlům, aby jsme se vyhodnotili správně. A hrozně se mi líbí, že patrně jako asi u toho dítěte nebo u toho žáka chcete jakoby vzbudit nebo maximalizovat ten potenciál, který má přizpůsobit, jako když má nějaké schopnosti, tak je vyzvihnout, nebo prostě aby se naučil i něco třeba sám, když, aby se na to přišel třeba i sám na nějaký prostě záležitosti, ale to mě zajímá, vy jste normálně škola teda jako povolená. No, zatím ano. No tak jste patrně teda asi, to jsou krásné fotky, pěkný prostory, žádný lavice a to takže a vy jste říkala, že to různě nesplňuje ty normy. Já jsem si jistá teda, že to patrně ty normy splňuje a že třeba ty kuchyňky třídy, takže právě asi ten systém není tak hrozný, když umožňuje, jakože tam nejsou ty lavice, že tam je to docela pěkný prostředí. Takže kdo si myslí, že jsou do školy jenom základně, jako, kde to tak je jako za Komenskýho, tak to jako, nebo prostě jako kdysi prostě, tak už to dávno tak jako ve spoustě škol nechodí, takže ten systém jako není zase tak úplně zlej, jak by se tady dalo. Jo, ono možná na těch fotkách to vypadá, že to je hezké, on je to hnusný, protože je to stará budova prostě a my nemáme na nic, jo, takže ne, fakt to, ono z dálky to vypadá třeba pěkně, ale prostě tam je několik třeba nátěrů, malby a tak. No, ale druhá věc, která je třeba pro mě důležitá, že jako ta svoboda nebo to vzdělávání prostě není podle mě o lavicích. A jenom ještě k té jídelně a k té kuchyňce. Ta kuchyňka, já jsem to myslela v tom smyslu, že kdyby si tam chtěla stoupnout paní z výdejny, tak tam nemůže vydávat stravu, protože ta paní z výdejny musí mít za sebou kutloch, kde se může převlíct, kde se může vyčůrat, kde má svou skříň, kde má svou umyvadlo, což tady prostě není. To jsou právě ty zákonné normy, které je potřeba naplnit. A proto jsem říkala, že když si to chce člověk otevřít, třeba moje jako taková představa je někde prostě v lese, úplně nějaká jako pohodová stavba, tak je to hodně složitý tady tyhle zákony náležitosti tam nacpat. A nebo jako ono to jde, ono v podstatě jako všechno jde, ale stojí to šílený peníze, na což třeba jako my úplně jako nemáme. Já rozumím, ale ještě úplně poslední, no. Tady v tom bloku mě by zajímalo, jestli jako co byste vlastně děti nebo ty žáky, co byste učila jinak, nebo co byste jako kromě nějakého toho hodnocení, to byla jako organizačních věcí. A nebo třeba, já nevím, něco, co se učíte o státu, nebo takhle. Co jako byste jim jako řekla jinak? Jestli by jako ty rozeznala tu pampelišku od té sněženky, jestli to je jako problém, jako nějaký zásadní. Jako jestli ten stát jako opravdu to, že chce prostě nějaký takový věc, jestli to je jako fakt velký problém pro to dítě, že by se mělo naučit. To vnímáte jako kontroverzní, že byste jako nechtěla rozhodně učit a musíte. Já dám příklad, kdy k nám přišla právě na podnět Česká školní inspekce a řešila přezkušování jednoho žáka, který podle jejich nahlížení nesplňoval to, co mělo splňovat a právě se jim nelíbilo to hodnocení. A třeba mi řekli, že v tom hodnocení není zmíněn vlastně zeměpis. A já jsem se jim snažila vysvětlit, že to dítě je na individuálním vzdělávání, kdy asi 3/4 roku cestovalo, mělo tam fotky z různých míst celého světa
A paní inspektorka mi na to argumentovala tím, no a jak můžete vidět, že se neválelo na pláži. Jak se učilo ten zeměpis? Tak to je třeba, abych já vůbec se nemusela obhajovat před nějakou další stranou a říkat a dokazovat, že to dítě, já nevím, 6. května je v téhle fázi a umí to a to a to. To je třeba pro mě představa svobody. A že nemám žádný očekání, nějakou pampeličku od něčeho, já to neřeším a já jim to vlastně, pokud oni nepřijdou, tak jim to ani neříkám. Jo, ale spíš taková ta obhajoba směrem ven, ne směrem k nám, protože my tam nějakým způsobem kličkujeme. Jasně, ale tak to dítě se zase musí stejně obhajovat jako vůči vám, jako nějak, jako... Ne, nemusí. Ale, dobře, ale jde prostě o to, že jo, nevím, jako co tam bylo všechny inspekce, jako to člověk neví, takže jo. Jo, ale moje potřeba je ta, abych se nemusela obhajovat. Ano? Já bych tady tomu možná řekl jenom k tomu, jakože v čem je problém, že dítě musí odlišovat pampelišku od sněženky. Jako pro mě není problém v tom, že by odlišoval pampelišku od sněženky, ale v dobrovolnosti. Jinými slovy, to, jestli chce odlišovat, ať klidně odlišuje, ale když nechce odlišovat, ať ho k tomu nikdo nenutí, to je pro mě ten základní problém. Já když si pomyslím, že třeba, já nevím, vy třeba si řeknu, nezvládáte dostatečně logiku na to, abyste byla lepší v argumentaci, tak přece nemám právo vás teď říct, někam vás zavřít a tam vás drogovat z logiky tak dlouho, dokud to nebudete umět. Prostě je to vaše věc, jak by si to chcete učit a co chcete umět. Samozřejmě taky neříkám vám, že vlastně nesvládáte nějakou sociální nebo NB třeba, jo? Ale to je nesmysl, já jsem na to netvrdím, já jsem jen říkal, uvedla příklad, který se vlastně týká, ale jako aby jsme se chovali jako nějak korektně. Já jako rozumím tomu, co říkáte, jenom nerozumím tomu, proč vlastně jestli to dítě vůbec jako může vědět, co chce, přesně jak tady říkal tady další diskutující, jako jak vědíte, že to dítě ví, že by jako bylo fajn třeba ty pětky rozlučit, třeba to dítě to chce, ale ne to. A víte, by to umě? Jak u nás? No, to je úplně to stejný. Já si to beru vždycky podle sebe. No. To dítěte, že jako, vy se mě ptáte, jestli to dítě ví, jestli to chce. A víte tedy, že já vím, co chci. Vím já, že vy víte, co chci. Já nevím, co to dítě chce, ale nevím ani, co vy chcete. A vy taky nevíte, co já chci, že jo? Takže to víme tak nějak sám pro sebe, jako. Takže je to samozřejmě. Je to jako velký problém v tom, že vy opravdu si myslíte, že to dítě si nějak jako určí všechno, co kde pozná, samo se všechno naučí nějakou zkušeností, ale prostě tak to jako asi jako nefunguje. Proč? Proč to nefunguje? Když se podíváte do těch svobodných škol, tak tam to takhle funguje a oni ty děti to tak dělají, takže to ne, jako, tam je další věc to, že do těch svobodných škol chodí určitý vzorek populace, které jsou z určitýho zázemí, sociálního zázemí. Často, jakoby, neříkám vždycky, ale prostě často z toho lepšího. Spousta prostředí, kde ty děti jsou opravdu různý vyloučený lokalitách, různá opravdu špatné prostředí, kde oni nemají žádné podměty a když nemají podměty, tak ani nemají tolik jako, možnosti se učit sami od sebe a nasákávat to z toho okolí jako diganto. Takže není to pravda, že prostě to, co zvedíte, není pravda, že vlastně to dítě se může výborně rozvíjet všude a samo a učí se za každých okolností všechno, co by potřeboval. Já jsem tohle to neřekl ani. Vy jste se mě ptala na to, jestli to se dítě určí samo. Já jsem řekl, že jo, a vy jste mi pak na to řekla, že jsem tvrdil, že se to vždycky samo za všech okolností. Což je jiný tvrzení než to, který jste mi. Ale co se učí? Dobře, učí se, že nemá šlapnout do hlava, ale učí se jako něco, co by jako třeba i potřebovalo a co by třeba jako. Tak já jako upřímně si myslím, že to, co se učí ve školách, je tak asi to poslední, co tě naplňuje ten život. To, co člověku naplňuje život, jsem se naučil mimo školu a ve škole tak 1% z toho. A to by právě bylo fajn, kdybychom mohli na základě svých zkušeností si ty školy otvírat, jo? A teď netvrdím, že školní počáteční vzdělávání formální u nás jako kvalitní. Říkám, že já si myslím, že je kvalitní, ale chápu, že na to můžou být různý názory. Jo? Ale prostě, jak je to, že to dítě se nebo chytí z toho formální vzdělávání? Já jsem teď neslyšela. Jako rozumíte, že mu chce dát absolutní svobodu, ale on nebude mít svobodu vlastně, já nevím, prostě, mně přijde, že prostě
nějakým způsobem máte pocit, že to dítě má vždycky možnost se rozvíjet úplně svobodně a ani by mu kdokoliv cokoliv jakoby, třeba nabídnul i v rámci třeba instituce. V rámci instituce, která prostě nějakým způsobem je upozorná. Já jenom, jestli do toho můžu vstoupit, tak já třeba nemám potřebu to dítě rozvíjet. Já nemám potřebu rozvíjet jako nikoho ve svém okolí. Já mám potřebu rozvíjet sebe samou a rozvíjím se v těch oblastech, které aktuálně potřebuji. A to, co jsem dělala třeba včera, neznamená, že budu dělat zítra. To, že jsem tady teď, neznamená, že se to někdy zopakuje. To, že teď teda jsem ve škole bez klece, neznamená, že tam budu zítra, za týden, za měsíc, za rok. A kdybych si měla připravit všechny možné varianty na to, co může nastat, tak to nejsem schopná a navíc se z toho zcvoknu. Kdyby to dítě se chtělo o něčem rozvíjet a nepožádalo vás o oblast, tak a nebylo schopný se samo v té oblasti rozvíjet a nemělo ty podněty, jakým způsobem ono se to jako naučí? Určitě na to máte nějakou jako odpověď rozumnou, tak jenom by mě to zajímalo, jak se vlastně učí někdo, kdo není v podnětném prostředí a kdo nemá šanci se rozvíjet. Nevím, jak se učí dítě v nepodnětným prostředí, nevím vlastně, co je nepodnětný prostředí. Pro mě prostě to, že jsem v životě, tak je nějakým způsobem podnětný prostředí. A přesně jak říkal Urza na začátku, učíme si v každém okamžiku svého života. A to je pro mě to podstatné. Já ho nepotřebuji nikam dotlačit, nepotřebuji mu dávat nějaký cíle, ke kterým má dojít. A jak to nevím u sebe, co budu jednou potřebovat, tak to nevím ani u toho dítěte, protože já jsem mu nikdy nebyla v hlavě, takže nevím, co tam má. Přesně to. A to je právě ta premisa, která se asi liší u nás. A pak máme, jak dokážeme k různým výsledkům. Jo, já nemám problém důvěřovat druhým lidem, že jsou schopní a zodpovědní si rozhodnout za své životy. Každý dítě se rozvíjí jinak a asi... Ale to je v pohodě. Nerozvíjí, ale každý dítě má jako jiné schopnosti. No. A to asi shodneme prostě, že asi... To je pro mě taky v pohodě. No. Takže já totiž nevidím problém v tom, že každý z nás má jiné schopnosti. Ani dovednosti, znalosti, prostě mě je to fakt šumák a neřeším to. Některé děti, které prostě třeba nemají tu schopnost si říct přesně to, v čem by se chtěli rozvíjet a požádat vás o to předání nějaký těch podnětů, tak potom může být jako znevýhodněné. Já si myslím, že oni fakt se učí to, co aktuálně potřebují. Jo, oni nemusí jít za mnou a říct, že prostě chtějí dělat se mnou češtinu. To vůbec není potřeba, i kdyby to dítě se třeba stydělo a bylo to o tom, že se stydí nebo že se gábiny bojí. Navíc teda upřímně, my tam těch lidí máme tolik, aby jako když fakt chci, tak abych si vybral, aby to nebylo o tom, že mě je gábina nesympatická a budu za ní chodit, protože chci něco dělat. Ale je nás tam tak málo a zároveň jako tolik lidí, kteří si máme co předat. A to pozor, to nemyslím jenom ve směru jako dospělá dítě. Já se tam snažím úplně stírat. Jo. Ty děti se učí sami od sebe. Za mě je to ideální stav. A pokud bude 10 dětí, které jako v modelovém prostředí, které vlastně nebudou schopni artikulovat, že by se třeba chtěli vůbec v čemkoliv vzdělat, tak budou prostě teď to jako přeženu schovat. No. Budou prostě někde, jak jste tady říkal, na té louce a teď tam budou jako koukat prostě a sami si jako určí, jak budou chodit do toho lesa a za 8 let prostě výjdou z toho lesa a prostě budou tam města nebo jestli nerozumíte úplně vůbec. Teď moc nerozumím, no. Kdyby se sami určovali, ale neměli to jako schopnosti říct si o tu informaci, kterou potřebují, tak jak... Ale co je ta schopnost říct si o tu informaci a co je ta informace, kterou potřebuji? Jako jsem přesvědčená o tom, že když to dítě chce malovat, tak bude tak dlouho chodit po té škole, až si tam najde vodovky, až si najde papír, anebo si vezme štětec a začne čmárat na zeď. Protože se chce malovat. Má aktuální potřebu rozvíjet se v malování. Já vlastně jako chápu z principu, co říkáte, je to jako velmi, jako aby to dítě mělo velký prostor se nějakým způsobem rozvíjet, bylo kreativní a tohle... Mně to úplně jedno, jestli se rozvíjí nebo je kreativní. Pro mě důležité, aby bylo v pohodě. To je ta pomoc, teda, kterou my tam nějak nabízíme těm lidem. Ježiš, to je můj sen, abych si to já sama u sebe naučila, abych si to dovolila vyprdnout se tady na tohle na všechno a vodit si někam na louku a čumět takhle na nebe. A tak jak, no říkám 10 let, to třeba, mě by stačil den třeba. Tak.
mi vyhovuje takhle systém, kde mám nemá teda podle vás žádný podmínky, prostě se vrátit na tu normální frontální výuku. Já neříkám, já jsem mluvila o dětech, kteří jsou ve velmi zmedleném prostředí, a mají velmi málo podmínek, já fakt nechápu pojem nepodnětný prostředí, takže budeme pokračovat. Tak jo, moje oblíbená místnost retro, tam probíhají čeště, ano. Ještě jako mimo otázka, jak často s váma chodí, vy jste říkala na tu zpětnou vazbu, jak často chodí ty děti na zpětnou vazbu takhle? Jako dobrovolně? Jako sami od sebe dobrovolně. Je to spíš výjimka, nebo spíš jako... Je to minimální a začíná se to lámat třeba až fakt na tom druhém stupni, když začnou uvažovat o tom, že chtějí jít na střední školu, tak tam se třeba ptají, jako hele, udělal bych ty přijímačky, neudělal bych ty přijímačky, a pak třeba jdem jeden na jednoho a připravím se, pokud fakt chtějí. Což jako odbočka je fakt hodně vidět, když oni chtějí na tu střední školu a když je potřeba rodičů. Tak pak ta příprava probíhá úplně jinak a vlastně ty pokroky jsou jiný. Takže přeskočíme do další místnosti, já mu tady dohnu. Tak, máme, v výškovi máme dvě rašírny. Dřív to byla místnost, nebo takhle, my jsme vždycky všichni ptali, proč rašírna, tak jednak, že tam raší nápady teda. A dřív tam rašili kytky, které už moc neraší, spíš jako tak vydechávají, což není dobrá vizitka, uvědomuji si to, ale učíme se, makáme na tom. Tak toto je čistá rašírna, kde třeba je šicí stroj, tady jsou různé bavlnky, háčky na háčkování, pletací je více přízad, tak. Takže tady probíhají takový ty rukodělky, když se někdo potřebuje zašít a chce si tady něco uháčkovat nebo prostě být v klidu, tak jde sem. A pak máme vedle, a teď to nesmím splíst, tohle je barevná rašírna, nikoli špinavá, až mi to vždycky naskočí, když máme číslo, tak máme tu špinavou. Tak máme barevnou a tady probíhají všechny ty patláma, matláma, takový to slizy, jako asi druhým nebo třetím rokem prčí, že se vyrábí slizy, takže tady, když to prostě spadne a je to celý špinavý, tak to až tak nevadí. Tady teda jsou vidět, tady jsou ty pomalované zdi, jak jsem o tom mluvila, že když mají tu potřebu, tak si to prostě pomalovali tak, jak potřebovali. Pak máme jednu místnost, která dřív bývala řádírna, teď je to, vlastně nevíme, co to je. Teď máme dvě místnosti, které jsme měli herna, tak tohle pravděpodobně herna číslo 2, ale asi to bude získávat nějaký svůj nový účel a nový název. Tady zase pódium, to je hodně důležité, abychom měli pódium, potřebujeme pódium, protože se často u nás vznikají různé sekce nejrůznějších lidí, kteří třeba chtějí dělat divadlo, zpívají, tancují, vznikaly tam různé kapely. A tak jako aby měli kde vystupovat a dupat a tancovat prostě, tak na této pódu je fakt bytelný, takže jako když tam dupete, tak se vám nic nestane a nespadnete. No a vedle je ta herna asi teda jednička, kde jsou všechny možné hudební nástroje. Nahoře máme patýrko, kam si můžete zajít, jsou tam ještě nějaké stolní hry. A tahle místnost není úplně taková ta klidová, tady neočekávají to klid a ticho. Pak nejdůležitější místnost pro věkovku cca 6 až 8, 9, 10. Kosmeťák, dřív to bývala klidárna, myslím, teď je to tady různý čuperky, miliony prostě tady laků na nechty od lakovačů, nějaký masky tam mají. Můžete přijít, když vám přijdete na návštěvu, můžete přijít a můžete být zkrášlení podle představ našich kosmetiček a kosmeťáků. A je to taková pěkná místnostka. A holky si tam často, říkám holky, protože fakt jako málo by tam jde nějaký klub. Takže se tam všelijak zkrášlují a když třeba máme nějakou školní akci, tak si tam dají kasičku a vybírají na to, že někomu pomůžou, aby vypadali. Tohle je místnost, které jsme opět měli problém vymyslet jí název, proto nevím, jestli to úplně vidět, jmenuje se stále Bezejmená, už vlastně druhým rokem vstupuje do svého druhého roku názvu Bezejmená. Tady jsou různé věci spíš pro ty menší děti, než jsou třeba ty procvičovací seště, kdyby by někdo chtěl a tak. Protože jsme škola, tak musíme mít knihovnu. Já jsem vyfotila jenom tu část té odborné knihovny, protože když jsem připravovala fotky pro tuto přednášku, tak jsme měli celou školu totálně překopanou. Malovali jsme, škrabali jsme zdi. A v podstatě tohle byla jediná taková čistá část té knihovny. Kdybych vás vzala z druhé strany, tak tam na zemi byly taková kupa knih prostě všude. A já jsem se to snažila nějak dát do nějakých škatulek a dát tomu nějaký názvy, aby se to dobře hledalo.
protože já knížky miluji, já jsem teda ta češtinářka tam. A dělá mi hrozně zle, že to nemá nějaký jako, že to tam nemá nějaký řád, ty knihy. A už asi 3 roky na tom usilovně makám, tak teď už jsem jako na dobré cestě, takže já se posouvám a stále se zlepšuju. Prosím vás, můžu jenom rychle, já teď nevím, jestli jsi to neříkala, no. Ale vy jako vy to máte teda nějak rozdělený nebo? Ne, my tam už jsme tam vlastně od 1. do 9. třídy. Jo, jakože všechno dělají děcka dohromady. Jo, pokud chtějí, tak jo. Jo, jo. Třídníci jsou nějak zapsaní, ale můžou se tam pohybovat tak, jak potřebují. Může tak funguje s vybavením, jak vybírat, co si třeba koupit, co máte, máte nějaký omezený budget, a to každý to dítě bude... No, já skoro žádný budget. Takže když někdo přijde s tím, že já bych chtěl to, tak jsou dvě možnosti, jako pojďme se bavit o tom, jak na to sežereme peníze, anebo pojďme si to vyrobit, což jako už úplně nejde, třeba bude, asi nezvládneme vyrobit zatím, ale něco jako, něco se tam dá vyrobit, a říkám, většinou jako objíždíme takový ty bazary, nebo když někdo něco vyhazuje, tak my to bereme prostě, na půdě to máme a pak to, Ale jinak rozhodujeme se samozřejmě společně u všech těch věcí. Můžu ještě? Ano. Chtěl se tam, že když tam teda to dítě ráno přijde do školy, tak co může? Jakoby může třeba celý den jít do té řádírny a tam být? Nebo jak jste tam říkali, to asi ty 4 předměty, nebo 4 předměty, tak máte tam dále nějaký rozvrh a to dítě ví, že tam může přijít tu hodinu na ten rozvrh. Jo. Jo, nebo prostě tam je třeba daný, že třeba aspoň jednou týdně na tu hodinu prostě musí přijít. Tam potom třeba, když přijde ta inspekce, tak Je to tak, že vlastně my se scházíme, jako, že ta škola je otevřená od 8 hodin, takže kdokoliv může přijít od 8 hodin a nějaký oficiální zahájení je v 9 hodin. Když se všichni teda jako scházíme a právě podají ty informace, co se kde bude dít. Takže kdo chce, tak tam tu nabídku dá, jednak je, to je zase nabídka od dospěláků, ale je to i nabídka u dětí. Třeba někdo slaví narozky, tak řekne, že kolem poledne bude party třeba v té kuchyňce. Já třeba tam můžu nabídnout něco z češtiny, takže se ví, kde se co bude odehrávat. Plus ještě máme na chodbě, máme takový velký tabule, kde vlastně jsou rezervace místností, takže já, když bych chtěla mít nějakou lekci, tak si musím vyblokovat tu učebnu, napíšu tam, nevím, třeba Ička, že se bude učit nějaký tvrdý I, tak si tam vyblokuju prostě a je to tam pro mě vyblokovaný. A zase ti lidi, když by bloudili, tak se na té chodbě můžou podívat a vidí, jo, Gábina je v téhle místnosti, dělá tam Ička, můžu za ní přijít. A nebo nemusí. Ale není to tak, že bychom si řekli, že jako máme, že něco je víc, něco méně, na něco musíš chodit, na něco nemusíš chodit. My to jako argument je vlastně takový, že když oni sedí v těch třídách a koukají z okna a nevnímají, tak je to úplně to stejné, jak když prostě nám třeba nedojdou na lekci. Takže je to úplně na nich, jakým způsobem se oni budou posouvat, budou rozvíjet a budou se učit to, co potřebují. Necháváme to na nich. Ano. Jak se pak ale řeší? Přesně to, když někdo přijde třeba z toho ministerstva a řekne, jako, že musíte být jako nucený nebo nucený tím dětem tohoto aspoň jako vysvětlit, ne? Že, jako, že když nám dělá jako vůbec nic a někdo přijde na kontrolu ani nesplní to, co po nich chtějí, tak to stane co? No, tak můžou snížit dotace, že jo? Asi by i tu školu mohli nějakým způsobem zavřít nebo dát podnět třeba k odvolání ředitelky, no, aby zřizovatel... S těma dětma nějak, jako, aby tohle věděli, nebo prostě... Jakože že máme různý rizika, které nám hrozí, to děti vědí. Jo. Jo. Takže jako oni sami se snaží třeba toho docílit? Ne, nemyslím si. Já si myslím, jako, že když tam nemáte tu motivaci, tak jako proč byste to dělala? Jo, je to spíš o tom, jak jako budeme argumentovat, nebo jak argumentujeme při těch nejrůznějších kontrolách. Takže to vlastně od umění argumentace. Asi jo, no, asi o tom, kdo tam přijde a jakou optikou se na to bude dívat, na to, co se tam děje. Jo, třeba já vím, že v různých krajích prostě ta inspekce se dívá na různé věci různým způsobem, takže těžko říct. Jo, ale jinak jako zas, aby to bylo fair, tak vlastně každý ten člověk, který u nás nějakým způsobem studuje, je u nás zapsaný, tak dostane ty výstupy. Ví prostě, k čemu by měl dojít za 5 let, za 9 let. Ví to a pak vlastně my se jak kdyby scházíme a díváme se na to, škrtáme to tam, abychom měli nějaký jakože teda podklady pro tu případnou inspekci, tak je to tam zaškrtnutý, co zvládá, co nezvládá. A říká si to prostě on sám, ale kdybychom řekli, že tohle jako nechceme dělat, kdybychom se jich zeptali, těch dětí, tak vám řeknou, že prostě jim je to úplně jedno. Takže oni tedy v podstatě jo. Je ta škola, jak se studuje?
Ale když to dítě teda má možnost těch 9 let třeba ani jednou nepřijít na třeba matiky. Jo, ale zase je to o tom, co už tady padlo několikrát, že se učím v každém okamžiku svého života, takže třeba, když oni ze začátku to bylo tak, nebo třeba hodně na přeskušování domškoláků, kteří k nám dojíždějí, tak třeba začnou vykládat, no já jsem v tomhle pololetí hodně dělal matiku. A my se jich teda ptáme, a co to pro tebe znamená ta matika? Jako dojde samo, že jo. Stejně jako, že čtení a psaní, že k tomu asi tak. No jasně, samou. Přesně tak, jo. No, ale jako já jsem se neptal, jakoby, jestli má tu možnost. Má možnost přijít a má možnost nepřijít, je to na něm. Jo. A právě jako je pro nás důležitý, jako když už teda jako se něco má objevit na tom vysvětšení, chtějí to tam mít, tak jako ta motivace, proč by to tam mělo být. Jo, a co pro tebe znamená matika, co pro tebe znamená čeština. Třeba pro mě je to to, že jako si dokážu spočítat, někdy hůř, někdy líp, že kolik bude stát, já nevím, můj nákup. Třeba, to je pro mě matika. Aktuálně to v tenhle okamžik ve svém životě na vyšší úrovni nepotřebuju a kdybych potřebovala, tak buď proto budu dělat, anebo hol tu motivaci nemám tak velkou a nebudu proto dělat nic. Stalo se někdy, že by někdo takhle nepřišel vůbec na matiku? Jakože já bym se tam neměl vlastně celých 9 let, že by tam no, no. Ale jestli se, jako je tam někdo, o kom víte, že vlastně chodí, na nějaký předmět vůbec nechodí, že tam nikdy nebude. Jo, ale oni prostě, když se podíváte na tom prvním stupni, když se podíváte na ty výstupy, které tam jsou, tak ta třetí, pátá třída většinou, takový to čtení, psaní, počítání, tak ty lidi jako mají tu motivaci se tady tyhle věci učit, jo. Naprosto upřímně 80% se to naučí přes počítače, protože to tady nemám zrovna vyfocený, protože to byla jedna z místností, kde byly nanošeny všechny věci, když jsme malovali, tak jedna podle mě z nejdůležitějších místností pro ty děti je místnost, které říkáme pařírna, kde jsou počítače, kde jsou tablety a kde většina z nich tráví velké množství času. A přesto se naučíte to, co potřebujete, že jo? Když si chci s někým, já nevím, domluvit prostřednictvím toho, že v té hře něco napíšu, chci od něho něco koupit prostě v té hře, tak mu to prostě napíšu a postupně se to učím. Takže třeba důkazem toho, když teda jako chceme vidět, jako že ty děti se někam posouvají, že nezakrňují, tak by mohl být třeba můj syn, který v životě nebyl na žádné lekci čtení, psaní, počítání. A já jsem zjistila, že umí číst tak, že jsme někde šli. A on se takhle podíval na billboard a říká, je, tenhle barák prodává pan realitní makléř Novák, ne? Říká, jak to víš, on si to přečet, ne? A já jsem to fakt jsem to nevěděla, jo? On si prostě přežil realitní makléř a Novák, nevím, on se asi jmenoval jinak ten borec, ale to je asi úplně jedno. Tak to byla moje taková zkušenost, že jsem zjistila, že můj syn prostě čte a jako on nepotřeboval, jo, jasný, plete si písmenka, třeba je obrací nebo to, ale když potřebuje, tak se dorozumí. Jo, a takhle to má i s tou angličtinou, že jako nebyl v životě na lekci angličtiny, ale zase troufám si tvrdit, že má o dost lepší slovní zásob než já, která jsem z angličtiny maturovala v tenhle okamžik. Jo, protože já se v ní dál nerozvím, já tu angličtinu nepoužívám, já pořád, já pořád zkůhrám, že prostě jako chtělo by to něco s tou angličtinou dělat, ale vlastně jsem se nedostala do takové situace, kdybych si řekla sakra, něco s tím fakt začni dělat a začala bych s tím něco dělat. Čas od času chodím na nějaké lekce a třeba se něco dozvídám, ale není to o tom, že bych se tomu systematicky věnovala. A on to nepojmenovává, že se tomu systematicky věnuje, on to prostě žije, protože hraje, já nevím nějak. Já fakt nevím, co tam hraje, ale spousta těch věcí je v angličtině, kde prostě, když chce zjistit, co se tam děje, tak tu angličtinu reálně používá, že jo. A navíc jako ještě ty slovíčka si předává jako do češtiny, přetahuje do češtiny, takže často jako já se i musím zeptat, co vlastně mi říká, že jo, protože já to nevím, jako. Ještě do toho, ano. Že tady padl argument, že vlastně ty svobodné školy nebo ty pětileté školy jako existují, že mají jako dobrý výsledky. No. Tak mě zajímá, jak se vlastně dá jako hodnotit, nebo co se jako hodnotí jako dobrý výsledek, jako jestli ten člověk je pak vyhodil spokojený, nebo se hodnotí, jestli má 3 tituly, nebo 2 tituly, nebo jako co se na tom vlastně hodnotí, nebo jak se tohle teda jako zjistit, jakoby, jak ty děti pak, jako jestli se tohle to nějak, jako jestli to třeba sleduje, ne? To je asi na každým z nás, že jo, každý to má postavený nějak jinak, jako co je pro mě jako hodnota toho, že jsem v něčem dobrá. A když se k tomu dostanu, tak z toho mám třeba radost a jdu dál, nebo si řeknu, jo, super, dosáhla jsem nějaké mety a jdu dál, to nevím, jo. Ale takový jako třeba něco, když
chceme něco měřitelného, tak máme třeba 99% úspěšnost u přijímaček. Dostávají se na školy, na které chtějí. A jenom z toho důvodu, že prostě se učí to, co potřebují na ty přijímačky. Nevím, jestli tam zůstanou, jestli všichni odmaturují, jestli se budou věnovat tomu, co chtějí. Já to prostě nevím, možná jo, možná ne. Zpětná vazba je taková, že často jim to tam přijde jednodušší, protože oni přesně řeknou, teď dělej to, teď máš matiku, teď dělej to. Takže často od nich slyšíme, že na té střední škole je to v tomhle směru pro ně jednodušší, než to bylo ve škole, protože tam jim nikdo neřekl. A třeba pro prvňáky, když k nám přijdou, tak je to tam zatraceně těžký. Jo, protože fakt to tam není o tom, že jako zazvoníme si hezky a prostě teď tady máš tu češtinu s tou hodnou paní učitelkou tady v té třídě s tím sluníčkem a budeš se učit, jak se píše velký psací A. To je, ale přestože to jako bylo těžší nebo to tak hodnotí, tak pořád to jako nehodnotí jako negativně, ne? Nebo... Jako ti, co to hodnotili negativně, tak tam samozřejmě nejsou. Jako já netvrdím, že jsou všichni jako spokojení s naší školou, to je jedna věc. Druhá věc, taky dřív, když jsme tam přijímali ty lidi, tak jsme v podstatě brali kohokoliv. Teď už prostě si nedovolíme vzít si jako kohokoliv, jako dostat se k nám je hrozně složitý. Nejdřív musíte vyplnit dotazník, který je dostatečně dlouhý na to a má dostatečně debilní otázky na to, aby to, já nevím, třeba 50% lidí odradilo, jestli řekne, no tak na tohle, jako fakt na to kašlu. Jo. Pak když teda nám přijde ten dotazník, tak máme návštěvní komisi a návštěvní komise spočívá v tom, že lidi, kteří jsou součástí návštěvní komise, jak se sejdou právě v té kuchyňce nejčastěji a pročtou si ten dotazník a řeknou si, jestli vůbec nám stojí za to si tady toho člověka pozvat k nám, jestli to není ohrožující třeba. Jo, protože on, jako spousta lidí se ohání tím, že jako svoboda, všichni jsme hrozně svobodní, ale pro většinu lidí svoboda spočívá v tom, že ano, můžeš si vypracovat tady ten pracovní list, který jsem ti tady připravila, můžeš si vybrat, jestli to budeš dělat na koberečku, nebo tady v lavici, nebo s paní učitelkou, nebo tady s Pepíkem z druhé B. Jo? A takhle si většina lidí představí tu svobodu, což my to tak právě nemáme. Takže na té naší komisi se dohodneme, vezmeme, přijdeš, nepřijdeš. Když teda projde tímhle sítem, tak u nás musí strávit 3 dny, aspoň 3 dny, ideálně celý týden, úterý, středa, čtvrtek, úterý z toho důvodu, že jezdíme na výlety, středa prostě nějaká klasika, aby se to tam vyzkoušel, jak to tam je, a čtvrtek z toho důvodu, že máme s ním, protože ne každý ho to baví a ne každý chce rozhodovat, jo, v té škole prostě. Takže aby si to vyzkoušeli. Pak následuje nějaký pokec, kde se bavíme s těma lidma. Na tom sněmu ti lidi ještě můžou říct, jestli chtějí nebo nechtějí u nás nějakým způsobem být. A pak většinou ještě následuje pokec, kde se zase bavíme o tom, co tam viděli, co jim třeba přišlo ohrožující pro sebe, pro to dítě, co by si třeba tam nedovolili, v čem by to dítě brzdili nebo naopak, v čem by měli potřebu ho tlačit. A až potom dochází k hlasování, který dřív bylo o tom, že jsme házeli do kasičky, prostě do nějaké nádobky, házeli jsme tam ano, ne, nebo tak. A teď je to o tom, že fakt si nad každým tím člověkem sedneme a bavíme se prostě a padají tam ty argumenty, protože pro nás důležitý, jako jestli ho tam chceme nebo jestli ho tam nechceme. Stejně jak on se může rozhodnout, tak my vnímáme tu potřebu, že je pro nás důležitý, abychom se mohli rozhodnout i my. Jako. Já to třeba mám tak nastavený, že já bych taky nechtěla, aby mi každý vlezl třeba do postele a spal tam se mnou a jedl mou svačinu a moji snídaní. Takže i v té škole, i proto nás je tam tak málo, protože v okamžiku, kdy nás bude 100, tak bude hrozně těžký se rozhodovat. A už by to bylo o tom, že většina se zhodla na tom, že prostě tady toho člověka bereme. Ale fakt je důležité, abychom s tím člověkem byli všichni v pohodě. No. Když je toho dotazníku, tak třeba když tam lidi už si prostě dotí ze školky, tak to významně tak pro mě bylo důležité. Jo, tam je to, jo. Na základě toho, co oni napíšou zvědět. Aha, jo. Tam je to těžký, no. No a... Poslední místnost, kterou jsem pro vás připravila, tak je tělocvičná. To se říká, jsme škola, tak máme tělocvičnu, nemusíme to řešit s nějakýma smlouvama někde v místním Sokole nebo kdekoliv jinak. Do tělocvičny chodí většinou všichni rádi, ale zase není to o tom, že by probíhala nějaká běžná lekce, běžná hodina tělesné výchovy, na kterou přijdou třeba všichni prvňáčci, všichni druháčci, ale je to o tom, že se vlastně domlouvají a kdo chce, tak tam dochází. To byla poslední místnost. A je prostor asi na vaše, jestli Urza nemá v plánu něco jiného. Tak. Já ti moc děkuju za přednášku. My budeme tady ještě spolu asi zodpovídávat dotazy za chvilku. Já tady jenom něco ukončím, než se k těm dotazům dáme. Mám tady nějaké shrnutí té přednášky, tady na začátku to, co jsem říkal já, že vlastně ta povinná školní docházka, že je fakt jako zlá, to povinné vzdělávání trošku míň.
pak, že stát si uzurpuje teda nějaký monopol na, na to vzdělávání. A nakonec teda tady mluvila Gabriela o tom, že teda ten Ježek ve skleze, to jsem tam napsal já, je oázou svobody, to tam nepsala ona, aby zdala, ale jenom do takové míry, do které to legislativa dovolí. Takže tohle by bylo tak nějak k té dnešní přednášce. Ještě než se dostaneme k diskuzi, tak bych vás za prvý rád pozval na příští přednášku, která bude 1. říjnovou středu, 7. října, a přednášek bude Dan Steigerwald. Původně tohle to měla být aprilová přednáška, která vycházela na 1. dubna, takže jsem o to požádal někoho vtipnějšího, než jsem já, což na to je Dan úplně ideální kandidát. A vymyslel si téma, proč je levice ve všem lepší, tedy až na ekonomii. A takže to bude 7. října v 19 hodin. Na Facebooku si můžete k tomu najít událost a rovnou se tam můžete přihlásit. Potom ještě další věc, hned zítra máme live stream taky o vzdělávání. Bude to se Zdeňkou Staňkovou, kterou určitě znáte ze Svobody učení. Takže zítra v 7 večer na YouTube na live streamu. A ještě vás chci poprosit o dobrovolné příspěvky, komu se přednáška líbila. Svobodný přístav je organizace, která je úplně jako... Je to neziskovka, která nebere žádný peníze od státu ani od Evropské unie. Máme peníze jenom od vás, který oceňujete naší práci, takže kdo chcete tu přednášku nebo jiné věci, co děláme, ocenit, tak můžete tady přispět. Máte na tom i adresy na kryptoměny. Tak, tohle je všechno pro tu část přednášky a teď kon. Vlastně požádám ještě Gabrielu, aby jsem šla se mnou a můžete se nás na cokoliv ptát, případně s náma diskutovat, prostě co budete chtít. Pokud máte dotaz na někoho, tak řekněte na koho a jinak se můžete ptát obecně. Jo, vy si na webu v sekci pro zájemce, možnost návštěvy školy, je to tam. Tady byl nějaký dotaz? Jo. Vás to stojí úsilí to papírování a časově nebo denně, nebo jak, jako nějakou představu, hrozně moc, já jsem asi navíc člověk, který je docela chaotický, takže učím se to nějakým způsobem si to poskládat, abych tomu byla v pohodě, ale ještě to úplně neumím, třeba... Jako ty třídnice, a takovýhle věci musíte vést přeci. No, právě. A ještě ty, jo, já nevím, omluvenky a všechno. Jo, tak tohle je třeba klikačka, jako, že jo, to je v pohodě. Ale spíš vymýšlet tak, jako, aby se to... Aplikáte teda prostě třeba večer, jako třeba hodinu, než to všechno klikáte, nebo to děláte? To by ani nemůžu říct, protože to je fakt šílený. Třeba teď byly jakože 2 měsíce prázdnin a já jsem vlastně z těch 2 měsíců prázdnin jsem byla 14 dní někde mimo tu budovu, jinak v podstatě jsem byla tam. A jinak třeba včera jsem tam byla asi do 9, když jsem odjížděla, právě jsem dělala ty nové příchozí, dávala jsem je do těch složek a říkám, já to neumím, on třeba někdo jiný by to dělal rychleji, lépe a nevím. Kde příklad z vás máte tu školu jako fyzicky? V Brně, ve středu města. Musím tě zeptat, jaký je rozdíl jenom mezi povinnou školní docházkou a povinným vzděláváním. Jo. Povinná školní docházka znamená, že musí ty děti docházet do té školy, přičemž a musí být v nějaké škole zapsaný. Přičemž třeba v České republice je možnost, pokud to ředitel povolí, ale není na to právo rodiče, ale může to ředitel povolit, umožnit domácí vzdělávání, ale je to domácí vzdělávání s přezkušováním v té škole, což znamená, že ty dítě sice jako teoreticky nemusí být v té škole, ale stejně tam musí pak chodit a nechat se zkoušet a hodnotit. A povinný vzdělávání znamená, že ten rodič je povinen nějakým způsobem vzdělávat svoje dítě, tedy na ně nějak úplně nekašlat, ale nemusí to vůbec dělat přes nějakou školu, ani to dítě nemusí být v nějaké škole zapsáno, případně ani nemusí chodit na žádné přezkoušování, a je to třeba ten unschooling a podobně, kdy vlastně tam by se řešilo pouze to, kdyby třeba někdo udal toho rodiče, že to dítě třeba týrá, tak by na něj přišla sociálka, ale že tam není vůbec ta povinnost toho mít to dítě zapsané ve škole. Vlastně v České republice musíte mít každý dítě zapsané ve škole, jinak ho odebírá sociálka. Oproti tomu tam, kde není povinná školní docházka, tahle ta povinnost není. Ale jakoby teda to povinné vzdělání, jakoby, jde to nějak vymáhat s tím státem? Tohle to je vždycky... Jestli jsou nějaký ty obory, jakoby... Ona je to formulace v ústavě a některé ústavy říkají povinná školní docházka, některé ústavy říkají povinné vzdělávání a následně na to ještě...
ale jsou nějaký zákony, že jo, které jsou tý, jako pod tou ústavou a které v té dané zemi vždycky určují, jak a co a co přesně. Čili jakoby i to, že je někde napsáno povinná školní docházka, nemusí teda nutně ve všech případech znamenat, že to dítě musí denně chodit do školy, což je třeba Česká republika, kde máme v ústavě povinnou školní docházku, ale následně zákon umožňuje to, že to dítě může se učit doma. A tam, kde je povinný vzdělávání, tak to ještě třeba neznamená, že ten zákon nějakým způsobem nemůže nutit ty rodiče k něčemu. Ale jako je to docela komplikovaný a každá ta země to má jako trošičku jinak. A já taky neznám úplně všechny. Jakože tu Českou republiku docela jo, a pak znám nějaký jako evropský, ale jako nevím zase úplně, jako, že bych pro každou zemi to dokázal říct. Tak, nějaký další dotazy? Ano? Je to takový pohovor, popovídání si nad materiálama, který vlastně dovezli. Takže si vykládáme. A zase je to o tom, že nějaký vyplňování je na rodičích, takže oni přijdou potom s těma vyplněnýma materiálama, předvyplněnýma. Oni dávají návrh na slovní hodnocení, případně na známky, které se potom objeví na tom vysvědčení. Tak. Já mám taky dotaz na Gabriela, takže už jste to trošku zmínil, ale jestli teda máte nějakou zpětnou vazbu těch absolventů, kteří vlastně přejdou na to vlastně jako střední studium, to běžné, jestli to je pro nějak jako nesnesitelný nebo naopak. A případně, jestli právě člověk má ještě nějakou vlastně svobodnější volbu, třeba jako u vás na vyšší škole, tak jestli tohle samé jde někde vlastně jako na střední škole. Ta zpětná vazba, říkám, jo, zatím to, co se ke mně vždycky dostalo, tak jako nějakým způsobem tam ti lidi fungují, nikdy to nebylo o tom, jako, možná to říkají, ale mě nikdo nikdy neřekl, je to úplně v prdeli, že prostě jsem byl v Ježkovi, kdybych tam nebyl, bylo by to jiný, mohl jsem to třeba zvládat líp, nevím. Nikdo mi tohle neřekl, naopak je to právě to, co jsem zmiňovala, že je to tam pro ně jednodušší v některých věcech. A jako jasně, některé věci určitě dohání, to o tom žádná, jo. A další věci, jestli je to možné i na střední škole, postupně se to nějakým způsobem daří, jak jde. Já třeba žádám už asi, teď to bude po pátý nebo po čtvrtý, o to, aby mohla vzniknout i střední škola Ježek bez klece, a zatím mi to bylo vždycky zamítnuto, takže tak. No. Děkuji. Tohle třeba to, o čem jsem mluvil, ohledně toho, že vlastně je ten monopolista na to vzdělávání, že jo, jakože já jsem třeba dost přesvědčen, že Gabriela by udělala dobrou střední školu, ale prostě protože ministerstvo si to nemyslí, tak prostě je to zamítáno. No. Ještě v tom systému, kdyby teda jako nebyly ty regulace vůbec, kdyby nebylo co? Nebyla regulace, jo. Jako školská legislativa a podobně, a vlastně de facto stát by jako nevybíral ty daně, tak z čeho by bylo financované to školství, jak by to bylo v té ideální situaci tady? Když si představíte ideální Českou republiku bez regulace, oblasti vzdělávání, tak jak by to vlastně fungovalo? No tak to by nebylo jako jedno velké školství, že jo? Tam by nebyl tam jako to je podobné, jako když byste se zeptal, z čeho by bylo financovaný IT, jako. Nebo z čeho by bylo financovaný jídlo, nebo takhle. No tak to je úplně stejný, prostě. No tak když říkám, bylo by to úplně stejný, jako to máte ve všech jiných oborech, což znamená, že můžete mít školu, kterou si platí rodiče těch dětí. Můžete mít komunitní vzdělávání, kde si ty rodiče střídají svoje děti a prostě vzdělávají nějak sami. Můžete mít rodiče, kteří mají prostě svoje děti doma. Můžete mít prostě jako x způsobů, můžete mít nějaký kroužky, můžete mít vzdělávání přes internet. Můžete mít jako x způsobů, který může být každý financovaný jako po svém, že jo. Takže úplně stejně jako teďkon máte jako jedno školství, do kterého jde prostě 200 miliard daní a s tím se něco dělá. Tak ale nemáte úplně stejně tak jedno třeba, já nevím, odvětví prostě IT, do kterého dejí jedny peníze a dělá se to, takže si tam koupí, co potřebuje prostě. Mám nějakou záruku, že to postihne každý dítě, že každý dítě bude muset jít nějakým způsobem se vzdělat? Jakkoliv se bude muset vzdělat? Já chápu, že berete jako cestu pro procházku parkem jako vzdělávání, ale jako by nějaké pouze vzdělat třeba jako víc. Počkejte, já teď nevím to víc, mě to připomíná to jednu věc, kterou jste řekla o tom. Mně přijde, že jako říkáte, víc vzdělat než procházka parkem. Jako, nevím, jak to máte vy, a přijde mi, že pořád máte jako to vzdělání v té škole a pak jako ne, to nějaký jiný mimo. No, ta procházka parkem je přece strašně důležitá část vzdělávání. A samozřejmě, že je. Mně přijde, že... No, ale řekla jste, že jak by se vzdělal jako víc. Mně přijde, že věci, které jsem ve škole, které jsem v životě fakt potřeboval, mě rozhodně neřekli ve škole. K těm jsem se nějak musel dojít.
A tím myslím věci typu, já nevím, že emocionální bolest si typicky působím sám, než by mi ji působil někdo druhý. Že odpuštění dělám pro sebe a ne pro toho, komu odpouštím. Že prostě a x takovýchhle věcí. Komunitní školy vlastně nejsou třeba. Cože? Z jakého důvodu by byla ty komunitní školy, když nejsou třeba? Jaký komunitní škola? Že by byla jako školy, že by fungovala nějak komunitně nebo na dobrovolnické bázi, tak jako by vznikla by nějaká potřeba, nebo jak by to vznikla? Já neříkám, že školy nejsou potřeba, já říkám, že by neměly být povinný. Mně je to jedno, jakože ať si každý chodí do školy, kam chce prostě. A když to nepustí, ne všechny ty děti, bude někdo, kdo má třeba rodiče, nebo prostě... Ale já bych to rád ještě dokončil, to, co jsem říkal prostě. To, co třeba, každý máme v životě jiný věci, které považujeme za důležitý. Mně přijde, že věci, které jsem se dozvěděl ve škole, si stejně vygooglím za chvilku. Ale věci, které mě ve škole fakt jako neřekli, a to jsou ty, které jsem tady jmenoval, a bylo by prostě x dalších, jakože třeba, jak poznat sám sebe, no tím, že vzdám se kontroly v nějakém bezpečném prostředí a tak podobně, nebo že sám vystupuji ze své komfortní zóny a tak dále. Tohle mi nikdy nikdo ve škole neřekl a jsou to věci, kterým jsem se musel dojít. A jak jsem tady říkal o tom, že to vzdělávání je o nákladu obětované příležitosti. Já jsem, protože jsem musel sedět na spousta hodin, kde jsem rozlišoval nějakou tu sedmikrásku od té druhé, které mě vůbec nezajímaly, tak jsem, no dobře. A tak to zkušenost má v podstatě každý, že musel sedět u něčeho, jenom někomu se nelíbila sedmikráska, někomu se nelíbila zrovna v tu chvíli matika, někomu se nelíbil jazyk. Je jakože fakt asi málo lidí, který by měl tu zkušenost, že úplně všechno to, co ho zrovna učili v té škole, by bylo to, co by přesně teď jako potřeboval a šel by to dělat sám. To byla asi hodně velká náhoda. Takže jako každý tam musel strávit nějaký čas něčím, co mu pak k ničemu nebylo prostě. Já se jenom ptám, když budou vznikat nějaké takové školy nebo nějakou skupinky, to je jednak to nazveme, nějaké dítě nebude mít třeba rodiče a zrovna se o něj nikdo nepostará. Tak jestli bude mít nějaký jako přístup k těmhle skupinkám, pokud někdo neřekne dobrovolně, pojď sám, my o tebe vůbec nic nechceme. A je teď jako dítě, který nemá rodiče, tím teď... Ne, dítě, který je v tom systému, no to nebude systém, dobře. Bude to de facto nějaký prostředí, kde budou de facto třeba nějaké školy nebo skupinky, komunity. A teď bude prostě, jestli já mám nějakou záruku, nemám evidentně, že jakoby každý to dítě dostane, nebo se bude moct nějakým způsobem třeba v rámci té skupinky rozvíjet. A máte tu záruku dneska? No tak jakoby, byste si protiřečil, aspoň má záruku dostat se do toho formálního vzdělávání, můžeme se mluvit o kvalitě, ale jste říkal, že je povinná, že evidentně no. Má, jak jste říkal, dvě pozitivní svobody, kterou si vypletete. Ale to přece nemá, to přece nemá, tak... Počkejte, jak si pletu s donucením, ty tady to je donucení, když povinná školní docházka je donucení přece. Ne, nepřirovnal se jich k donucení, já jsem říkal, že k tomu, abych měl pozitivní k tomu, abych měl pozitivní, na prvním slajdu jsem říkal, že k tomu, můžete mě nechat domluvit, můžete mě laskavě nechat domluvit. Na prvním slajdu jsem říkal, že pozitivní právo není donucení pro toho člověka, který toho práva využívá, ale že k tomu, aby někdo mohl mít pozitivní práva, aby lidi mohli mít pozitivní práva, na druhé straně někde musí být donucený někoho jiného, ne toho člověka. Že vlastně to pozitivní, jste přirovnávala si pozitivní svobodu jakoby potom implicitně k otrokářství, jo? Implicitně. Prostě bylo co z toho valo. Otrokářství jsem mluvil u povinné školní docházky. Ježíšmarie, ale byste to nespěl v jedné větě, mě přijde, že mi říká, že mi argumentovat, ale vy neumíte argumentovat, prostě je to jedno. To bláho. To je v pohodě. Vy jste asi byla hodně ve škole. Vy jste mi něco řekl a přitom sám prostě to takhle máte. Počkejte, co jsem a tak... Ale prostě ne, byste mi neodpověděla na otázku, že každé dítě bude mít možnost se rozvíjet v tom systému. Nebude, no. Tak neodpověděl jsem na otázku, jestli každý dítě se bude mít možnost rozvíjet. Já říkám, že buď se každý dítě má možnost rozvíjet anyway, což si myslím, že ano, pokud není zrovna mrtvý nebo na přístrojích nebo něco takového, a nebo berete nějaký jako rozvoj, který třeba vy budete hodnotit, že bude jakože nějaký dostatečný, ale to nemá ani dneska. Ale jste řekl, takže prostě. Jako co? Já teď vůbec nevím, o čem mluvíte. Vy jste se ptala, jestli se každý dítě bude mít možnost rozvíjet. Buď ta otázka fakt platí takhle, jestli se to dítě bude mít možnost rozvíjet, tečka. A bez... Můžete mě nechat domluvit a neskákat mi do toho pořád? Ne, teď jsem mluvil. Buď možností rozvíjet myslíte prostě to, že se to dítě nějak rozvíjí. Jo?
A v tom případě určitě bude mít každý možnost se rozvíjet, krom těch, kteří jsou zrovna prostě na přístrojích nebo polomrtví a podobně, což platí i dneska. A nebo na to slovo rozvíjet musíte naklást nějaký další jako nároky, který byste musela jako přednést, ale prostě pokud se ptáte pouze na to rozvíjet, pak ano, rozhodně se každý dítě bude mít možnost rozvíjet, stejně jako dneska má každý dítě se možnost rozvíjet. Pokud se díváme na kvalitu toho rozvíjení, pak si ji musíme nějak definovat. Jako. Otázka je, jestli se bude moct rozvíjet v něčem, co všemu vy byste říkali školy. Jste říkal, že školy nejsou špatný a říkal, že jste, že by patrně nějaké školy vznikaly v tom systému, tak jestli by měly jako ty děti všechny možnost rozvíjet se v rámci těch škol. Ale já si myslím, že není správně, aby každý měl možnost se rozvíjet ve škole. Ale ne, já nemyslím nějaký institucionální dané školy, já myslím třeba školy, které vzniknou vlastně z těch komunit. Ale já si, to, že říkám, že školy nejsou automaticky špatný, tak tím myslím, že pro někoho nemusí být špatný, ale pro někoho špatný jsou. Můžete mě nechat domluvit? Já nevím, jako jestli... Pro někoho ty školy teda špatný jsou, pro někoho špatný nejsou. A když říkám, že nejsou školy automaticky pro každého špatný, tak tím nemyslím, že by měl mít každý možnost se vzdělávat ve škole, protože pro někoho to dobrá možnost je a pro někoho není. Což znamená, že v systému, o kterém mluvím, by samozřejmě každý neměl možnost se vzdělávat ve škole, ale tohleto si myslím, že jako to, že školy nejsou špatný, neznamená, teda, že by každý měl mít možnost se vzdělávat ve škole, to jsem nikdy neřekl. Pak otázku, jak poznáte, kdo pro koho je vhodné vzdělávat se ve škole a pro koho ne. A jak to poznáte vy? Já nevím, jste říkal, že i pro někoho je a pro někoho není. A jak to, to nikdo z mě někdo nepozná, že jo? Ale to, ale jako to, že to nejde poznat, neznamená, že je dobrý automaticky všechny nahnat do školy, že jo? Rozhodně. Já jenom chci říct, že může být ten systém, kde to dítě bude tady podle vás nebo podle nějakého subjektivního názoru vhodné, aby se vzdělávalo ve škole, ale nebude mít k tomu jakoby přístup. To se může stát v tom systému. Ještě jednou to řekněte. To dítě bude teda vhodné podle vás, aby se vzdělávalo nebo podle jedna, jo, takhle, ano. Ano, můžou v tom systému nastat situace, že budou děti, pro které by byla vhodná škola a nedostanou se do ní. Na druhou stranu v dnešní situaci se rozhodně dostává mnoho situací, kdy pro ty děti není vhodná škola a oni do ní musí. Což znamená, co? Já jsem dost přesvědčený, že tohle, protože rozbíjet děti ve školách a jako spousta těch dětí, kteří prostě do té školy jsou donucený a následně třeba spáchají sebevraždu a podobně, to nemůžete vykoupit tím, že máte nějakou hypotézu, že byste měla všechny nutit, aby se náhodou nestalo, že někdo nebude mít možnost. Ne, že byste tady říkal, že jsou ty děti, které jsou vhodné pro tu školu, znamená, že to není nucení. A dneska to je nucení. Ale v tom systému se říkal, že některé děti budou vhodné pro to, aby se vzdělávaly ve škole a nedosáhnou na to. Ano, to se může stát. A to není donucení, pokud... Co jsem přirovnal k donucení? Můžete mi nějak citovat, co jsem přirovnal k donucení? Vy jste říkal, že některé děti bude vhodné, aby některé děti chodily do těch škol, nebo prostě jsou vhodné pro to školní vzdělávání, ale nebudou mít tu šanci se do toho dostat. No tohle není donucení. No a vy jste to teď označil za donucení, že budou donucení... Čím jsem to označil za donucení? Vy možná si to použil... Že dneska jsou donucení chodit do těch škol. To, o čem mluvím, je, že v tom systému, o kterém mluvím já, budete mít pravděpodobně nějaký dítě, pro který by byla třeba dobrá škola, ale ono se do té školy nedostane. Každopádně to, co na to říkám, je, že v tom systému, který máte teď, máte spoustu dětí, pro který rozhodně není vhodná škola a oni tam musí chodit. Takže vy byste radši, aby ty děti, které jsou vhodné do školy, chodit a nemají tu šanci, že to je jakoby lepší situace, když to dítě nemá šanci chodit do školy, až aby jiné děti, které nemají chodit do školy, vlastně jsou donucení do té školy chodit. Takže to, jakoby, to donucení podle vás je horší, než to, že některé děti vlastně by chtěly v tom našem systému se tady jakoby vzdělávat, ale nedosáhnou na to. No víceméně ano, to je jako kdybyste řekla, že pro nějaký lidi je dobrý sex, tak bychom měli všechny znásilnit, aby to náhodou někomu neuteklo, protože by to nemusel poznat. To přirovnává k násilí. Já, necháte mě domluvit? Počkejte, vy teda mi říkáte, argumentační faul znamená, že přirovnávám věci, které nemám přirovnávat. Ne, to je boží. Nemám přirovnávat věci, které každý cítí, že by se neměli... Jo, každý cítí? Já to necítím. Tak vy to necítíte, to je správně. A každý cítí. To je Ježíš, to je škola tady úplně. Každý cítí, jenom mimochodem argumentační fakt. Počkejte, ne, mě by zajímalo. Vy říkáte. Ano, ještě jednou. Vy říkáte, že je lepší ty děti všechny nahnat násilím do školy, aby se náhodou nestalo to, že někdo, pro koho by ta škola byla dobrá, by na to neměl možnost, nebo by to propást. Já říkám, že to je
analogický příklad tomu, jako když řeknu, že pro některý lidi je určitě dobrý sex, možná i pro většinu, a tak bychom mohli všechny znásilnit a všichni by museli mít povinný sex, protože co kdyby se stalo, že by někdo ve světě, kde mu ten sex nevnutili, by o něj přišel a třeba by to pro něj bylo hrozný. A to se určitě stát může. Docházku pro děti, které nejsou vhodné pro školní docházku, ke znásilnění. Je to tak? Ještě jednou. Přirovnáváte povinnou školní docházku pro děti, které tedy nejsou podle vás vhodné, aby se vzdělávaly ve škole, ke znásilnění. No rozhodně. To jsem chtěla slyšet, to odpověď, protože... Rozhodně, je to použití násilí. Je to použití násilí proti někomu, kdo nic neudělá. No dobře, a když tím nesouhlasíte, máte k tomu nějaký argument, nebo je to jenom ten pocit? Já to si myslím, že to je to, jako rozhodně ty děti, které třeba to školní prostředí a ta šikana ze strany spolužáků a učitelů a podobně dovede k sebevraždě, a takový jsou, tak u těch rozhodně bych se neostýchal to přirovnat ke znásilnění. Samozřejmě v každém kolektivu, a to špatně, že je nějaká šikana, je to velmi špatně, ale v každém kolektivu se setkáte s různým chováním a neříkejte mi, že kolektiv, který nemá formálně zakotvená institucí pravidla, se nedochází k šikaně nebo k nějaké... Dochází tam k ní výrazně méně. Summerhill téměř vůbec. Ono právě, tohle to je zrovna zajímavá věc, když se podíváte na ty svobodné školy, kde nejsou zejména kde není věková segregace. Tak tam k šikaně téměř nedochází. Není to, že by nedocházelo vůbec, ale dochází k ní úplně jako jenom jako totální zlomek z toho, k čemu dochází k jiným školám. A ten důvod, ono už je to, jakože tohle to srovnával Peter Gray, to je psycholog právě, který sledoval ty děti. A v momentě, kdy je věkově segregujete a donutíte všechny 15-letý být spolu, tak oni tam logicky potom vzniknou otloukánci. Vznikne tam někdo, komu bude líp sport a vznikne tam někdo, kdo bude zrovna třeba chytřejší a podobně. A přesně tyhle ty jako děti jsou krásnýma cílema té šikany. Oproti tomu tam, kde nemáte věkovou segregaci, tak se úplně přirozeně stane to, že když je 15-letý kluk slabší fyzicky než ostatní 15-letý, tak jde sportovat s 12-letýma a třeba matiku dělá s 16-letýma a tím se té šikaně vyhne. Neříkám, že na 100%, ale je rozhodně, jakože tohle se můžete jako kouknout na první data, že přesně v momentě, kdy tam nemáte tu autoritativní výchovu a zejména tu věkovou segregaci, tak tím šikanu výrazně potlačíte. Tak nastává otázka, na kterou určitě odpovíte, že ne, ale já si kladu, jestli není dobré zlepšovat ty podmínky v rámci toho systému, aby těmhle věci, aby si tyhle věci minimalizovaly, tyhle potřesné věci. Musí se už asi tisíc let, ale už se to nechutí. Moje logika většinou není úplně jako nejlepší. Já si říká, že v systému, kde jsou všichni domícení, školní docházce, asi jako bude docházet vícero případů, kde to skončí špatně, než v případě, kdy nikomu není bráněno se vzdělávat. Takže tam asi budou vznikat případy, kdy to dítě nějakým způsobem, ani mě nenapadá možnost, kdy to dítě se bude kontinuálně snažit se jako nacházet ty cesty a stejně se mu to ani po desátí ani po stí nepovede, než v tom systému, kde jsou všichni donucení a tudíž jako, tam jsou zahrnutí všichni, takže jako já nevím, já logiku většinou jako neovládám dobře, ale tam mi přijde takový... Přesto jsem přesvědčená, že by bylo super hledat ty cesty, aby se všichni cítili v tom systému co nejvíc a aby vlastně docházelo k těmhle případům, jako špatným případům, kdy vlastně někdo si nese nějaký trauma z toho systému, aby k němu docházelo co nejvíc. Prostě jsme o tom přesvědčili. I kdybychom vzali teda jakoby, tu pravisu toho, že se to děje v obou těch systémech stejně, tak v tom systému, kde člověk není nucený v tom systému zůstat, tak může prostě odejít a té situace vyhnout. Zatímco když máte člověka, který je prostě v současném školním systému šikanovaný, tak prostě nemůže odejít, protože má povinnou školní docházku. Tak je to velmi špatně. Takže jakoby minimálně z toho prostě může odejít. Rozumím, můžete změnit školu, ale většinou se vám to opakuje, protože prostě... Protože ten systém je tak nastavený. Ne, protože řekněte, co chcete říct, ale jako ta možnost opustit a změnit školu, jako tam je a děje se, ale neobhajuju tím v žádném případě nějakou šikanu v formálním vzdělávání. Ano. Já jsem ještě chtěla doplnit tomu, jak se tady mluvilo o těch jako sociálně znevýhodněných dětech.
primárně, jako už bych řekla, že každá škola je samozřejmě vhodná pro někoho jiného a asi je, že nebude ideální pro některé děti, standardní systém nebude vhodný pro jiné děti. Ale mám jednu známou, kterou znám vlastně od dětství a jejíž sociální zázemí doma bylo naprosto tragický, skončila nakonec v dětském domově. A až se jako protloukala a myslím si, že zázemí bylo totálně strašný, tak je to holka, která byla velice chytrá, své cesty nachází a myslím si, že dojde, ona je mladší, teda mimo než já, myslím si, že dojde k tomu, že začne jako studovat a přesně to také ten člověk, který by si řekl, hele, to strašně sociální zázemí, prostě ta jako nemá šanci, musím si to nějak dělat. To samé, já jsem v určitém věku byla dítě, kde mě jako mý vrstevníci brali, že nejsem zavodný o sociálním zázemí, v 10 letech jsem si sama vybrala školu, kterou jsem předtím vůbec neviděla, sama jsem se rozhodla, co chci dělat, což dobrý pořád jako příklad takový, že jiní děti to můžou mít jinak. Ale primárně mi jde o to, že když už se mluví o děti, o dětech se špatným sociálním zázemím, tak mi přijde, že jako tohle ten současný systém, on to jako zase jako neřeší, jo? Tak je to dobře, jsme se podívali úplně na to další děti, ale si jako myslíme, že děti, kterým se rodiče vůbec jako nevěnujou, že naženou do těch škol a on se to nějak vyřeší, ale mi přijde, že se to v podstatě jako neřeší vůbec, jo? Že stejně z toho vycházejí dobře děti, které sami nějak tak jako chtějí a které by se možná chtěli skvěle i v této škole, ale taky ty děti, které opravdu v té rodině je to strašný a sami ty děti, jak já nechci říkat, jsou nepoužitelný, no, to asi jako není chyba, ale nejsou motivovaní k tomu, aby se bude dělat, tak na současný systém jim tam zase tak jako nepomáhá, naopak prostě, tak jsou tam, no, a šikala jedna věc, ale pak především jako sociálka, kolikrát jako nástupy sociálky je to horší, než to, když do té školy jako nechodí, jo. Tady je další dotaz. Počkej, ještě tady je dotaz spíš. To není dotaz, to jenom chci osobní zkušenosti okay. Tady tomu, jenom přesně, že vlastně jsem před časem byla, že jsem 3 týdny supovala na jedné základní škole a tam vlastně přesně byly asi 2 nebo 3 kluci, kteří byli přesně asi z toho, dalo by se říct, jako z nevýhodněného zázemí a takhle. A vlastně oni tam měli všechny příležitosti, jak se vzdělat, ale oni z toho fakt jako nic neměli. A jediné, co jim ta škola vlastně jakoby dala, bylo, oni si stejně jako váhali vzadu a malovali si a byli šťastní. A oni vlastně měli přístup ke všemu učivu, co ostatní. Dokonce mám pocit, že jeden z nich měl i asistentku, ještě aby mu to zjednodušoval. A on z toho ale stejně fakt neměl nic. Já jsem to pak viděla, ptala se tam. Tam je pak ještě jedna věc, u těch dětí právě z toho sociálně vyloučeného prostředí a podobně se strašně často stane, že ta škola jim dá start do života, že oni přijdou do nějaké školy, teď jsou už z jiného sociálního prostředí, vyčnívají tam, teď je tam ten učitel, který tam má těch 30 dětí, oni ho štvou a začne ho šikanovat typicky ta třída, dost možná i ten učitel a velice často to potom vypadá tak, že ten člověk, který je teda z nějakého toho jako hroznýho sociálního prostředí, se potom dostane do školy, kdy dostane ten start do života, že jako on by v tom sociálním prostředí neměl jako vlastivědu, matiku a dějepis, což ale v té škole stejně vyignoruje, ale to, co dostane navíc v té škole, je nálepka, ty seš ten problémový, ty seš ten outsider, ty seš ten neschopnej, což znamená, že velice často se může stát prostě to, že vezmeme toho člověka z vyloučeného prostředí, kde nemá něco, co si myslíme, že mu chybí, dáme ho do školy, kde to stejně moc nedostane a ten člověk je na tom víceméně stejně, akorát, že má mnohem nižší sebevědomí, protože projde tím, že už dostane hned tu nálepku, jako ty seš ten problémový. A s tím odstartuje od 6 let prostě a jede s tím do 15. My se bavíme teď už o konkrétních podmínkách toho systému a já jenom chci říct, že jakoby chápu, že tam jsou případy třeba jako hůř vzdělatelných dětí nebo zdrátů, jak se říct, ale když se baví na tom systému jako celku, on se snaží, nebo aspoň se normativně snaží to narovnávat ten rozdíl, nebo se snaží maximalizovat ten potenciál těch dětí. V tom systému, kdyby ta regulace žádná nebyla, tak já si třeba představuji, že bych dokázal naopak ke zvýšení nerovnosti. Co znamená zvýšení a snížení nerovnosti, jako v čem? Nerovnosti jako třeba i v kvalitě života. Ale jako chápu, že zase... A jak měříte kvalitu života? To je subjektivně prožívaná věc. Ne, já spíš jak to měřit, jo? Já, no říkám, teď zavředneme do toho, že to je subjektivně prožívaná věc, ale... No a jak, takže nerovnost čeho? Takže třeba nerovností ekonomických. A nerovnost ekonomická by se... Samozřejmě, že nastává. Já jsem mluvila o tom, že ten systém se snaží alespoň trošku tu situaci, špatnou situaci vylepšovat. Tak já jsem kladu jakoby filozofickou otázku, jak by to bylo v jiném, v tom systému, který by vlastně byl... To bohužel chází zase... To je jako na jiný téma, jenom prostě jako nerovnost. Jakože to už je takový jako, tam už je jako takový ten předpoklad implicitní, že jako nerovnost je špatná.
Jo, což jako ona má nějaký špatný jako ona má nějaký jako samozřejmě jako špatný důsledky a jako automaticky jí en blok označit za špatnou už je taky samo o sobě na diskuzi, že jo, jako ona... Já jsem to dala o ekonomický, jakože že má horší výsledky vzdělávací nebo horší schopnosti nebo dovednosti, o tom se nebavíme, každý je různý. No, vždyť jo, ale mluvím o tom, že jako vyberete jako automatický předpoklad, že ekonomická nerovnost je špatná. Ale tohle je podle mě něco, co zasluhuje debatu a co rozhodně z toho nelze vycházet. Já neříkám, že ekonomická nerovnost nemá svoje negativní efekty, ale strašně moc lidí dělá tu logickou chybu, že automaticky předpokládá, že ekonomická nerovnost je prostě špatná a tudíž bychom ji měli jako snižovat. Systém, když máte systém, kde se platí nějakou měnu, tak je to znevýhodňující, když máte systém, který je solidární, tak to asi není takový problém. No, to jsem tak úplně nemyslel, spíš jako to, aby jsme mohli předpokládat, že to je špatný, by bylo třeba napřed obhájit, že to je automaticky špatný, protože... Ale to je spíš jako ekonomická debata, než o vzdělávání. Má někdo nějaký dotazy další, třeba na Gabrielu nebo tak? Jenom, já mám jeden, kdyby byl dotaz na to mimo téma, tak jakoby... Mimo téma až úplně nakonec. A jenom bych si chtěl vrátit úplně na začátek k tomu, že jsme se tady bavili o tom, že ty děti jsou jakoby s tím věkem... Otázka toho, jak moc s tím věkem mají tu nějakou autoritu k tomu se rozhodovat o tom, co jakoby oni chtějí se ve věcech oni chtějí vzdělávat, tak mi přijde, že to není, že i kdyby to bylo tak, že ty děti jakoby, fakt jakoby, nemají tu autoritu a že to fakt je nějaká ta hranice, tak čím ta hranice, jakoby, čím to dítě je mladší, tím víc reálně potom rozhodují ty rodiče. No, o tom, co jako, jak, jestli tak ono to ani nejde jinak. No. A to, že ono potom prostě tříleté dítě se vám rozhodne, že nechce chodit do školy, tak ve většině případů prostě bude chodit do školy, protože rodiče to řekl, taky, já bych ještě... A s tím věkem se snižuje ta ten dole těch rodičů a naopak se zvyšuje ta jeho jakoby autorita, který se rozhodne. Já bych k tomu, a je to možná i tady odpověď na něco, co jste říkal na začátku. Já bych to zvládnu, můžu jenom říct, jestli to, ale jakože OK, tak já jsem... Spíš jde o to, že to dítě, jako samozřejmě, čím je člověk starší a má víc životních zkušeností, tím líp asi tak jako si dovede jako určit, jako co chce třeba dlouhodobě a podobně, protože to je o tu životní zkušenost. Ale myslím si, že tuhle tu životní zkušenost člověk udělá zejména tím, že udělá chyby jako v minulosti. A to je, jakože obecně chyby je něco, jakože radování se z chyb je taky něco, co jsem se naučil vlastně škole navzdory. Jakože radovat se z chyby je podle mě strašně důležitá jako vlastnost, která mi v životě strašně moc pomáhá a škola v podstatě učí právě opak. Jo. A ty chyby jsou strašně důležitou součástí procesu učení a myslím si, že tu zkušenost jako nějakým způsobem udělat, mluvím o tom, že třeba když nechám dítě v 6 letech rozhodnout se, na kterou půjde školu, tak podle mě je daleko cennější to, že to dítě si začalo rozhodovat o svém životě, o svém vzdělávání a má nějakou zodpovědnost. Je podle mě tahle ta vlastnost, je to cennější předat tomu dítě, než to, že bude umět víc slovíček z němčiny, prostě na lepší základce. Jako. Čili myslím si, že je strašně důležitý to, že čím dřív ten člověk dostane zodpovědnost a může skutečně rozhodovat o svém životě, i třeba z našeho pohledu blbě, nebo i tak, že on toho bude zpětně litovat, tak tím on získává strašně cenné zkušenosti, podle mě. Ty jsi měla dotaz? Subjektivní věk. Já si myslím, že prostě každý má svoje zkušenosti jiný a nelze o nikomu rozhodovat jako takhle z druhé osoby. No, jako každý by si měl rozhodnout sám, jo. Ale mně to opravdu přijde, že já, když si to jako zpětně zhodnotím, tak já mám jako dneska dvě vysoké školy. A s školou, co jsem byla povinná do střední školy, tak to byla totální práva. To, co mě tam naučili, především bylo provádět zatahovat. Byla jsem totální outsider a jediný, co jsem si ve střední škole odnesla, opravdu dneska, jako vědomu si z toho téměř nula, přijímačkám jsem to nepotřebovala ani na jednu školu, tak bylo to, že jsem psychicky měla velkou obavu, kdy mě z ní těžký vysoké školy vyhodí, protože jsem se odnesla nálepku toho, že jsem outsider a že na to nemám. Což mi tam prostě dali na jeho maturitě. Já když jsem se přinesla přihlášku na medicínu, tak to řekla, jako jestli to myslím vážně. Jo? A já jsem do druháku čekala, kdy mě s tím medicínu vyhodí. A to je v podstatě jako jediný zážitek, který já mám z toho základního školství, protože já nevím, v nějaký pátý třídě jsem se učila všechno sama, protože mě všechno zajímalo, hodně dětí to tak má, že se prostě na něco číst psát sami. A pak když se to jako zpětně, když jako nemám pocit, že mi srovnala škola příležitosti, já mám pocit, že mi strašně moc vzala zpětně, protože mě nutili do věcí, které já jsem a priori nedělala, protože mě do toho někdo nutil. Jak mám se skončila s tím donucením, tak... No, všechno to šlo, ale to jsme se jako hodili fakt jako subjektivní zážitcích, no.
prostě jako, každý se o tom musí rozhodnout sám. Jo, ano. Jenom fakt checking, vy jste říkal s tím systémem jako práce s chybou, ten systém naopak normativně poslední dobou oceňuje, nebo chce jít tím směrem, jakože chyba není problém a že by se s chybou měl pracovat, a je to i v těch strategických dokumentech, takže jenom abyste jako byl ujištěný, že to jako není tak jakože. To mě teda fakt neujistilo, že systém chce jít tím směrem. To je něco jako v příští pětiletce, to mě soudruzi taky ujištějí prostě. Jo. To je, jakože... Ne, vy jste ty dokumenty odvolával sám jako v úvodu, jo? Že je to opresivní, že ty dokumenty tam jsou, takže těch dokumentů to jako je. No ale pak se to v praxi nepromítá moc, no. A jako, můžete to říct o celém systému? Ještě jednou. Můžete to říct o celém systému, nebo to jsou nějaký individuální... Co si můžete říct o celém systému? Jakože všechny učitelky prostě za každou lavicí prostě tohle dělají. Co? No jako, že vás tepou za chybu, že se nesnaží vysvětlit nic. Já jsem neřekl, že se nesnaží vysvětlit, já říkám, že škola obecně vytváří v lidech, že škola obecně vytváří v lidech strašně často to, že chyba je prostě špatně. A že je to vzorný psát bez chyb a takový to, kdo má 5 chyb, tak má 2, kdo má 10 chyb, má 3, nebo já nevím, tyhle ty všechny věci prostě. A tohle to je taková ta úplná klasika, která samozřejmě tak jako na všech školách se to logicky neděje, třeba u Gabriely se to neděje, že jo. A takové školy je jako víc a určitě jako... Ty jsi odpověděl, že asi to není tak všude, ale rozumím tomu, že spousta učitelek to prostě dělá, chápu. A já vůbec nechápu, kam směřovala ta otázka teda. No ne, že jste říkal, že no, v příští 5 letech, tak jakože no. Si myslím, že spousta učitelů nejsou tak zabednění. A tak já nemluvím o tom, že učitelé jsou zabednění, já mluvím o tom, že ten systém má určitou vlastnost. No a já mluvím o tom, že ten systém má určitou vlastnost, kterou jsem tady popsal, a to, že není vždycky ta vlastnost všudy přítomná, jsem ani neřekl. Jakože, nikdy jsem neřekl, že ta vlastnost je všude přítomná, ale říkám, že ten systém tu vlastnost má. Ale má i vlastnost, čímž pádem učitelé jsou součástí systému, má i vlastnost, jakoby někteří učitelé pracují s chybou, někteří s ní pracují špatně. Takže má obě vlastnosti, když už jsme těch argumentací, ale já bych do toho fakt nezavřeloval. No, i asi víte proč. Je součástí systému, snaží se ho vylepšovat tím, že pracuje dobře s chybou. No. A mě, když tak tady napadl jeden komentář, jak tady zazněla v podstatě ta obava z toho, že budou teda existovat nějaký ty nadaný, třeba vyloučený děti. Tak to, tak přece, když jakoby se zamyslíme, tak určitě přijdeme na jiný způsoby, jak takové jako děti identifikovat a jak jim pomoct, než je povinná školní docházka. A teď, když si řekneme, tak jako kolik těch lidí, který by mělo mít jako zájem na tom, aby takto ty nadarené děti jako nacházelo a identifikovalo a nějakým jako pomáhalo, tak buď je to teda ta demokratická většina, která si odhlasovala tu povinnou školní docházku, a jako ta povinná školní docházka je něco jako proti vůli té demokratické většiny, co se tady děje, jestli teda ta demokratická většina lidí nemá vlastně o nějaký nadaný chudý děti žádný zájem. No. Vlastně, chápu ten argument. Jo, ano? Já si myslím teda, že ta vaše škola je moc opravdu hezká myšlenka, se mi to opravdu líbí. Ale si myslím, že je to právě pro lidi třeba, jako třeba můj kamarád tady Ondra, který prostě se chce učit některé věci a ví, že se některý učit nemusí, protože je prostě chytrý. Prostě to nepotřebuje. Že je to jenom pro některý dětí. Jo, ale třeba já, který prostě jsem potřeboval prostě, no já to se neschazuju. Ale třeba jsem potřeboval vyloženě v té škole, aby mě ty lidi k tomu vedli, aby mě prostě naučili i ty věci, které jsem třeba nechtěl, třeba matematiku, kterou já jsem neměl nikdy rád, ale teď zpětně musím říct, že jsem fakt rád, že mě ty lidi do toho nutili a že mě vlastně naučili ty věci, kterých já bych si nikdy vlastně sám nešel. Víte? Já myslím, že jste dokončil, já se omlouvám. Tady tam to předám slovo. Jenom, že je problém v tom, že je jedno, v jakém systému ten člověk žije, ale že kdyby třeba já šel do vaší školy, tak by to pro mě byl problém. Stejně jako kdyby Ondra prostě tady žije v tom normálním systému, který mu vlastně taky vadí. Ale z jakého pohledu by to pro vás byl problém?
Že byste se v tom necítil dobře? Necítil bych se v tom dobře, že bych vlastně nedostal... A důležité je, abyste mohl odejít. Co? Že důležité je, abyste mohl odejít z jakékoliv školy. To je třeba pro mě to podstatné. Jo, jo, když se tam necítím dobře, tak můžu prostě odejít. Že mi vyhovuje spíš ten systém, který je nastavený teď a že ten váš systém je pro určitý lidi nastavený. Zase pro určitý typy lidí nastavený. Ale my nechceme takový to školy povinný, jako. My chceme jenom možnost výběru. To za prvý. A za druhý, a to je asi podle mě strašně důležitý, vy máte pocit, že vycházíte z toho, že matematika vás nebavila a berete to jako nějakou věc danou z hůry, s kterou se potom pracovalo tím způsobem, že vás k něčemu nutili. Ale ono se ukazuje přesně na těch svobodných školách, kde ty děcka prostě nikdo k ničemu nenutí, že oni nemají rozdíl mezi tím, jestli jdou hrát fotbal, Minecraft a nebo dělat matematiku. To je pro ně to není rozdíl, protože to jako baví. Jako my máme jakoby i to, jak se to popsalo, je, že máme v hlavě daný takový to jako čeština, matika, jazyky, dějepis, zeměpis, to je ta nuda, do které se musíme učit, do které se musíme nutit, do které nás musí někdo přinutit. A oproti tomu potom, jako někde kroužek po škole a čtení si a prostě koukání na televizi a hraní počítačových her, všechno je ta zábava a hraní fotbalu je ta zábava, kterou potom děláme jako za odměnu. Ale ono tohle se ukazuje, že vytváří přesně ten školní systém, který vás do té matiky natlačil, že ve vás potom vybudil tu nechuť k tomu, protože právě ty děti v těch svobodných školách, a to není jako, že by to bylo jako statisticky nevýznamné, to jsou prakticky všechny. Oni, když se potom na ně podíváte, jak v té svobodné škole fungujou, to není jako, že hele, fotbal, to je super a matematika, to je ten voprus. Oni k tomu přistupují úplně stejně. On si jde hrát fotbal, on si jde hrát Minecraft a úplně stejně tak si jde hrát matematiku. On to pro ně... A kdyby vás někdo nutil totiž do něčeho jiného, do čeho se nemají, tak vám to bude taky jako štvát, že jo? Takže když si vezmete něco, co vás teďkon baví, tak když si představíte, že by vás do toho od malička nutili, ať chcete nebo nechcete, ať máte na to ten den náladu nebo nemáte, tak si to dost možná znechutíte taky. Takže ono, jako to znechucení je tam pravděpodobně tím systémem strašně moc vytvořený, jako. Zase asi jo. Já teda ještě jenom potřebuji asi říct, že jako do naší školy nechodí nějaká jako elita. Kdyby to tak bylo, tak máme úplně jiný školní a právě to jako, jak máme nastavený školní, tak právě proto, aby tam mohl v podstatě kdokoliv. A jako fakt chodí jako z nejrůznějších sociálních prostředí a rozhodně tam nejsou zapálení matematici, češtináři, biologové, to vůbec. Tam když přijdete, tak uvidíte z vašeho pohledu, že si jenom hrají, že jenom vaří na počítači, že se honí na chodbách. Neuvidíte tam prvňáčka, který přišel, já se chci naučit matiku, to tam prostě není. On řekne, teď jako já nevím, potřebuji si něco spočítat, třeba to je jeho požadavek. Nebo chce hrát stolní hry, to je jeho požadavek. Ale proto, že ho to tady a teď baví. A ne proto, že ve čtvrté třídě bude končit pomalu první stupeň a měl by se dostat tady k tomu výstupu, protože ve druhé třídě byl tady v tom výstupu tady a on se potřebuje dostat tam. Oni to tak neřeší. A zase to je pro mě to úplně nejpodstatnější na tom všem. Nikoho nikam netlačit a nikomu jako. Já třeba jako jedna z věcí, za který se fakt stydím, je to, že tam ty děti musím pozorovat a že jim nějaký ty žvásty vůbec na to vysvědčení musím psát. Mně to přijde hrozně ponižující a nevidím důvod. Když za mnou někdo přijde a řekne, hele Gábino, tady jsi mi co napsal, řekni mi jako, jaký ty máš na to názor, chtěl bych se v tom posunout, tak jako já to udělám, ale bude to zase jenom můj názor. Jo? Ale tady jako takový to pozorování, takže já potřebuji, aby tady zaznělo to, že třeba já nevnímám to, že něco je dobře a něco je špatně. A nedívám se na lidi pohledem toho, že ten je dobrý v matematice, ten je dobrý v češtině, nebo ten nechodí na moje lekce. A říkám si jako, no, ale měl bys třeba. A není to o tom, že bych ty lidi neměla ráda, že bych nad něma zlomila hůl, to vůbec. Já prostě, pro mě je fakt podstatný to, aby oni byli schopni se rozhodnout sami, to, co potřebují dělat. A zase jako, já jim plně důvěřuju, že vědí, co dělají. Protože bez toho to prostě jako nefunguje. No, on to jako by ta vaše škola vede k samostatnosti, určitě větší než... Může výst, může, ale nemusí, jako, to nevíme, ale... že? To je můj pohled na věc a kdo ho má hodně podobný jako já, tak tam ty děti dá, nebo ty děti už potom tam chodí sami, jakože tam chtějí jít. Ale kdo nezdílí můj pohled na věc stejný, tak prostě bude někde jinde. Přičemž jako je asi hrozně důležitý, že ani jeden z nás dvou by nechtěl, aby všechny školy vypadaly jako Ježek. No jasný, to vůbec. Prostě my chceme jenom to, aby každá ta škola mohla vypadat jak chce a každý by si tam mohl chodit, kdo chce, ale aby to nebylo jakoby, jako donucený, že? Aby to nebylo jako uniformní donucený, aby to nebylo monopol prostě. Jakože, jako my sice jsme jako fanoušci nějakého typu vzdělávání, ale chceme hlavně, jako především jsme fanoušci toho, aby si to každý mohl dělat po svým,
A až pak sekundárně máme nějaký svoje favority prostě. Ale primárně chceme to, aby to mohl každý dělat, jak chce. No. A není to právě ta principy, který jste poslala třeba o tom učitele, o tom přístupu, jakože toho jednotlivého individuální učitele, který bude schopný nastřenout ty děti, zapálet, stáhnout do hry, prostě vůbec ty předměty jako porušit a prolínat a zapojit do toho počítačové hry prostě. Aby ne. A to my nechceme. My nezapojujeme počítačové hry, ty počítače tam jsou a kdo chce, tak tam dojde a hraje si tam ty hry. Není to, pořád... A naopak, jako, můžu no. Jo, já si myslím, že když má někdo fakt úplně mega motivaci pro to, aby něco dělal, tak nepotřebuje právě tady takový ty šaškárny před tabulí a nepotřebuje hrát hry a nepotřebuje prostě pěkný učebnice, protože on ví, proč to chce a dělá to. Ale musíte mu to nabídnout, to nějakým způsobem představit, že to tam je ta možnost. Já si myslím, že nemusím. Já si myslím, že nemusím. Já jsem v životě nikomu nenabídla Minecraft. A ty lidi tam jako se hádají o ty počítače. To jsem neřekla, naopak jsem říkala, že na tom ranním setkání jako něco ze sebe dám. O tu instituci a pravidla jde sekundárně, ale primárně jde o to, jaký je ten člověk jako učitel jako člověk, jako prostě osobnost, která prostě opravdu to dítě zaujme a prostě to dítě potom je nadšený, že vlastně může. Já nevím, jestli to o tom zaujmout. Já třeba, jako, takhle mě naskakuje celá řada lidí, o kterých jsem si stoprocentně jistá, že si myslím, že jsou dobří v dané oblasti a že by mě toho spoustu mohli předat. Ale tím, že tam mám třeba nějaký vnitřní pnutí, že mě jsou nesympatičtí, nebo jsem si tam měla nějaký rozkoly, tak ním nepůjdu. Takže nemyslím si, že to je nutně o té osobnosti. A naopak, když něco fakt chci dělat, tak půjdu i za člověkem, který třeba mě je nesympatický. Takže fakt si nemyslím, že to je o osobnosti toho člověka. Hlavně, a o tom zapalování pro něco. Já myslím, že pořád vycházíte z toho konceptu té pedagogiky, kdy vlastně máte pocit, že ten učitel ví, co je pro to dítě lepší a že by měl nějak udělat to, aby to dítě bylo nějaký. Že prostě ta pedagogika celá spočívá v tom, že tady mám dítě v bodu A, tady budu mít dítě v bodu B a prostě chci, aby tohle bylo jako tímhle prostě, nebo naopak. A že prostě, a teď když jsem dobrý pedagog, tak to udělám nějak hezky, že vytvořím nějaký dojem, že to chce být tímhle, nebo že to nějak udělám. Když jsem jako ten autoritativní, tak ho tady zbiju a tak ho do toho natluču, a když jsem ten dobrý, tak ho jako zaujmu, aby se mu řekl to. Ale to, čemu my věříme, teda jestli můžu mluvit i za Gabrielu, tak to, čemu my věříme je, že to dítě se má rozhodnout, jestli bude tohle, nebo něco úplně jiného, anebo někde úplně jinde. A já nejsem ten, kdo ho má do něčeho tvarovat, ale mám ho nechat, aby se samo utvarovalo do toho, do čeho chce, protože... Jaká je role toho učitele v tom vašem systému? Je tam. Je tam, a když někdo přijde s nějakým požadavkem, tak samozřejmě jako snaží se vyhovět. Pokud chce, pokud mu to není jako nepříjemný, že jo. Když za mnou někdo přijde, že by chtěl pitvat ještěrku, tak já s ním prostě tu ještěrku pitvat nebudu. I kdyby dalších 80% školy šlo pitvat ještěrku, tak já nechci. Ještě jenom, proč tam jsem? Jsou určitý oblasti, které mě baví a které třeba jsem ochotná předávat někomu dál. Takže proto tam jsem. Prostě mě to baví. Ne, já myslím třeba konkrétně pro tu oblast teda toho českého jazyka, když se budeme bavit po nějaké odbornosti, aprobaci nebo kvalifikaci, nevím, tak jako mě čeština třeba hodně baví, baví mě i literatura, takže jsem tam a třeba někdo přijde, kdo bude zapálený. Zatím za celou dobu nepřišel nikdo zapálený. Pokud za mnou chodí, tak ze dvou důvodů. Buď jako napsal jsem něco, nejde mi rozumět, pojď mi pomoct, pojď mi to třeba vysvětlit nebo ukaž mi, kdy si to může najít, blablabla. A nebo hlásím se na střední školu a potřebuju tam znát větný členy a druhý souvětí a tak dále. No jasný, tam už je to potom jako na férovku, že jo, jedem jeden na jednoho a jako řekne mi, potřebuji se dostat sem, pomůžeš mi s tím, tak ano, ale i já se můžu rozhodnout a říct, ale za těchto okolností třeba s tobou nechci spolupracovat. A ty úkoly dáváte, protože ten systém vás teda jako je. Ne, protože se ten člověk řekne. Ale jak si může říct, když neví, jaký úkol? Jakoby, jak si může říct to zadání vůbec? Má požadavek dostat se na střední školu. Takže tam je to jasně daný, tam víme. Když říkáte o systému, já spolu o tom, v ideálním případě by teda vlastně byla nějaká místnost, kde tam jste a on přijde a jakoby něco řekne. Ale mě by zajímalo, jak třeba sformulovat ten požadavek přesně. Nevím, tak třeba to vzniká právě v tom lese, když chodíme v ty úterky na ty výlety a tak normálně se s tím člověkem bavíte a dostáváte se do různých oblastí. A třeba najednou tam vznikne nějaký dotaz na něco
Jo, a já řeknu, hele, já o tom třeba ještě něco vím dalšího, zajímalo by tě to, nezajímalo by tě to, tečka. Ne, mně to stačí. A spousta z těch lidí si řekne, že jako mně to stačí na téhle úrovni. Ale pořád jste vlastně teď, ale už jste trošku v té roli nabízíte, ale myslím, že tak v pořádku, za mě to úplně. Jakdy, někdy nabízím, někdy nenabízím. Ano. Předpokládám, že tam máte nějaký děti, který prostě sedí s vámi vlastně komunikou, sedí v rohu, dělají si to, co chtějí a to. A jsou spokojení. Mm-hmm. Není v tuhle, není tady to, co se rozpoluje s tím, že ten učitel je ten důležitý. Protože ve chvíli, kdy tam je někdo, kdo se dokáže učit sám a toho učitele v zásadě nepotřebuje a rozvíjí se sám, tak to podle mě vyvrací tu tezi, že ten učitel nebo charakter toho učitele je prostě to nejdůležitější a že to musím říct. Takže nějaké to nejdůležitější, ale učitel je, jako si mám hodně důležitý. Zas tak hrozně moc ne, když ten žák se dokáže vyvíjet úplně, v rámci těch nějakých možností samozřejmě, že potřebuje jako někdy nějakou pomoc, prostě ze záděr, prostě můžu tady předávat. Ale klidně by to mohlo být někdo zvenku, jako úplně v pohodě. Primární nějaký věcí, který se tam učí, se učí někde prostě v rohu sám, protože to prostě mu vyhovuje, tak v tu chvíli ten učitel je tam jakoby z takových spíš organizačních věcí, ale z toho, jako, z toho učení třeba mu prostě třeba ani nemusí nic poskytnout za celou tu dobu, co tam je. A on se to prostě naučí sám. A v tu chvíli ten učitel jako limitně se blíží prostě 0% toho efektu. A to myslím, že se vylučuje s tím, aby to byl ať už ten nejdůležitější nebo hodně důležitý článek pro vzdělávání. Tak a vy mi řeknete, že čas je relativní, ale mě by zajímalo to, jako, že proč, jestli vám to někdy jako nepřijde líto, že vlastně to dítě jakoby se nesnažíte aspoň trošičku nějakým způsobem jako nejen nabízet velmi volně, ale nemáte tu tendenci jako předat děti něco, aniž by se třeba řeklo. Zase to je obdobná argumentace jako není vám to líto, že s tím partnerem spíte fakt jenom, když souhlasí? Nemohli byste aspoň trošku ho přinutit? Prostě to celé, o čem mluvíte, je prostě donucení někoho k něčemu, co on nechce. Prostě jedna věc je něco mu ukázat, něco mu předvést, něco mu nabídnout, whatever. Ale prostě proč? Já přece tady nejsem na světě od toho, abych v ostatní lidi ohejbal do něčeho. Co? Ten žák evidentně, ale to dítě může odejít, když paní Gabriela bude něco říkat a nebude mu to pochutit. Může no. No, ano. Můžeš jenom doplnit, pro mě důležité, aby tady zaznělo, ne, že ne každý, kdo sedí Věškovi v koutě, je spokojený. Ale i to je nějaký vývoj, jo? Jakože řešíme tam i fakt hnusný věci a neplujeme si na růžovém obláčku. To je jenom jako... Jestli to není jako, jestli si nepřicházejí ty děti k tomu jako hrozně pomalu. A jak vám říkáte, co to je pomalu? No právě, no, to řeknu, no. Já pořád si myslím, ale... No ne, tak já spíš řeknu, k čemu se přicházejí pomalu. Nebo no. Ale prostě tam jde o to, že... Jestli by to lidstvo se jako nevyvíjelo velmi, velmi pozvolna, ne, prosím vás, neargumentujte mi, k čemu je vývoj lidstva, ale prostě jako, jo. Mě by zajímalo, to vy říkáte, že by se k tomu dostávalo pomalu, k tomu k čemu? Vy pořád říkáte to naučil, nebo k tomu, k čemu by se? Já bych jako řekla, že existuje nějaká prostě, existuje prostě nějaký penzum nebo základní jako schopnost pohybovat se ve společnosti, která když je poběje třeba rychlejší, tak když se rychlejší jako integrují společnosti. A společnost tu je, my nežijeme sami. I kdybychom připustili, že existuje nějaký penzum, který je od toho, aby jsme se líp pohybovali do společnosti, co do toho spíš patří? Rozeznávat sedmi krásku od cibule, anebo pochopit, že když odpouštím druhému člověku, že to dělám pro sebe a ne pro něj. Co z toho je blíž k penzu toho, abych se integroval do společnosti? Která z těch dvou věcí? Tím se ale nebavíme o tom vzdělávání, o tom obsahu. Můžete mi odpovědět? Já vám takhle odpovídám. Samozřejmě, že velmi důležitý jsou obě věci a sociální složka je velmi důležitá, měla by být zahrnutá v tom vzdělávání. Ale ona tam vůbec není zahrnutá v tom. Ale chyba jako by toho obsahu, ale ne možná tu formě toho vzdělávání. Ono to spolu souvisí, protože vy těžko můžete, když ten celý vztah je nastavený jako podřízený, kde ten učitel je autorita a to dítě je v podřízeném vztahu, tak jak vy můžete naučit někoho žít rovnocenný vztahy, když od začátku je v podřízený roli? Takže to jediné, co on může sledovat, je svoji podřízenou roli a nadřízenou roli učitele. A jak tenhle ten člověk může budovat plnohodnotný rovnocenný vztahy? To není o tom, že já někoho prostě tady řeknu a sedět budeš a nebudeš drzej a všechno tohleto a nebudeš jíst a na záchod se dovolíš a všechny tyhle ty věci. Tak když tohle to udělám, tak to
to dítě těžko naučí mít rovnocenný vztah, protože já k němu vystupuju v autoritativním vztahu a on je v podřízený roli. Takže potom to jediné, co ono z tohohle toho se naučí, je, že buď bude ten podřízený, anebo začne šikanovat spolužáka, kde bude zase v té autoritativní roli. Ale rovnocenný vztah naučím někoho jenom tak, že s ním budu v rovnocenném vztahu. A tohle to není o obsahu, tohle to je právě o té formě. Celá ta forma je špatně, protože celý to, jak to vzdělání probíhá, je, že jsou tam nějaký děti, které jsou podřízený, a učitelé, kteří jsou nadřízený, a chybí mezi nimi rovnocenný vztah. Já si ale nemyslím, že vztah učitele a žáka měl být vztah někoho, jestli jsou nadřízený a podřízený. Já si myslím, že by měl být nějaký základní pravidla, a že ten učitel měl být něco jako nějaký člověk, který na stejné rovině jenom prostě má víc životní zkušenosti, ale nutně samozřejmě nemusí vědět, co pro to dítě je nejlepší. Ale tam ten vztah jako nějaký striktní pravidel, snad jednou má všechno přežití a mělo druhé přežití. No počkejte, tak jako to, že to dítě třeba, jako podívejte se třeba na následující věc. Učitel okřikne dítě, aby se nebavilo, nebo aby něco dělo, nebo aby se dělo. Může dítě udělat tohleto zpětně k tomu učiteli? Nemělo, počkejte, ale když si teď protiřečíte, vy jste řekla, že ten vztah by měl být rovno, první, co jste řekla, je, že vztah mezi učitelem a dítětem by měl být rovnocenný. A hned v zápětí, když jsem řekl, že učitel může dítě okřiknout, ať sedí, ale dítě nemůže okřiknout učitele, ať sedí, tak tohle jste řekla, že by nemělo. Tak počkejte, měl by to být rovnocenný vztah nebo ne? Měl by to být rovnocenný vztah nebo ne? Já si myslím, že by měl být, že by tam mělo být to, že jsou nějaké základní limity, drobný, neříkám velký, kde ten samozřejmě učitel, protože je prostě pro... Můžete odpovědět na tu otázku? Ano nebo ne? Já si myslím, že by se měl blížit rovnocenný vztah. Takže by neměl být rovnocenný, jenom skoro rovnocenný. Ne, já to neberu jako 0-100. Prostě ten vztah má být buď rovnocenný, anebo má být nějakým způsobem nerovnocenný. A to, jak moc je nerovnocenný, to je subjektivní. Je to důležitý, ale já se ptám na to, jestli má být rovnocenný. Vy mi na to odpovídáte, měl by být skoro rovnocenný, ale ne úplně. Prosím vás, pánové, já se hrozně omlouvám. Vy když mluvíte, já potom neslyším a hrozně ve svém soustředí. Já jako klidně, jako třeba, jestli takže klidně můžete, se, nebo jako, aby jsme to nějak se tady jako slyšeli. Já... No, my máme hluboký hlas, tak ruším. Ne, jakože je to fakt v pohodě, já v klidu, jestli to jako nechcete poslouchat, jenom prostě, abyste potom byli třeba buď sticha, nebo jinde, nebo tak, díky moc. Já prostě jde o to, že v ten moment, co ten učitel řekne tomu dítěti něco a to dítě mu nesmí říct to samý naspátek, tak v ten okamžik už je tam nerovnocenný vztah. Je jedno, jak moc si to jako nadefinujete, ale v momentě, kdy je to takhle, tak to dítě se neučí rovnocennému vztahu. Protože rovnocenný partnerský vztah znamená, že ty dva jsou si rovní v tom, co si můžou jako vzájemně udělat. Já jako chápu, že asi se promítají ty zásady vlastně i do vašeho názoru, třeba na výchovu dětí, do toho nechci zabředávat, ale nevím, jestli byste byl úplně nadšený, kdyby vás dítě poslalo někam a vy byste to teda udělal pak zpátky. Já si myslím, že existuje asi nějaká základní věc, že tomu dítě vysvětlíte a to už se dostáváte do té podle vás nadřízené role, kdy mu vlastně něco nějakého formujete a něco mu vysvětlujete. Ne, vysvětlit můžu i partnerovi, ale jde o to, že když já jako, bych jako rodič tomu dítěti něco řekl a to dítě mi pak řeklo to samý, tak bych se asi dost styděl, kdybych najednou mu řekl, že to bylo špatně, protože já jsem mu řekl přesně to též, jo. Jako prostě, když já jako rodič se k tomu dítěti chovám nějak a něco dělám, a tak je strašně častý, že rodič udělá něco dítěti a když to dítě udělá to samý zpátky, tak mu řekne, seš drzej, jo. Ale to dítě jenom dělá to, co vidí od toho rodiče, jo. A s tím učitelem je to stejný. Takže v momentě, kdy vy máte, prostě když jste jako v nadřízeném vztahu vůči někomu, tak ho neučíte rovnocennému vztahu. V případě, že teda jako ta otázka byla asi není špatný, že by prostě dítě učitel poslal někam, tak mně přijde, že je to špatně, i kdyby to bylo naopak, když učitel prostě dítě pošle někam, tak je to úplně naprosto stejný. A v tu chvíli, je to rovnocenný vztah. Kdyby teda nemělo, je to, jako v tu chvíli, tady z toho hlediska je to rovnocenný vztah. Jakým, to byl váš argument pro to, že ten vztah nějaký body by neměl být úplně rovnocenný, nebo... Já jsem nepochopila vaši argumentaci. No, vy vidíte, že by to nemělo být 100% rovnocenný. A argument pro to byl tady to. A teď souhlasíte, že tady v tom body by to mělo být rovnocenný, tak... Proč to navíkáte na tu situaci? Já jsem řekla, že pokud se stane nějaká taková nepříjemná situace, že to by nemělo zase s obou stran.
ale jsme se bavili o tom domácím prostředí, kdy dítě tohle řekne jako rodiči. A teď já nechápu, na co to přesně aplikovalo. Tam, ano. Mně přijde hrozně těžký na tomto případě a asi pro většinu lidí jako překročit nebo rozbořit to dogma, že to dítě je jakoby něco méně než ten dospělý člověk. Nebo že ví něco méně, nebo že se je méně vědomo toho, co má dělat. Nebo že jako méně ví, co je pro něj dobrý. Protože myslím si, že tak jako obecně v lidech, ať již jako neřečeno explicitně, ale nějak se lidi myslí, že ty dospělí lidi jsou tak něco jako ví, asi víc než ty děti. A proto potom vzniká ten dojem, že mají právo jim jako radit. Jako nevyžádaně radit. A já třeba si nepřijdu jako jiný člověk, než když mi bylo jako 10 let, i když ta společnost mě to tak nějak jako se snaží sugerovat. Ale já třeba ve svém věku, úplně stejně jako když mi bylo 10 let, jdu si pro radu za někým, o kom si sama jako nějak rozmyslím a zhodnotím, že o té věci, o té oblasti asi jako ví líp nebo víc než já. Takže pokud jdu se radit o logice, tak půjdu za Urzou. Pokud Urza bude potřebovat se poradit o nějakých emocích, tak půjde za mnou. Ale... ano, tak to skutečně funguje. Je to stejný jako to dítě a to dospělej. Jako, je to takový, že si myslím, že ještě dlouhá cesta celé společnosti, aby se děti přestaly brát jako jiný druh. Jestli můžu, já bych k tomu hrozně rád jenom řekl. Já si fakt ale myslím, na rozdíl od tebe, tady trochu nesouhlasím, já si myslím, že to dítě fakt ví míň než ten dospělej. Jenom si myslím, že to, že někdo ví míň než někdo jiný, neznamená, že ten, kdo ví víc, by měl mít právo ho k něčemu nutit. Jakože ono, jako z principu věci, se dá hrozně blbě vědět víc, když se na to měla jako mnohonásobně méně času. Čili já si myslím, že ti děti fakt ví míň. Jo, jako, že prostě toho míň prožili, takže toho jako míň vědí, jako nějak tak v součtu. Samozřejmě jako může být nějaký geniální dítě, který ví víc než někdo to, ale prostě ví míň pravděpodobně. A jako ne každý, ale statisticky budou vědět míň. Ale podle mě to, že vím víc než někdo jiný, mi nedává žádný právo za toho člověka rozhodovat a k něčemu ho nutit. Čili prostě, protože kdyby to tak bylo, tak by to potom logicky se mělo stejně tak aplikovat i na jiný věkový jako kategorie. Prostě někdo, kdo je teda 60, tak by teda jako věděl víc než někdo, komu je 20, tak by, jo, tak by ten argument měl znít úplně jako stejně. Jo? Čili jako já si myslím, že oni ví fakt víc, ale prostě není to, že někdo ví víc, není prostě argument k tomu, aby toho, kdo ví, mě nějak jako donutil. Jo, přesně. To s tím zdravotnictvím je dobrý. Doktor ví víc, ale stejně by neměl mít právo léčit pacienta proti jeho vůli, i když to ví líp, že jo? Co jste říkal vy? Jo, senátu, že máte taky, že jo, že se volí od... Po 40 let, ano. Takže to máte taky, že starší teoreticky... Tak já nejsem zrovna nějaký velký fanoušek senátu ani demokracie, ale... možná ještě bychom... Tak zkusíme modelový příklad, ale... chtěl bych, aby... Zaprvé, jestli někdo jiný má nějaký dotaz, aby se mohl zeptat. A jestli ne, tak dáme modelový příklad a pak třeba poslední dotaz a pak to ukončíme. To bylo úplně od tématu, dobře, tak to můžeme. To zkusíme. Hele, tak vy jste mluvila míní, tak to zkuste. Prosím. Vy jste mluvila výrazně míní, tak to zkuste. Úplně od tématu. A tak úplně od tématu, ne, dobře, tak tématu tak. Dobře, tak to bude ten poslední dotaz, tak vy... Tak vy... No. Pak je to trošku provokativní, ale to schválně. Ježišmarja. Argumentujeme přes nás, že mě to baví, já ráda argumentuju. Nice. Ne, jak je baví. Ne, ale že prostě, jak jste říkal s tím okřiknutím, vlastně jako učitel okřikuje toho žáka, že to je jako projekt teda nerovnýho vztahu, že by to nemělo být. Když dítě, který má evidentně teda jako třeba méně zkušeností za méně let toho života, běhne do silnice před auto a ten dospělej mu řekne nechoď tam, nebo vypadni, prostě se zastav, prostě cokoliv a naříží mu to de facto. Považujete to, jak byste to okomentovali, je to známka nerovního vztahu? Není, podle mě, já to mám na to jednu takovou docela, já na to mám docela jako dobrou takovou metriku. Dítěti si dovolím to, co bych si dovolil k partnerce. Jinými slovy, tam, kde by bylo
jako třeba lhání dětem, nemám moc rád lhání dětem, ono se dělá strašně často. A já si říkám, lhát dětem je OK tam, kde bych lhal partnerovi, což je vlastně nikde. Ale další věci prostě. Uhodit dítě, no to je asi tak OK, jako uhodit partnera, takže taky ne, že jo. Strhat, jako fyzicky něco udělat dítěti, no když běží do silnice, jasně, ale to bych udělal i partnerce. Takže prostě ono, jako tenhle ta metrika mi jako hrozně sedí, prostě jako stáhnutí ruky. Když chlap stáhne ruku na ženskou, tak je to hrozný, a to je správně, že to tak lidi vnímají, když chlap stáhne ruku na dítě, tak je to jako v pohodě, protože vychovává, že jo. A když, jako já řeknu, jako když, ne, jak jako spousta lidí říká, jako že to je v pohodě, podle mě to není v pohodě. A teď jako, když chci partnera k něčemu jako dovést proti jeho, to tak to manipuluju, ale když chci dítě k něčemu takhle dovést, tak to jako vychovávám, že jo. A tohle to já to vidím stejně, já si myslím, že i u toho dítě to je to manipulace. Prostě pokud já chci to dítě dostat tam, kde ho chci mít, a neříkám, že to nikdy nemůžu jako udělat, ale přesně bych to udělal akorát tam, kdybych to tak udělal partnerovi. A na ulici je to stejný. Prostě když uvidím partnerku, jak běží pod auto, no tak jako klidně jak sejmu prostě, aby lidi nepřejelo to auto. Ale, a to dítě taky, že jo? Ale jenom proto, že vidím, že by třeba mohlo být sejmutý ještě víc, než jsem to udělal já. Ale prostě, čili jako neříkám, že nemůžu někdy použít autoritativní jako postoj vůči někomu, což je třeba, když vidím, že jde do silnice a nevidí to, no tak když ho zatáhnu, tak to je autoritativní jako akce. Ale sám si tu akci ospravedlňuji na dítě tak, že mám tu stejnou metriku, kde to udělám partnerce, tak tam můžu dítěti, a kde bych to partnerce neudělal, to neudělám ani dítěti. Rozumím tomu, ale prostě s tím, co jste říkal ohledně učitelů, to je takový prostě hrozně na váškách, jakože prostě... Já nevím, jako v tom rovnoceném vztahu, že tam je ta základní institucionální překážka, ta povinnost té školní docházky, ano. Že to prostě dítě jako to nemůže opustit. Opustit, přesně tak, protože to prostě... základní svoboda je svoboda odejít, že jako... jo. Ale to není o tom, že opustíte povinnou školní docházku. Není. Půl roku se třeba třesete, že pojedete na přeskoušení. A na jakou určitou míru svobody není samozřejmě 100% svoboda, to není. No jako, prostě domácí vzdělávání má ten samý problém, že prostě musí vypadat to dítě přeskoušení, což znamená, že zase musí být, je někým donuceno dělat něco, co dělat nechce. A zase prostě, když já nevidím žádný morální ospravedlnění pro to, abych vás teď vzal a následně vás donutil se naučit něco, co byste podle mě měla umět, tak nevidím úplně stejný ospravedlnění pro to vám to udělat, kdyby vám bylo o 10 míň prostě. No. A jako přijde mi, že úplně stejně jako tohleto právo nemám tady na nikoho prostě. Já se tady můžu myslet o těch lidech a oni o mně úplně cokoliv, můžeme si vzájemně myslet, že bychom potřebovali v letřem zdorozdělat, zlepšit se a tak a můžeme mít i kolikrát pravdu. Ale myslím si, že nikdo z těch lidí tady nemá právo vůči druhému iniciovat násilí a donutit ho se to naučit. Byť by si třeba řekl, že by to ten člověk fakt potřeboval a že by na světě bylo líp, kdyby to uměl. Jenomže si myslím, že nikdo nemá to právo to vymoct prostě. A úplně stejně si myslím, že to, že tomu druhému člověku je prostě 13, tak to na věci podle mě nic nemění prostě. Já si můžu stokrát myslet, co by ten 13letý měl ještě lepšího umět, aby to bylo lepší pro něj a pro mě a pro všechny a můžu mít i stokrát pravdu. Jenže tuhle tu pravdu může mít i u 18-letýho a může mít i u 50-letýho, když na věc přijde. Ale stejně mě to nedává právo za tím člověkem přijít a nějakým způsobem ho k tomu donutit. Že? To je, jako to je ta jediná poenta toho. Já tomu rozumím. Já si myslím, že spousta dětí by pohlížela třeba na školu jako na třeba nějaké příležitosti. A chápu, že ne všechny, ale prostě jako je to zabarvení nebo používání nějakých slov jako donucení a tak. Říkám, určitý části dětí to třeba nemusí vyhovovat, ale já bych byla spíš proto, aby jsem se tam jako zlepšoval natolik, aby tomu... Počkejte, v čem je to donucení zabarvený? Já používám pojem donucení proto, že když se tomu nepodřídí, tak proti němu bude iniciováno násilí a budou unešený násilím z těch rodin. Tohle mi přijde proto použít pojem donucení, jakože to není zabarvený. To je prostě popis té situace. Jenom vy to hájíte, tak se vám to nelíbí. Ještě jednou. Je to politologický pojem, dá se to použít v určitém slova smyslu, jenom prostě chci říct, že bych byla spíš proto, aby se velmi, velmi vylepšoval ten systém natolik, aby prostě ty děti byly hodně svobodní a přitom prostě měly spoustu příležitostí se rozvíjet nové věci. To nechápu, jenom nechápu, v čem se vám, jakoby, co se vám na tom slovu donucení, který používám, zdá nepřesný nebo nekorektní nebo jakýkoliv? Ano, pro určitý děti to může být vnímané jako donucení, ale pro
některý to, nebo můžou to, může to, dobře, může to být pro některé děti vynucení, ale tak. Pro spoustu dětí ty to tak vůbec nevnímají a nepřijde jim to jako vynucení. Ale pak se asi nerozvíjí moc svobodně, ne? Když... Že pak se asi nerozvíjí moc svobodně, když je to jako chápáno jako donucení. Nebo jsem to špatně pochopila? Já říkám, že asi to někdo, a určitě jste tady měli spoustu historiek, jak je to pro vás ten systém byl třeba traumatizující, tak chápu, že prostě některý lidi na to můžou takhle pohlížet. A doufám, že k tomu bude docházet co nejméně, a že ten systém bude lepší, nebo prostě bude kvalitnější a širší a svobodnější. Ale že tam pořád, když se třeba by byly nějaký aspoň základní prostě limity a nebylo to 100% zelená louka. A ten základní limit, o kterém mluvíte, je teda ta povinná školní docházka, jo? Že to byste zachovala a potom na tím nějak ten systém, jako byste zlepšovala. Já asi nejsem úplně z toho říct, jako, jestli povinná školní docházka, nebo prostě jakým způsobem to zase do toho bych nechtěla zvědavat. Tak já si myslím, jako, že to, že bysme, když se nad tím zamyslíme, tak jako vymyslíme stokrát lepší způsoby, prostě jak třeba pomoct nějakým znevýhodněným dětem, než právě ta jako povinná školní docházka. Jo. Takže právě jako jestli máte o ní nějaké pochybnosti, nebo bychom dalo říct tady ta přednáška, tady ta debata, nějaké pochybnosti o té povinné školní docházce jako ve vás vytvořila, tak to myslím docela splnilo účel asi. To zase jako nepřekrucuji, kde to jako vytvořila, ale jenom chci říct, že povinnost jako vzdělávat se v těch systémech si myslím, že je správná. Povinná školní docházka pro všechny si myslím, že je podle mě správná, ale je důležitý debatovat o tom, jaká školní docházka, jak vypadá, jak je kvalitní, kdo ji zajišťuje. A můžu se jenom zeptat, proč byste to potřeba pro všechny? Proč, jako nestačilo by vám třeba v rámci nějaké vaší komunity, kde byste si to nějak nastavili? Jako potřebujete to plošně z nějakého důvodu? Pro všechny? Rozumíme plošně, jak to je v tímhle zemi, jako, že co je komunita a co je jakoby velká majorita, která vyžaduje ten systém. Ale to je jedno, prostě v každém případě i to, že je do možnost toho domácího vzdělávání, já to vidím jako obrovskou svobodu. Chápu, že není 100%. Já to rozumím, že byste si přáli 100%, to už je prostě věc názoru. No já dost dobře nerozumím tomu, proč jako není možný si vybrat. Proč jako fakt je potřeba mít to pro všechny stejně. Proč když já třeba fakt toužím po 100% svobodě, proč ji nemůžu mít? Proč je tady někdo, kdo sedí ve čtvrté řadě a, nebo ve třídě mu kliká tato, já blbě vidím. Tak jakože to se mnou myslí dobře a potřeboval by mě třeba někam dotlačit, protože něco. Tak já osobně asi nevím, to jako jedno, ale spíš jde o to. Ale pro ostatní to potřebujete. Teď vy to přece tady celou dobu hajíte, ne? Jakože teď vy přece řeknete, že vám to je jedno a teď vy jste přece tady ta, která furt chce, aby jsme byli nuceni něco dělat podle toho, aby to bylo tak, jak vám to vyhovuje. My bychom vás klidně nechali. To je strašně jako zabarvený, co říkáte, ale já vám. Počkejte, a čím je to zabarvený? Můžete mi. Je to jediný způsob toho, jak právě. Můžete mi říct, čím je to zabarvený, prosím. V čem tohle to nesedí? Já si nepamatuju všechny slova, které jste přesně jako sebou řekl, jsme stejně dostali. Řekl jsem, že vy říkáte, že je vám to jedno, ale přitom vy jste tady ta, která zastává to, aby my jsme se museli vzdělávat tak, jak vy to pokládáte za vhodný. Zatímco ne, my. Ale celá společnost, ne, my jako součástí. Jinými slovy, vy, jak to pokládáte za vhodný, protože mluvíte za sebe, nemluvíte za společnost. A my to, co chceme, je, aby se každý vzdělával tak, jak chce, potřebuje, může, včetně vás. A pokud vám, vašim dětem a podobně, to bude vyhovovat nějak, tak si to klidně dělejte tak. A my jenom chceme to, aby jsme si to mohli taky dělat, jak chceme, že jo? Mně se právě strašně líbí to, že ten systém je a měl by být nadále, třeba v rámci toho domácího vzdělávání natolik volný, aby vás omezoval co minimálně. A kdyby nás vůbec neomezoval, protože v tomhle systému je spousta těch dětí, které kdyby tam ta základní podmínka nebyla, tak by prostě v životě se nedostala na nějakou aspoň základní úroveň přežití té společnosti a socializace. A tohle to říkáte na základě čeho? To nedává vůbec smysl. Je to můj názor, stejně jako tohle je váš názor. Jenže ten názor, který prezentujete, se dá celkem jako vyvrátit tím, že se podíváte na děti, které tuhle tu podmínku, kterou vy tvrdíte, ani neměli a stejně v té společnosti přežili, že jo? Ale to jsou nějaký děti, ale to není 100% dětí. A já jsem neřekl, že to platí jako pro 100% dětí, že jo? Ale prostě to, jakoby, vy mi asi nerozumíte, že existuje prostě značná část dětí, který prostě ten systém, ten váš systém by prostě nepostihnul a nebylo by možné, aby se. A v tomhle systému existuje značná část lidí, který tenhle ten systém rozbíjí. Já si myslím, že normativně o to aspoň snaží. Ale a tak já vám řeknu, náš systém se také o to normativně snaží. To je fakt argument. Jakože to vám můžu říct úplně na všechno. Na všechny ty výtky můžu říct, náš systém se o to bude normativně snažit. A vy řeknete, ale já bych. Já mám teda říct, že ten systém.
systém je lepší, nebo já jsem nechtěla to říct tak natvrdo, že bychom se tady hádali subjektivně o našich názorech, to je nesmysl přece. Prostě co? Je to určitý nástroj, jak postihnout a jak dát šanci všem dětem, i těm vlastně. Ale včera, ono to není všem dětem, když všem dětem nedáváte šanci, tím, že všechny děti zavřete do škol, nedáte šanci všem dětem, celou spoustu dětí ta škola prostě zničí. Jaká šance všem dětem? To je, že všechny děti se musí povinně vzdělávat tak, jak vám přijde vhodný. Ale byste nedělali šanci všem dětem. Jestli ten váš systém by měl být, jestli jako v české legislativě, nebo jestli by měl být umožněný, to absolutně svobodné vzdělávání pro ty, co chtějí. To je jedna otázka. Na to nedovedu úplně odpovědět. Byť jsem zastánce povinné školní docházky, ale říkám, nejsem prostě nějaký, jakože, jak to říct, prostě vůbec. Jako jsem jejich zastánce právě kvůli těm znevýhodněným, které by ten systém jako nepodchytil jinak, ale rozumím vaší touze po té absolutní 100% svobodě. Já říkám, nezastávám to, ale rozumím tomu. Ale nebo jestli se bavíme o tom systému, kde by vlastně školy ty formální vzdělávání neexistovalo. To je jako už úplně jiný level. Ale my nemluvíme o tom, že by formální vzdělávání neexistovalo. My vůbec neříkáme nic takového. My jsme nikdy neřekli, my jsme tady naopak mnohokrát zdůraznili, že nejsme proti školám a nejsme proti formálnímu vzdělávání. My jsme proti povinnému formálnímu vzdělávání. Jako říkám, já jsem spíš zastánce povinné školní docházky, ale rozumím tomu, že chcete tu svobodu pro lidi, kteří to takhle chtějí. Jenom se prostě obávám, že v té situaci, kdyby to nebyla ta povinná školní docházka, že spousta dětí je prostě do těch škol nedocházelo a pak se rozvíjelo tady podle mého názoru jako mín. A když se podíváte do té Anglie, do té Francie, do té Austrálie, tak tam přesně ta povinná školní docházka není. A přijde vám, že se tam ty děti rozvíjí jako mín? Já jsem nebyla jako tam ve všech těch předměstských dětech, já nevím, jestli jste byl vy, možná jo. A byla jste v Chánově tady? Byla. No a v čem se liší jako Chánov, kde je povinná školní docházka, od prostě předměstí Londýna, jako? Ty děti, já nevím, jestli jste byl přímo jakoby tam nebo mezi těma dětma, ale aspoň no, mají šanci dostat se do nějakého prostě podnětního prostředí. A oni jsou i doma mají podnětní prostředí, často si myslím. Utekla jste úplně z toho, co jste říkala. Vy jste řekla, že když by nebyla povinná školní docházka, tak by... Ano, obávám se, a teď já vůbec nechci mluvit o tom o nějakých skupinách lidí, já chci mluvit obecně, že jakoby jste pojmenoval nějakou lokalitu, nechci do toho zabředávat. Ale vy říkáte, že nechcete mluvit o skupinách lidí, ale vy jste je sem přinesla, já jsem vám dal příklad celou Anglii a Francii, a vy jste řekla, ale tam na předměstí, a teď mi říkáte, že se nechcete bavit o skupinách lidí. Teď já jsem přišel s Chánovem, protože vy jste na mě vytáhla předměstí někde v Londýně. Nebo já nevím. Dobře, neřekla jste jaký, ale přišla jste s konkrétní lokalitou. A teď si říkáte, že nechcete mluvit o konkrétních Dobře, nebudeme dopolovat to. Říkám, prostě ty děti mají v určitých lokalitách, když prostě je tam ta škola, do které můžu jakoby docházet, respektive musí docházet, tak tam často jsou jakoby se dostanou do toho prostředí, který je třeba jako víc nabudí, motivuje prostě. Jo, neříkám, že to je 100%, ale jako věřím tomu, že to nějakou svoji úlohu má a že naším úkolem je zlepšovat tu kvalitu těch škol. A ne jakoby dohadovat se o tom, já nevím, prostě, podle mě je naším úkolem nechat každému jeho pohled na věc. Ta argumentace, jakoby, na čem je vlastně založená? Je to založený jenom na nějakým vašem dojmu, co z toho máte? Nebo je to založený jako na tom, že můžete něco srovnávat s něčím? Jo, jako... Já se zeptám na tu samou otázku vás. No, teď my to srovnáváme neustále, že jo? Teď já tady jsem, teď to, co jsme přišli my, je, že jsem říkal, máte různý země s různým přístupem ve vzdělávání, máte prostě Anglii, Francii bez povinné školní docházky, Českou republiku máte s povinnou školní docházky a rozhodně se tam neděje to, před čím tady strašíte v nějaký větší míře, než se to děje v České republice. Říkáte, že to něco funguje, já vám jenom říkám svůj nějakou, a to je můj názor, myslím si, že by došlo k tomu, že některé skupiny dětí v některých lokalitách by do té školy nepřišly a ani by se tolik nevzdělávali v rámci toho neformálního. Argumentujete nějakou menšinou a když kdykoliv tady někdo řekne nějaký konkrétní příběh, tak řekne, to je osobní příběh a podobně. A teď ten argument váš je, že nějaký děti z nějakých lokalit by dopadly nějak prostě. Oproti tomu je úplně stejný argument, no teď momentálně hodně dětí dopadá nějak prostě. Protože je ten systém se nalazí. Já jsem si myslím, že bylo naprosto nekorektní specifikovat nějaký lokalita nebo nějakou skupinu. Ale teď nejde o tu specifikaci, teď nejde o specifikaci těch lokalit, protože je to úplně blbý argument, i kdybyste je specifikovala. Protože to...
Protože to, že řekne... Tohle to se naučáte ve školce? Tam to byla odpověď. To se naučáte od vás. Jako, já jsem vám říkal, to je váš názor. To jste říkal, to je váš názor. Já jsem vám takhle něco, co jste říkal, že to je váš názor. To jsem musím, že bych takhle udělal. To se to mi úplně nesedí teda. Ale jde o to, že vy argumentujete tím, že v tom systému, o kterém my mluvíme, by se někomu něco mohlo stát. Jenže na to je protiargument v tomhle systému, který obhajujete, se to už děje. A vy řeknete, no jo, ale normativně by se nemělo. A na to my můžeme říct, no jo, ale normativně by se taky nemělo. A vy říkáte, no něco někde funguje v zahraničí, funguje to tak, ty děti tam prostě nemají tu povinnou to, a ono to nějak funguje, funguje to dobře. A tak když se podíváte třeba na ty sadbelecké školy, tak dobře, ale nějaký strašně ale marginální příklad, jako kolik tam děti. Tak když vám jenom příklad, je to špatně, když vám jako příklad celou Anglii a Francii, tak to je moc obecný. Když vám jenom jako příklad sadbelecké školy, tak to je zase moc konkrétní. Ale vy tady vadíme celou dobu jedním typem školy, jako mediální školy. Nemá, jedno. Tak je to nějaký jeden z mnoha asi příkladů, ale je to pořád ten samý, ale to je jedno. Ale když přijdete, co byste teda, tak mi řekněte, co byste uznala za argument, protože když vám tam jako argument celý dvě země, velký vyspělý země, který nemají povinnou školní docházku, tak řeknete, že to je moc obecný argument. Protože jsou to celý země a nedávám vám k tomu, já nevím, nějaký konkrétní příklad. Tak jdu a dám vám příklad sadberských škol, kterých jsou desítky po celém světě a z těch jsou výstupy a jsou z nich výstupy lepší než z těch klasických škol a to v mnoha ohledech. A to dokonce jak v ohledech toho, že se srovnává příjem toho člověka a tak dále a měří se nějaká třeba životní spokojenost podle třeba míry sebevražd, podle míry rozvodovosti a tak dále a všech těch ukazatelů. Tak z těch vychází tyhle ty školy líp. Jo, takže prostě na jednu stranu vám dávám tenhle argument těma školama a to řeknete, no to je strašně úzký. Na druhou stranu vám řeknu, existují celý vyspělý země, kde není povinná školní docházka. Na to řeknete, je to moc obecný, tak jako co byste chtěla? Mě zajímalo, jako podle vás teda v těch zemích, kde není povinná školní docházka, jestli teda většina těch dětí chodí do té formáty, jako do těch klasických škol, i přesto, že nejsou tedy podle vás povinní. Ano, rozhodně, ano. Ano, v zemi, kde není povinná školní docházka, chodí většina dětí do formálních škol a formálně se vzdělává, samozřejmě. A teď jste sám jako řekl, že ty děti se sami které řeknou, nebo co chtějí, že evidentně jejich poptávka je spíš jako v klasických školách, ale existují určitě i marginální školy, kde je poptávka po té absolutní svobodě. Protože jsme se asi jako ty školy, jsou to tak prostě. Já se jenom ptám a dostávám se k té otázce, která už tady jednou zazněla, jestli je větší škoda jakoby vzdělávat nějaké děti prostě v tom systému, které nechtějí být vzdělávány, nebo jestli je větší škoda, aby se ty děti, které chtějí být vzdělávány, do toho systému vůbec nedostaly. Ta otázka ale vůbec není o větší škodu. Ta otázka není o větší škodu. Ta otázka je, že já přece, abych si pomohl, tak nemůžu na jinýho člověka vytvořit násilí a nemůžu jinému člověku ublížit proto, abych pomohl někomu nebo sobě. To není o tom, kolik víc škody nebo víc užitku. Jako to je jako kdyby to už se potom dostaneme do toho, že se začneme bavit o tom, jestli má víc požitku ten, kdo někomu ubližuje, nebo jestli to víc škodí tomu, komu je ubližováno. To je ale přesně to, na co se ptáte. Když jste zacházeli povinný školní docházky, tak jste proto, aby se ubližovalo všem těm dětem, který posíláte násilím do školy. Určitě. Ano, je to tak. Ne, neposíláte násilím děti do školy? Nemyslím vy osobně, myslím tenhle systém. Tak já myslím, že neopáčku děti úplně násilím. Já jsem neřekl všechny, já jsem se ptal, jestli posíláte v tomto systému děti násilím do školy. Neřekl jsem všechny. Já vlastně nemluvila s dětmi, nevím, ale určitě některým lidem nemusí ten systém dovolovat, já to chápu. Počkejte, já jsem zase na to, o komu co bylo, já jsem se ptal na to, jestli se tady děje to, že se děti posílají násilím do školy. Nevím. Nevíte to? Nevím. A co tady teda děláte? Jako? Takže ta odpověď nevím, cože? To no samozřejmě, že to vím. No jistě, teď jsem ve svobodě učení. Teď svoboda učení je organizace, která se přesně tím nezabývá, která se přesně zabývá případama, kdy sociálka odebírá děti rodičům, protože je nechtějí dát do školy. A já už jsem přijímal toho přednášku, jsem povinná a kvalifikovaná jsem tím, jenom pokud vím, komu je a není ubližováno v tom systému. Ne, nejste povinná, ale nejste povinná, ne, nejste povinná z toho. To, co tady děláte, jsem nemyslel tím, že tady jako jste, jakože proč tady jste. Spíš jsem tím myslel, váš způsob argumentace, který je neuvěřitelně prostě jako útočný, což tady jako můj taky, jenže váš tam, když se potom k něčemu dostanete, tak řeknete, já nevím, jestli se to děje, což je mimochodem totálně alibistická odpověď, protože vy minimálně, když jste zastánce povinný školní docházky,
tak jak by se ta povinnost měla jako vymáhat? Hmm. Jinak než násilím. Tím, že řekne, ty musíš chodit do školy. Ne. Jestliže jste zastánce povinný školní docházky, tak jste zastánce násilí páchaný na těch, kteří nechtějí. Tak vidíte, když jste útočný vy i já, tak jsem aspoň rovnocený a já bych to asi tímhle ukončil. Ale já bych se, takže jste zastáncem nebo nejste zastáncem násilí na těch, kdo nechtějí povinnou školní docházku? Kdo nechtějí do té školy? Já si myslím, že ta otázka je položena tak manipulativně, že já to nemůžu odpovědět. Já nejsem zastáncem násilí. A když jste zastánce povinný školní docházky a povinná školní docházka znamená použít násilí na toho, kdo nechce poslat děti do školy? Pokud ztotožňujete něco s něčím a já nesouhlasím s tím, s čím to ztotožňujete, tak nemůžu odpovědět na to. Dobře, jak chcete realizovat bez násilí povinnou školní docházku? Jak chcete povinnou školní docházku realizovat bez násilí? Je to prostá otázka. Fakt nejsem ztotožněna s tím, jakoby, jaký slova používat. Já se vás ptám, jak chcete realizovat povinnou školní docházku bez násilí? Jak? Takhle. Já nevím, co si představujete pod pojmem násilí. Například to, že se odebere násilně dítě rodičům, když ani to dítě, ani ty rodiče nechtějí. To je násilí. Když tam přijdou jako chlapy, kteří to dítě vezmou a odtáhnou ho jinam, tak to je násilí. Násilí, myslím, fyzický násilí. Takže jak chcete realizovat povinnou školní docházku bez fyzického násilí nebo jeho hrozbou fyzickým násilím? Ta otázka stojí takovým způsobem, že prostě, kdybych na ně odpověděla, tak prostě to nemůžu prostě. Ta otázka je jak? Já se vás ani neptám na ano, ne, já se vás ptám. Odpovědět na takovou otázku, protože vy informujete takovým způsobem, že prostě mě to nesedí a nemůžu jim odpovědět. Počkejte, co vám nesedí na formulaci, když se vás prostě, vy jste se mě tady zeptala na desítky otázek, jak chci něco udělat, jak chci něco zajistit a tak dále. Já se vás prostě ptám, jste zastánce povinný školní docházky a zároveň říkáte, že nejste zastáncem násilí. A já se vás ptám na fakt jednoduchou otázku, která není sformulovaná nějak jako podle nebo tak. Je to logická otázka, protože vidím logický rozpor v tom, když někdo říká, jsem zastáncem povinný školní docházky a nejsem zastáncem násilí, tak v tom případě se logicky ptám, jak chcete prosazovat povinnou školní docházku bez použití násilí? To je přece úplně prostý dotaz. Povinná školní docházka je natolik zajímavá, dobrá a kvalitní, aby nebylo potřeba násilí na to, aby... No pak není povinná. Jak chcete to povinnost? Jakože to, že uděláte zajímavé školy, aby nebylo povinný do nich chodit, to už pak není povinná školní docházka. Já se ptám na to slovo povinný, ne na to školní docházka. Když udělám kvalitní školy, tak to není, když udělám tak kvalitní školy, aby bylo zajímavé do nich chodit, tak už to není povinná školní docházka. No pokud je to povinný, tak jak tu povinnost vy můžete jinak než násilím? Vy chcete povinnou školní docházku. A jako, když je nějaká povinnost natolik jako atraktivní, tak jako, že ji chci plnit, tak je to stejně jedno, ne? Jako, vy jste řekl... No pro vás ano, ale to je že když to pro vás bude dost atraktivní, tak tam bude dobrovolně. Ale jde o to, že co s těma lidma, kteří tam nebudou dobrovolně? Co s těma lidma, kteří tam nebudou chtít jít? Jak je tam donutíte jít jinak než násilím? A co to třeba otočit a udělat teda ty školy tak zajímavé, aby tam ti lidi chodili naprosto dobrovolně? To by pak obstálo. Ale zrušit tu povinnost a jestli ty školy jsou tak dobré, tak určitě budou mít zástupy. Ale když... Ale stačilo by to tak nebylo. Ale teď to tak dobrý není, proto tady stojí pořád ta otázka, jak vy můžete povinnou školní docházku bez násilí. A mluvím o násilí na těch lidech, kteří, i když uděláte super atraktivní školy, tam stejně nebudou chtít jít. Klidně to může být jednotky lidí, klidně to můžete udělat strašně dobrý, takže tam 99,99 bude chtít jít a stejně vám tam zbyde 0,1%, kteří tam chtít jít nebudou. Jak chcete aplikovat povinnou školní docházku bez toho, abyste násilím udělat těch 0,1%? Vidíte, vykladáte tu otázku, já bych řekla, já chci takový systém, který nabídne vzdělávací šance 100% dětem. Ale já se vás ptám, ale vy chcete povinnou školní docházku. Vy jste řekl, že jste zastáncem povinné školní docházky. Já se teď neptám na úryvní odpovědi typu, jak si přejete, aby vypadal jako školský systém. Ale to je důležitý, ale vy jste zastáncem povinné školní docházky. A proto se ptám, jaký realizovat bez násilí. Za tohle systému já jsem zastáncem povinné školní docházky, protože se obávám... Ano. A jaký chcete realizovat bez násilí? Vy jste řekla, že pro vás... Používáte to slovo násilí a já prostě nejsem si zdotožněná. No když nejste, tak mi řekněte, jaký realizujete bez toho. Tak mi řekněte, jak to realizujete bez toho. Já se vás ptám, jak to realizujete bez násilí. Nejde o můj kontext použití toho slova, klidně ho použijte ve vašem kontextu a vysvětlete mi, jak realizujete povinnou školní docházku bez násilí.
Já prostě, jako mě to opravdu, dokud to formulujete takhle, tak já prostě na to nemůžu odpovědět. Takže to prostě... Shodneme se třeba na tom, že to, že v tom systému, kde je povinná školní docházka, existuje nějaký trest pro ty lidi, kteří jako tu docházku neplnějí. Já bych si přála nastavit motivační prvky. No, ano, ale co bych si přála, ale zároveň mluvíte o tom, že se zastánce povinný školní docházky. Můžu se zeptat, co si představujete pod slovem povinný? Protože mi připadá, že vy jakoby říkáte, že když to bude zajímavý, tak je to pořád povinná školní docházka, ale povinný je přece musím, nemusím, a není to o tom obsahu. Jakože je za to neplnění nějaký trest, ohledně toho, že mi tam teoreticky učí něco špatně, ale jako ohledně toho, že by mě mohli učit něco špatně a já si nemůžu vybrat, jestli to chci vstřebávat nebo ne, musím, nemusím, tohle je přece povinný. Slovo povinný neznamená, jestli to je špatný obsah nebo dobrý obsah. Slovo povinný znamená, že to musíte dělat, jinak se stane něco, že? Já tomu rozumím, jenom prostě, jako, jestli vy máte takový problém s tím, že vlastně nemusíte do půl měsíce nikoho nikde vidět a pak se jakoby necháte z nějakých teda povinných základů přeskoušet. A přitom jsou, neříkám, jestli jsou špatně dál. To mám sakra problém, no, teda. Já to chápu, ten systém může být, jakoby, to v čem se zkouší, ty děti může být vlastně. Dobře, to jde jak, na tu otázku teda neodpovíte. Takhle položenou neodpovíte. Jak položenou byste odpověděla? Jak jak můžete dostávat povinnou školní docházku, když povinná školní docházka bere svobodu nám a našim školám? Ale pořád myslím na to, že prostě... Dobře, já jsem vás pověděl, takže nezodpovíte mi tu otázku, říkáte, že tak jak je položená, ne, tak se ptám, jak položenou byste jí zodpověděla? Nějak, protože vy nepoužete odpověď a jako odpovíte vy, je to nevědět. Jinými slovy, tu otázku prostě nezodpovíte. A když řeknete, že ji nezodpovíte takto položenou, tak tím vlastně stejně říkáte, že ji nezodpovíte vůbec, protože nedáte žádnou ani jednu alternativu, jak byste ji zodpověděla. Můžu říct, že je možný uvažovat o tom, nebo prostě... Diskuzi v momentě, kdy jeden přestává odpovídat na otázky, druhý považuji za úplně bezpředmětnou. Takže prostě doteď jsme diskutovali a vzájemně jsme se odpovídali na otázky a v momentě, kdy jako mi někdo odmítne odpovědět na otázku, tak to je to. Takže má někdo jiný nějaký dotaz ještě? Ano. Já bych chtěla zkusit položit nějakou jinou, méně útočnou nebo méně invazivní otázku. Ano. Co se stane teda lidem, kteří... Ne, když tak to jako mě, nebo to je stačí? Ne, tak to si, když tak to, já teda ještě tady zapomenu tu poslední, já se fakt omlouvám, ale jsme tu přednášku uzavřeli, přestali nahrávat a potom klidně jakože, jako mě nevadí, jakože to jenom jde o ten záznam, takže my si tady položíme tady otázku a pak to ukončíme. Tak, to je úplně od věci a já to teoreticky můžu nechat zítra na live stream, jestli to tady teďka nebude. Okej, tak to máme live stream. Jo? Takže, to byla zajímavá přednáška se zajímavou diskuzí. Uvidíme, co na to řeknou diváci na tohle, protože to se tady ještě asi nestalo. Takže pěkný. Já myslím, že to bude pokrát. Každopádně, vám všem děkuju, že jste přišli. Zítra přijďte na live stream. A mějte se krásně. Je ještě něco, co potřebujeme dodat? Gabrielo? Já ne. Díky, že jsem tady mohla být. Děkuji. Tak jo, díky.